Pastvina zmizelých Václav Erben To časné srpnové nedělní ráno bylo zřejmě počátkem nádherného dne. Silnice vedla směrem na jih, podél jezera, na němž se povalovaly chuchvalce bílé páry. Rozrážel je s kraválem motorový člun vlekoucí dívku na vodních lyžích. Patrně pořádně otužilou dívku. Vysoké stráně v zeleni, již prosvítaly skály, nahoře slunce, které ještě neproniklo k silnici a jezeru. Výhledy v zátočinách na další a další kopce a stráně. Trať a tunely na druhém břehu to všechno připomínalo v oparu nedělního rána jakési alpské předhůří. Po bělavé betonové silnici jel vůz, který už leda co spamatoval, ale nebylo to na něm vidět. Černá Mercedeska Cabriolet, vyrobená patrně někdy na počátku 40. let, se leskla černým lakem a blízkala chromem. Na koženém sedadle za volantem si tiše hvízdal chlapík, který měl nepochybně příliš mnoho volného a zbytečného času. Sunul se po téhle znamenité silnici nadměrně pomalu a dívce na jezeře věnoval takovou pozornost, že by vozu stačil jezevčík v mírném poklusu. Mladík byl oblečen světle a oslnivě. Nad béžovými kalhotami se teplalo semišové sako, z něhož zářila bílá košile se vzornou kravatou a tahle určitá staromódnost v čase roláků a triček spolu s tou károu, ve které se vezl, musela na mnohé silně působit. Dívka zmizela někde ve vlnách. Za zátočinami narůstaly další a další zelené a skalnaté stráně dělené stržemi potoků. Za městečkem, dosud pokojně spícím, se jezero rozestoupilo a po rameni lemovaném silnicí funěl a plácal do vody kolesový parník, ve věku vznášedel a okřídlených lodí podivuhodné monstrum důstojné a starobilé. Na chrániči koles se skvěl nápis Vyšehrad. Tím se rozplynula vidina alpského předhůří. Znalec, Tremp a pikovický traper by poznal v tomto dědečkovi starého známého a slavného primátora Dytricha. Mladík pískající si v Mercedesce byl kapitán Michal Exner a jel českou skutečností. Ve Štěpkovicích odbočil na druhou stranu řeky a Mercedeska se šplhala do stráně a mezi lesy. Kraj byl znamenitý, mírný a dramatický a z tohoto neutrálního hlediska jej Michal Exner patrně také bral. Kraj byl naplněn pohodou a její díl předával čas od času vnímavějším poutníkům. Slunce už naplno zářilo a řeka s oparem MLH byla hluboko dole. Les, silnice, zatáčky i patníky vypadaly přívětivě. Nebylo důvodu pochybovat, že takové nejsou, zůstaly stejné jako před lety, a pokud se kolem nich odvíjely historie a historky, které s přívětivostí neměly nic společného, nebylo to jejich vinou. Kůže beránka zůstane nevinná, i když jí byl někdo zadušen, i pes, který rozsápe lidské hrdlo, byl k tomu někdy nějak veden. A co potom říci o lesu, louce, keřích. Jisté bylo, že Michal Exner o tomhle nepřemýšlel. Možná někdy, ale teď zrovna ne. Nebo titro bylo nedělní a mírné. A smysly byly nachystány přijímat laskavost a mírnou lásku. Důvěřovat pokoře a případně se oni i pokusit. Nevěděl nic o místě, kam přijížděl. Na okraji silnice stál drobný starý muž v plandavém sáčku a ve vyrudlých plátěných kalhotách. Nemával. Nepokoušel se stopovat. Ale v jeho postoji byla odevzdanost žebravého mnicha. Michal Exner zastavil. Chcete nahoru? Kdybyste byl tak laskav, řekl muž, mírně se usmál, jako farář na miminko při krstu. Jedu jen do hrádku, řekl Exner. Já také. Bude hezky, ne? Určitě, odpověděl muž s jistotou pána Boha. Ale jinak se mu nepodobal. Neboť byl drobný a šlachovitý a neměl vousy a nakrátko ostříhané vlasy mu teprve začínaly šedivět. Na výlet? Tak trochu, prohlásil Exner rozmarně. Neznaje příběhy a věci kolem nich, nemohl mít jinou náladu. Vyjeli z lesa. Širší okolí obce bylo zarámováno lesy. U nich a v jejich blízkosti na bývalých pastvinách tisklo přírodu množství rekreačních chat. Hrádek totiž proslul vynikajícím klimatem. Silnice vedla obcí vzhůru, stoupala a otáčela se dlouhou zatáčkou. Hledám chatu profesora Hodičky, řekl Exner. Nemohl byste mi poradit? Ano. Totiž. Tady je hrozně moc chat. Kdybyste byl tak laskav. Jsem na místě, auto zastavilo. Tomu místu se plý říká jílovec. Muž ukázal dopředu, kde se za a poli zvedal rozložitý kopec porostlý lesem, to je tamhle. Málo kdy tam přijdu. Mám chatu na haberně, ukázal doleva do kopce. Profesor Hodička, já vím, kdo to je. Před mnoha lety jsem mu dřevem obkládal přízemí v chatě. Teď pojedete kolem březového háje, potom pořád rovně po silnici až k lesu, kde je vpravo cesta. Špatná, ale vozem projedete. A tam už je to blízko. To už se zeptáte. Děkuji vám a co jsem dlužen. Za svezení. Ano. Mával jste? Ne. Nedělám to. Zastavil jsem sám. Nemusel jsem, takže to máte zadarmo. Naschledanou. Muž vystoupil, Michal Exner se dotkl prstem okraje semišového klobouku a nestaraje se dál o starého muže, vyrazil. A pokračoval ve falešném pohvizdování. Slunce odpařovalo rosu a kraj voněl. Nebylo by na světě k vydržení, kdyby příroda označovala zápachem místa poznamenaná ponurými činy člověka. Dva roky a tři měsíce před srpnovým ránem. Byl pátek večer a hostinský v Petrovicích, které jsou za řekou na druhé stráně naproti hrádku, se pokusil o jistou organizaci celé záležitosti. Správně předpokládal, že jeho podnik opět navštíví Josef Klanec, protože na hrádku je restaurace na stavidle zavřená. Požádal proto dva silné chlapce, aby na jeho znamení klance vynesli a schodili dolů ze stráně k řece. Bývalý kovář byl totiž známý násilník a vytloukač hospod. Zvlášť když měl pod čepici. A nebo i když neměl. Propíjel plánovitě svůj slušný důchod horníka z uranových dolů. Hostinský mu ovšem nemusel předkládat nápoje. Jenže v tom případě bylo riziko kraválu hned z večera jinak klanec na nějakou tu korunu nehleděl. Po desáté zapadly do hospody dva trampové, pro nějaký salám chleba a lahvové pivo. Běžná věc, party tábořily pod širákem všude podél řeky už od časného jara. Klancovi se nelíbily ani trampové, ani jejich oblečení, a nenáviděl způsob jejich života. Dal to zřetelně najevo zařváním, vygrázlové zlodějský. Hoši nebyly pápěrky a napřímili se. Hostinský dal znamení a klanec už neměl možnost pokračovat. Možná, že ti dva najatí vazouni by ho nezvládli, ale hoši v kostkovaných košilích a vojenských botách přiložili ruce k dílu a klanec se sesypal pěkně dolů strmou strání. Bylo jen slyšet, jak praskají větvičky a šustí listí. Nebylo obav, že by se dokázal vyšplhat zpátky. Vykonavatelé pořádku se zaposlouchali a když se zdola dola ozvali zlobné nadávky, spokojeně se vrátili do hospody. Trampové vzali své zboží a zmizeli v hvězdnaté květnové noci a ti zbylí dva se vrátili k pivu a kartám. Hrádkem se nesl do noci zborový zpěv. Zněl jako chorál na oslavu. Gustava Truhlaříka, který si v malé stodole vedle své vily zřídil letní restauraci a zahajoval toho pátečního dne sezónu. 15. května otvíral, 15. září končil, někdy až 30., když bylo dobré počasí a chataři se nemohli utrhnout od svých domků a zahrádek. Měl koncesi a byl to navíc jeho kšeft, takže se o něm říkalo, že čepuje nejlepší pivo v okolí. U pípy stál syn a on s manželkou obsluhoval hosty sedící u výčepu ve stodůlce nebo větším dílem venku pod širým nebem. Bude hlína, vykládal někdo, za hodinu tady máme klance a uvidíte, jak zvedne zábavu. Muselo to vyjít jak hodiny. V pátek je klanec v hospodě v Petrovicích, tam zavírají v deset, nejpozději v jedenáct, a proto nejpozději před dvanáctou musí vést klancovi kroky sem k Truhlaříkovi. Konec konců má to z Petrovic do své chajdy, kde bydlí celý rok, málem při cestě. K zábavě nedošlo, protože Josef Klanec se nedostavil. Ani ho nikdo zvlášť nepostrádal. Hlavním pohostinským podnikem hrádku byla restaurace a hotel na stavidle. Nikdo už nikdy nevysvětlí, odkud vzala hospoda tenhle název, protože vesnicí na kopci neprotékala ani stružka, která by se dala zahradit, a pokud paměť lidská sahala, nebyla zde nikdy ani louže na čachtání hus a kachen. Ovšem stavidlo byl podnik turistický a znamenitý, na jehož dokonalém chodu si vedoucí Evžen Frýba silně zakládal. Restaurace stála uprostřed obce na velmi příhodném místě v zátočině cesty. Kousek za ní ve větší vilce byl okrsek veřejné bezpečnosti, naproti na vršíčku hřbitov s kostelem a škola. Bylo po dešti a modravé světlo výbojek se odráželo na mokrém listí. Veřejné osvětlení obce značilo blahobyt, který národnímu výboru přinášel výnos z prodeje pozemků a z obecních dávek chatařů. Před restaurací stál zelenavý kombík a z pootevřeného okna výčepu bylo slyšet hlasitý hovor. Ve velkém reprezentačním lokálu seděl pod jediným světlem jediný host. Neobyčejně dobře živený muž v tričku, kterého obepínalo víc než silně. Baculatýma rukama si podával do úst velké porce hovězího s rajskou omáčkou a knedlíkem. Jeho chuť k jídlu byla nesporně úměrná jeho postavě. U stolu seděla na bobku drobná servírka a krmila z dlaně nakrájeným párkem tigra. Když se člověk vzpamatoval z prvního úleku a byl schopen vnímat normálně, pochopil, že zde nejde o tygra, ale zloužíhanou dogu, jemně žeroucí z jemných rukou. Bylo to prima, řekl muž a otřel si ústa u brůzkem. Ještě si něco budete přát, zeptala se servírka a věnovala se dál krmení psí Almary. Máte-li nějaký moučník, něco menšího, kávu a potom pivo, servírka vstala, pes se rovněž nadzvedl a hleděl chtivě. Alexandre, řekl muž přísně, neobejduj, pacholku. Alexandr porozuměl. Zívl, vzlikl a rozcabil se na boku těžce vzdychl. Muž si došel ke stolku pro staré časopisy a začal jimi listovat. Pozdní večeře na stavidle byla jednou z nečetných zábav spisovatele Vojtěcha Pátka a jeho psa. Pátek vlastnil chatu nedaleko Truhlaříkovi hospody v místě, kterému se říkalo Haberna, a trávil zde většinu dní, kdy psal hlídán a hlídaje svého psa Alexandra v klidu přírody a za šumotu stromů své známé pohádky o vodníku Hampezníkovi, Hejkalovi Barnabášovi, Banditovi Františkovi a smutných nešikovných výlách, inspirován přírodou za okny, myšmi v trávě zahrady, Aleksandrovými rozmary, klováním žluv do dřeva chaty a veverkami, které se u něho nestoudně přiživovaly po celý rok a jimž nyní. Zrála bohatá úroda lískových a vlašských ořechů, veverkami, které prováděly sklizeň místo majitele Vojtěcha Pátka a tropily si legraci z Alexandra. Alexandr dostal ještě kousek párku a jeho pán malý moučník. Debata ve vedlejším výčepu byla hlasitější než obvykle. Restauratér pan Frýba přinesl pivo. Pátek ukázal očima na zeď, stalo se něco. Ale ne, řekl pan Frýba. Debatujou, co je se starým klancem. Klancem? Znám ho? Ale jistě. Určitě jste ho viděl. Takovej mohutnej dědek. Nosil knír. Byl kovář a pak horník. V dolech. Uran. Ten rváč. Ano. A co s ním je? Od soboty se neobjevil. Stejně se divím, řekl Vojtěch Pátek, aby nestála řeč, že u vás netropil výtržnosti. Naposled loni. Ale bojí se psů. Věděl, že bych přivedl Rafa. Udělal jsem to dvakrát a byl pokoj. RAF, byl frípův R.D. Leterier, známý rváč a ničitel místní drůbeže. S Alexandrem se srdečně nenáviděli. To je dobrý, pravil pátek, když dopil pivo. Dal bych si ještě jedno. Třeba je nemocnej. Klanec? Vyloučeno. Nožíř chodí kolem jeho chatrče hnedle každý večer. Ani jednou neviděl světlo. Změnil lokál a chodí k Truhlaříkovi. Ten by ho vyhodil na to tata a bez řečí. Nechodí. Vida zamyslel se nad prázdnou sklenicí Vojtěch pátek. Je dnes krásný večer. Pan Frýba přinesl druhé pivo a začal pomalu vyklízet hospodu. Výčep ztichl, kuchař odešel... Pátek dopil poslední HLT. Přiloučení poznamenal, hledá ho někdo. Klance, Frýba přestal uklízet nálevní pult. Alexandr se protahoval u dveří a vydával mocné zvuky netrpělivosti. H.M. Těžko. Ani se nedivím, že nikoho nemá. Každý mu šel na nervy, smutný úděl, řekl spisovatel. Pro lidi, odpověděl Evžen Frýba. Pes konečně mohl vyrazit do světa. Divoce se rozběhl k prvnímu stromu a hned na to dychtivě ke známému rohu. Vrtěl se nadšen svobodou, což při jeho osmdesáti kilech nepůsobilo povzbudivě. Pátek odklopil zadní dveře kombíku, zahvízdal, řekl, hop, a zvíře ku podivu porozumělo, poslechlo svého pána, vyskočilo do auta a nechalo se zavřít. Auto se zakymá celo a pak ještě víc, když se za volant vsoukal sám Vojtěch Pátek. Vůz vycouval na silnici a odkolíbal se vzhůru k haberně. V tichu večera bylo zřetelně slyšet, jak zastavil před zahradou, jak vůz čekal, než Pátek otevře bránu, jak věl dovnitř a jak zetemel KL. A potom už bylo opravdu jenom ticho. Zmizení Josefa Klance by proběhlo téměř nepozorovaně, nebýt důchodového zabezpečení a pošty. Poštovní doručovatelka, která neměla tušení o tom, že se sem tam někdo pozastavil nad tím, že Josef Klanec není, odpočítala si hned na poště jeho oproti jiným dost značnou hromádku 100 korun. Protože tento důchodce ji pravidelně čekal hned před poštou, aby, jak říkal, se nemusela trmácet až nahoru, do jeho chajdy. Toho dne před poštou nebyl. Listonošku pořád nic nenapadlo, snad jen, že asi něco oslavoval a zaspal. A vykonala všechny pochůzky, vypravila se za vesnici do míst, kterým se říkalo Jílovec, kde na okraji chatové kolonie byl klancův domek. Patrně byl postaven v dobách, kdy ještě jeho majitel nespustl. Chátrat teprve začínal. Také plot byl jakž takž v pořádku a zahrada, uklizená zimou a načepířená čerstvou zemí, také nevypadala odpudivě. Zvenčí nebylo možné se dovolat, listonožka tedy vstoupila na zahradu a zaklepala na dveře domu. Nikdo ji nepozval dál ani nepřišel otevřít. Nakonec bušila a volala. Nic. Pak vzala zakliku a zjistila, že je otevřeno. Vstoupila dovnitř, ale všude bylo prázdno, postel ustlaná, a jaksi bezdičně se podivila čistotě a pořádku což by v domě toho člověka nikdy nečekala. Zavolám esenbákům, řekl vedoucí. Třeba se zase s někým serval a zavřeli ho. Před velitelem okrsku nad poručíkem Nýdra seděli v řadě vedle sebe tři občané, kteří Josefa Klance viděli jako poslední. Hostinský z Petrovic a ti dva mládenci, co je Hostinský požádal, aby Klance bystře vynesli z lokálu a schodili ze stráně ti dva trampové, co si přišli pro pivo, salám a chleba, pochopitelně přes veškeré úsilí vyšetřovatele podporučíka Havelky zjištěni nebyli. Spad do řeky a utopil se, řekl Nýdr. Vy jste vlastně vrazi, pánové. Blbost, pravil jeden z mádenců, traktorista z JZD, tam dole je aspoň 30-metrová loučka. A nikdy by válel sudy, tak se k řece nedoválí. Jasně, řekl druhý, a pět metrů je tam pokotníky. Štěrk, že jo. Hostinský se nadzvedl. Pane nadporučíku, to fakt není možný. Já prosím přiznávám, že si mohl zlomit ruku nebo nohu, to je možný. Ale do vody spadnout nemoh, to ne. Nebo ho zmáčkli ti chuligouši, rozvinul novou teorii traktorista. Ale proč, namítnul ten druhý. Vy jste je sice nezjistili, že jo, ale já je párkrát viděl. Ani jednou vožralí. Jevili se mi jako dost slušný. Jak se vám jevili, to není rozhodující, utrhl se nýdr. No není, ale proč? Byť von zase tolik prachu u sebe nikdy neměl. Jak tohle víte? Já si to myslím, že jo. Tak nemyslete. Výpovědi jste podepsali, přisvědčili. Tak můžete jít. Po jejich odchodu se Nýdr podíval na podporučíka. Tak co? No, mohli ho snad loupežně přepadnout, mínil opatrně. Havelka, jenže já si spíš myslím, že spad do řeky. Tam, co je vody pokotníky. Možná vedle, dál. Můžete pozvat potápěče a... Nic, rozhodl Nýdr. Byl to živel. Jestli je v řece, tak musí časem vyplavat. Někde. Ale můžete to napsat do souhrnu pro celostátní pátrání po pohřešovaných. Pánové, prohlásil v pauze zkoušky herec Slávek Meduna, umělec s dispozicí komika a mima, tvrdím, že měl čapek pravdu s tou stopou ve sněhu. To jako myslíš, ozval se kolega Blír svým známým sonorním hlasem, tu povídku jak je ta jedna stopa ve sněhu. Přesně. Já totiž viděl věc úplně stejnou. Ve snu zachechtal se Marek Ostřák, až se mu vousy a břicho zeáté řásly. Ve snu, to jo. Ne. U nás na hrádku. Jenže ne jednu stopu jen tak, ale pár stop a konec. Jako kdyby se ten člověk vypařil. Jako po náletu v Hirošimě podívejte, pánové, a Medu vstal, aby věc předvedl v pohybech. V pátek zahajoval truhlařík sezónu. To je ta hospoda vedle TV Chajdy. Jo. Neseděl jsem tam dlouho, protože jsem se druhý den chystal na májovky a rostou. Mizerně. Ale to není důležitý. Jestli si vzpomeneš, Marku, když jste byli u mě na návštěvě, Kousek dál za truhlaříkem je stará pastvina. Za války tam prý byl koncentrák, pastvina to už dávno není, roste tam všelikos, hlavně břízky, habry, keře. Lízky a sem tam planá růže. Je to skoro rovina, ale nepřehledná rovina právě pro tyhle keře a stromy, ačkoliv jich tam není moc. Jsou sem tam rozházený. A touhle pastvinou vede cesta k řece obyčejná prašná cesta. A jak se lidi, když je po dešti, vyhýbají blátu, vede kolem cesty po obou stranách pěšina. A mezi cestou a těmi pěšinkami je ušlapaná tráva. A jdu ráno po té cestě a koukám do země, jen tak, nebylo kam koukat, a najednou mi to došlo a tři kroky jsem se vrátil. Podívejte, takhle to vypadalo, předvedl, někdo šel, dost těžkej chlap, protože stopy v prachu byly zřetelný, po pěšině vedle cesty směrem k Truhlaříkovi. Takhle udělal pár kroků napříč jevištěm. A najednou se ty stopy zastavily a ten člověk se postavil takhle, obrátil se k hledišti. S nohama u sebe. Zřetelněji, než kdyby stál normálně. Jako kdyby něco zvedal, nebo tak. A konec. Vypařil se. Dál už stopy nevedly. He, řekl Blír. Pokračoval trávou. Mezi pěšinou a cestou je tak třicet čtyřicet centimetrů trávy. Proč by se takhle stavěl, kdyby chtěl jít trávou? Vyčúral se do té trávy, mínil Marek Ostřák. Nebo nasednul na kolo a odjel. Když če úráž, pravil Meduna a ukázal, jak stojíš. Takhle a ne s nohama u sebe. A na kolo se tak už vůbec nedostaneš. Přeskočil trávu, řekl Blír. A když skočíš, tak se může zdát, protože se odrazíš, že jsi jako něco těžkého zvedal. A jestli je cesta kamenitá, tak dopad nenajdeš. Proč by ten člověk skákal? Z legrace, Ježíš, práskl ruce ostřák. To mě napadlo, že by mohl skočit, řekl Meduna ale neviděl jsem ani převrácený kamínek. Prosím tě, proč si nad tím tak koumal? Nedalo mi to. Protože mi to bylo divný. Jsou stopy a najednou nejsou. Skočil. Měl radost ze života a vyskočil. Jenže pánové, děl medu na pomalu a s náležitými pauzami, ten večír se z hrádku vypařil chlap. Bejvalej horník a kovář. Vyhodili ho z hospody a pak už ho nikdo neviděl. Byl to chlap jako hora a nohu měl podle toho. Úplně jsem na ty stopy zapomněl, jak víte, vůbec jsem tady o tom nemluvil, ale teď jsem se dověděl, že se ten chlap beze stopy ztratil. Beze stopy. Doslova tak jsem to slyšel. A najednou jsem to viděl před sebou. Co? ráno, jak jdu na houby a jen tak z legrace koumám nad prachem pěšinky. Člověče. To bylo to ráno, kdy se v noci ten člověk ztratil. Bylo cítit, že přece jen do prostoru divadla zavanulo dusnější ovzduší záhady. H.M. řekl Blír po chvíli. A co s tím? Nevím, odpověděl Meduna. Ale nenapadlo by vás třeba UFO. Na identifikované létající předměty. HM. Zvážnil dokonce i Marek Ostřák. Sakra. A nekecáš? Proč? Je to hovadina, která tě sama od sebe nenapadne. Takováhle hovadina, taková blbost tě přece nenapadne sama od sebe. Stopy v prachu. A najednou nejsou. Když to neuvidíš, tak tě to nenapadne. To je pravda, připustil Blír. Sakra. A co esenbáci? Vyhlásili ho za nezvěstného a nechali po něm pátrat. Jak jim přináleží, řekl Marek Ostřák. To je fakt zajímavý. Aby se k tobě člověk bál jezdit. Třeba si tam udělali základnu na lov lidských bytostí. Z hlediště se ozval hlas režiséra, pánové. Jedem. Dva roky před srpnovým ránem. Bylo krátce po páté ráno, když tiše vstala. Svlékla pyžamo, hodila je na rozestlaný gauč a vyklouzla na verandu. Dřív než na sebe cokoliv vzala, postavila se před velké zrcadlo a pečlivě si česala dlouhé plavé vlasy. Bylo zřejmé, že jí ta činnost přináší fyzické potěšení. Podrobně sledovala odraz, prsty a paže, chvějící se hruď a pevné, opálené břicho, svaly na štíhlých nohou, jak se pohybují pod snědou kůží. Světlou rtěnkou přizdobila rty a trochou černě prohloubila svit bledě zelených očí. Chvíli zkoumala, zda se jí dílo zdařilo. Mohla být spokojena. Vůbec mohla být spokojena se vším, co před sebou v zrcadle viděla, a to už jí bylo 33 let. Patrně spokojena byla. Oblékla dvoudílné plavky a přesně kabátek ze stejného materiálu a barvy. Vklouzla do dřevěných sandálů, přehodila přes ruku osušku a vyklouzla z chaty. Prošla zahradou, zadními vrátky na pěšinku, kterou se chodilo strmou strání k řece. Přes časnou hodinu bylo teplo, skoro dusno. Ale i kdyby bylo horší počasí, vykonala by Slávka Ticháčková cestu stejně. Byl to její kult těla a přírody. Před lety, když zde bylo méně chat a lidí, Zkoušela chodit nahá. Aspoň se to o ní říkalo. Ostatně, byla to pravda. Nakonec i to bylo znamení výjimečnosti nad všedním pachtěním chrobáčků v chatách. Teplá rosa se vypařovala, les voněl, bylo cítit řeku a vlhká tuhá tráva ji šlehala dolítek. Byl to překrásný pocit. Stráň byla strmější, občas se musela zachytit skály, aby neuklouzla znala každý kámen a dotýkajíc se prsty a dlaněmi země vnímala jí s jistou rozkoší. Bylo to neskutečné a hlavně mimo všednost dní, které jí nesmírně otravovaly většinu, převážnou většinu vlastního skutečného, nudného života s mechanismem rodiny a otravné práce v kanceláři. Mývala víc prožitých snů, tenhle byl letní a raní, snad s touhou zažít něco neobvyklého. Hmyz začínal svůj denní turnus a v drobné zelení lístků zářily rudé je jahod. Někde na druhé straně řeky zapalovali trampíci oheň, modravý pruh kouře stoupal úzkým pruhem vysoko nad údolí. Budík poskočil v sedm pět. Tím zapojil Zdeňka Ticháčka, úředníka státní banky, do koloběhu dne. Jako včera, předevčírem, před lety, pořád. Všechno bylo jako obyčejně v naprostém pořádku. Její pyžamo na rozestlaném gauči. Na kretonové záclony svítilo slunce, a protože byly žluté, byla místnost plná zvláštního medového světla. V kuchyni postavil konvici na plynový sporák, ustlal, umyl se a oholil, prostřel a vzbudil dvanáctiletého syna Richarda. Připomenul, že maminka za chvíli přijde, a Richard se snažil, aby vypadal vzorně co nejdřív. Myslel si, že to stejně není nic platné, protože buď při snídaně udrobí kus chleba, nebo otec ucvrkne na ubruskávu a kravál nastane jako každé ráno, jako každý den, ráno i večer, ale zvykl si už na výbuchy zlých nálad své matky, nebral je vážně, jsou chvíle, kdy je konec konců přívětivá, myslel si rýša, byla asi i hodná, určitě byla protože proč by si ji jinak táta bral? Opatrně rozhrnul závěsy, aby se záclona nevyvlékla z háčku na garníži. Nepodařilo se mu to. Otec přiskočil, vylezl na židli a závadu opravil. A vyšel do zahrady, aby se porozhlédl a přivítal svou ženu. Rýša měl hlad, ale neodvážil se něčeho dotknout. Bylo půl deváté a snídaně stála na stole netknutá. Maminka se asi zdržela, řekl ticháček, vrátil konvici ze stolu na vařič a vedle si připravil sirky, aby je měl okamžitě po ruce. V devět rýša prohlásil, že má děsný hlad. Otec mu namazal v kuchyni krajíc chleba a přikázal, aby si sedl na židli ke sporáku. Byla to dohoda, jestliže se objeví matka, zmizí nedojedený krajíc v koši na odpadky a bude přikryt papírem. Mlčenlivá dohoda. V deset měl hlad i otec Ticháček. Patrně maminka potkala nějakého známého, řekl nejistě. Pana Gabriela? Možná. Běž se podívat k řece. Ale hned se vrať. A tady máš tašku. A přines dvě piva ze stavidla. A k panu Truhlaříkovi. Říkal jsem na stavidlo. Inteligentní chlapec pochopil, že nebude-li matka u řeky, Mohla by být na stavidle. Vlastně se to ještě nikdy ráno nestalo. Ale dvanáctiletý Rýša usoudil, že je to možné. Obchůzka mu trvala téměř hodinu. U řeky není. Jak to? Neviděl jsi ji? Prošel jsem celou louku. Je tam pár lidí. Na stavidle taky nikde není. Mrk jsem se i do výčepu k Truhlaříkovi. To snemusel. Já vím, ale. Dobrá. Nasnídej se a já se podívám sám, řekl Ticháček a nepocitoval v duši neklid. Neboť kde kdo se mohl ztratit, utopit, utéci, být zamordován, ano, kde kdo, i on sám nebo rýša, třeba i tlustý pan Vojtěch Pátek, také ctitel jeho ženy, ale docela tichý, ovšem jeho ženě se nemohlo nic stát. Tento úděl byl Ticháčkovi dán osudem bylo nemožné, aby byl sejmut z jeho beder, neboť úradku božímu se nelze vyhnout. Jeho klidná a pozorná pochůzka měla stejný výsledek jako rýšů v roztěkaný fofl. Viděl pár známých, ale bylo mu trapné někoho se ptát. A na stavidle si dal kafe a utruhla říka pivo. Vrátil se do chaty a z konzervy bezmyšlenkovitě uklohnil oběd. Neutopila se máma, zeptal se rýša. Ne, jak to víš? Vzala si velkou osušku. Musela by zůstat na břehu. Do vody si osušku nikdo nebere. Díval jsem se. Co když ji někdo ukradl? Co? Osušku, řekl Rýša. Někdo si myslel, že... H.M. Yes. Ledaže by pan Gabriel. M.L.Č. a Yes. V podstatě to bylo znamenité divadlo. K večeru přijeli svazarmovští potápěči a i hned se pustili do prohledávání řeky. Používali reflektorů a svítilen. Utábořili se na břehu a počítali s tím, že budou pokračovat ráno. Před večerem neobjevili nic, ale upoutali na sebe pozornost širokého okolí. Mezi diváky na protější straně řeky bylo i několik mládenců a dívek z malého tábora čítajícího tři stany. Co se stalo? zavolal jeden z nich na člun k potápěčům. Ráno se tady prý utopila nějaká žena. Jak vypadala? Blondýna a červenožluté plavky. Člun se vzdálil a jeden z party řekl: To je blbost. Nemohla se utopit. Jak to? Když jsem ráno vařil kafe, tak jsem ji viděl. Koupala se tamhle vedle srázu blondýna a plavky měla určitě červený. Možná žena. Nich bylo něco žlutýho, ale to jsem neviděl. No a? Mohla se utopit. Říkám ti, že nemohla, protože pak jsem ji viděl, jak šla podél řeky a tamhletou cestou nahoru. A že jsi tak koukal. Na dálku vypadala prima, řekl mladík. Ještě jsem litoval, že není po ruce dalekohled než vlezla do vody, svlíkla plavky. Pak je zase oblíkla. A naposled jsem ji viděl tamhle na té cestě. Měl bys jim to říct, aby se zbytečně nepachtili. Vím já, že to byla ta samá, co hledají. Krásně šedivý pán plel travičku mezi žlutým pískem a uhrabával pěšinku. Měl manšestrové šortky a režnou košili, u které si vyhrnul rukávy, takže bylo vidět paže sokola i vodáka, Nohy, které ve své kategorii pořád ještě úspěšně běhaly běchovice Praha. Opodál pod přístřeškem stála aerovka třicítka kabriolet a k inženýru Maceškový padla jak bílá lavička do parku. Opodál kosil trávu Karel strouhal. Byl trochu přihnutý po úrazu páteře, který utrpěl před mnoha lety, ale jinak přes své stáří měl zřejmě páru a švih v rukou i v těle. Nakosenou trávu hned šraboval a nakládal na velký vozík. Řeka si vzala svou oběť, řekl odevzdaně. Strouhal pracoval kdysi na dolní přehradě, když se stavěla, byl tam až do svého úrazu strojníkem. Měl zřejmě k řece nábožný vztah. Myslíte, řekl inženýr. Nechal plení trávy a šel strouhalovi pomoci stáhnout provazem kupu trávy. Podhodil provaz pod vozíčkem přehodil ho strouhalovi na druhou stranu a pak ještě jednou. Nejsem si tím tak docela jist, inženýr nejenže vypadal jako gentleman, ale také tak mluvil. Strouhal si připravil popruh na voj, hledali v řece. To nic neznamená. Co jsem vám dlužen? A neříkejte nic jak obyčejně. Nic jako obyčejně, pane inženýre. Tak pojďte alespoň na kávu. Terasa chaty inženýra Macešky byla přímo na okraji stráně padající k řece. Mezi zelenými habry byl široký výhled, nejkrásnější zhrádku, jak tvrdil inženýr, ale to si musel každý návštěvník stoupnout na schůdek k terase. Inženýr měl zřejmě pravdu. Dole se leskla řeka, teď byly její břehy plné lidí, ale hluk sem nedoléhal, nad ní vysoký sráz, dál v pravo pole a tmavé kopce lesů na obzoru, vlevo, srovnané jako kulisy, stráně kanionu řeky. Inženýr naservíroval kávu do hrnků se zlatým okrajem, složil se do křesla a přehodil nohu přes nohu. Co jiného než řeka, poznamenal Strouhal. Pane Strouhal, inženýr mluvil s prostým vesničanem tónem zkušeného muže světa, kterým opravdu byl, paní Ticháčková byla dáma. Uměla znamenitě plavat. Dostala křeč. Ne. Ne. Poslyšte, ona nepatřila ani k ticháčkovi, ani do té jeho chaty a rodiny. Měla velké ambice a touhy. Myslíte, že s někým utekla? Inženýr pokrčil rameny. To je přehnaně přímo čará otázka, pane Strouhal, a proto je těžko na ní přímo odpovědět. Vy jste ji tak dobře neznal. Párkrát jsem jim dělal dříví bydlím přes zahradu jako vy. Ano, ovšem. Byla zde několikrát s manželem a já byl mnohokrát u nich. Vzdělaná, sebevědomá a krásná žena. Nepatřila do toho prostředí a výjímala se v něm jako na mém záhonu orchidej. Ano, jistě, lidé řeknou, že snad, poněkud přehnaně usilovala o řád. V rodině. Ale snad jen proto, že chtěla výš, dál. Sebevražda? Ale ne. Je mi to záhadou, pane Strouhal. Esenbákům taky, řekl Strouhal téměř spokojeně. Inženýr Maceška mávl pěstěnou rukou. Karel Strouhal to mohl považovat za souhlas se svým vlastním míněním o možnostech a schopnostech místní bezpečnosti. Ale nebylo tomu tak. Maceška dal výrazem tváře zřetelně najevo, ty, prostý člověče, Tomuhle nemůžeš rozumět. Jenže Karel strouhal se zrovna díval, jak po schodech na terasu leze beruška. Schýbl se a položil ji vedle do trávy. Na počátku září toho roku dostavil se zdeněk ticháček na okrsek veřejné bezpečnosti. Uposlechl vyzvání nadporučíka Nýdra. Ticháček a jeho okolí žili v posledních dnech v trapném stavu. Nebylo možné vyslovit soustrast nebylo možné nosit smutek nebo dokonce uspořádat formální uzavření života pohřeb. Věc byla tím trapnější, že ani květiny k řece nebylo možné položit, protože bylo téměř jisté podle slov nadporučíka Nýdra, že nedošlo k utopení. Ticháček měl v očích jakýsi unilý výraz kapra vrženého na břeh. Byl to důsledek právě oné trapnosti, s níž se musel denně střetávat. Nýdr to vzal rovnou z prostředka a přímo, Není naděje, pane Ticháček, že by vaše paní byla v dohledné době nalezena. Pokud jde o řeku i její okolí, udělali jsme, co jsme mohli. Je zde ještě jedna možnost. Neutekla vám, pane. Toto jednání Ticháčkově duši spíš ulevilo. Neměla kam. Rodiče. Myslím s milencem. Ona neměla opravdu žádného. Podívejte, pane Ticháček, řekl Nýd rozkošně přímo, my jsme si zjistili, že se vaše paní čas od času stýkala s různými mladými muži, naposled s jakýmsi Jiřím Gabrílem. Znáte ho? Ovšem, ale takové přátelské. Pan Gabriel nám tvrdil totéž. Ostatně my jsme mu nevěřili a prověřili jsme si důkladně jeho alibi na kritický den. Klape. Pan Gabriel byl v té době na v zahraničí a je naprosto vyloučeno, aby se vyskytoval zde. Jde o to, jestli nebyl ještě nějaký jiný muž. Určitě ne. Abych vám vysvětlil, řekl ticháček a vzdychl, moje žena trpěla uzavřeností rodinného života. A byla trochu nervově nemocná. Ale v žádném případě nebyla, jestli mi rozumíte. Rozumím. Také jsme si ověřili a zjistili, že budete mít asi pravdu. Nicméně, musíte mi prominout, útěk není vyloučen. Ale kam, podivil se ticháček. Kam by mohla utéci? To my právě nevíme. Zatím je nezvěstná a vás nyní poučím o právní stránce. Je mi známa. Ale, podivil se nadporučík. Jsem totiž právník sice jsem nedostudoval, ale... Aha. Ještě něco. Pozemek na haberně vaše žena zdědila po svých rodičích. Ano. Byl původně větší, ale její otec je už před lety nechal rozparcelovat a postupně ty díly prodal. Nevíte, jak se její rodiče chovali za války? Ovšem, že ne, jak bych mohl. Ano. Tak naschledanou, pane Ticháček. Nadporučík osaměl, postavil se k oknu a díval se, jak ticháček zvolna nastupuje do vozu. Měl jej pečlivě ukryt ve stínu pod kaštany. Ohlásil se podporučík Havelka. Mně se to nezdá, řekl Nýdr svému podřízenému. Chápete? Druhý případ. Vymyslíte klance? Jistě. Pokud jde o klance, není jistý, že se utopil... Ale v tomhle případě bych na beton řekl, že tomu tak je. Koukejte, v srpnu je voda dost studená. Nějaká křeč. Potápěči nic nenašli. Kdo tady něco ví, jak proudí voda v řece, než se vleje do přehrady? Nikdo. Museli by prohledat celou přehradu. Víte, čím byl její otec? Ne. Zlatníkem pravil Nýdr významně. A vlastnil před válkou celou Habernu. Kromě toho stačilo jít za ní a trochu ji na pěšině strčit. Byla ve vodě na to tata. Zvláště když podle výpovědi měla na nohou takové nešikovné dřevěné sandály. Ale já nechápu souvislosti, jsou druhu nadporučíku. Protože jste mladhy a nic nepamatujete. Tady byl, pane, za války vojenský prostor. Tady byl nalezen Štěpkovický archív a tady, podle toho, co říkají místní lidi a co si myslím já, ještě je někde něco určitě schovaného. Ale s tou ženou. Nýdr má v rukou. Můžete jít. Jeden rok a sedm měsíců před srpnovým ránem. Po oblevě přimrzlo a na zmrazky napadlo pár vloček čerstvého sněhu. Obloha se vyjasnila a dalo se čekat, že začnou pěkné mrazy. Nad zasněženým hrádkem a krajinou vládl bílý mír jako v alšových jesličkách. Bylo krátce popolední a ve vsi několik temných postav spěchalo z tepla do tepla. Cestář nožíř nakládal pod zatáčkou škváru na malý vlek. Odpoledne měl s traktoristou žáčkem z JZD projet svůj úsek. Silnice vypadala mizerně, obleva pohltila poslední posyp a málem se dalo sednout na bobek a jet po bruslích až do Štěpkovic. Chatové osady kolem, Mítinky, Haberna i Jílovec, podobaly se městečkům z království Šipkové růženky. Každá z osad měla svůj sloh a styl určený obdobím výstavby a zřetelný zvláště teď, kdy opadalo listí z nakadeřených stromů a obnažená stavení zůstala na pospas vánicím. Mítinky byly nejstarší. Jejich vývoj značil cestu od prvních časů dobývání divočiny až k současné civilizaci. Byla to bizarní směs zálesáckých srubů, na něž další generace nalepila přístavky stvárnic, cihel a dalšího dostupného levného materiálu. Přesprkené chajdy z bedínek od různého zboží až k drobným napodobeninám koloniálních hacient. Osada Jílovec stála na nejlepší půdě a bohatost země se odrážela i ve výstavbě. Několik letních sídel, zřejmě navržených architektem, a k ním se družící podobné stavby. Chudší chaty se mezi tím nýloveckým standardem ztrácely, jak stáje mezi paláci. Haberna byla až na několik přepichových chat v lese, na staré parcelaci, nejnovější, největší a nejhroznější. V řadách tu stály salaše a finské domy, montované i vydobité tvrdou pílí, pozemečky tvrdě dělené nízkým drátěným plotem, komerční stavby vylepšené lidovou tvořivostí. Celek působil dojmem katastrofy civilizace. Sem tam stoupal k nebi kouř. I v těch mrtvých osadách zůstávali lidé přes zimu. Cestář rozvážně plnil valník škvárou a traktor unuděně dusal na prázdno. Mezi domy se vynořil traktorista žáček. Mlčky vzal druhou lopatu a ačkoliv to nebyla jeho povinnost, připojil se k nožířovi. Ten na chvíli přestal v práci, aby si zapálil fajfku. Přes smradlavý dým jízlivě žáčka pozoroval. Fon tě načapal, řekl. Nekecej, že tě nenačapal, když děláš jak divej. Dyť ty by lopatu do ruky nevzal, dyť se lopaty štítíš. A já ho viděl, jak jde z hospody. Fon ani nešel. Fon zrovna plul. Fon by měl být kosmonaut. Má na to talent. Měli by ho vystřelit na měsíc, prohlásil urputně Karel Žáček. Noží se zachechtal, hodil fajfku do koutku úst a druhou stranou bravurně plývil na ruce. Aby ti to usnadnili. Neblbni. To nemá perspektivy. Má se s ním dát rozvíst. Troubo. Přistěhovala se do baráku. Má dvě děti. To je má vzít a utíct k tobě mám taky byt. A děti jsou prima. Se ti jeví teď. Fon je notorik, ale je hodnej. A má snahu. Vyť se byl dvakrát léčit. Nebo třikrát? Dvakrát. Jenže vždycky takový jako ty ho zlákají na štamprly a je konec. Cestářovo svědomí se patrně pohnulo. Vyť až na ten chlast je hodnej. Hele jedem stačí. A vezmem to z hora? jo. Projeli vesnicí daleko do lesa za jílovec. Na křižovatce obrátili a vzali to pomalu zpátky. Nožíř vlezl na valník a sypal. Na konci lesa velel zastavit. Co je? Vyhasla mi fajfka. Traktorista složil ruce do klína a koukal po kraji. Viděl dlouhou štreku, až ke střeše restaurace na stavidle vpravo, kousek pod nimi, začínal březový háj na mírné stráně k haberně. Nahoře za ním bylo vidět kous truhlaříkovi vily. Truhlařík se asi vrátil z práce a právě zatápěl. Nad holými keři a stromy pastviny stála haberna. Traktorista se zasmál. Co je? De k mamince. Kdo? Houšek. Heleď ukázal na pastvinu. Nožíř přimhouřil oči. Mohl by to být fon. Jasně, motá se. Není ti ho líto. Volovina. Chlap musí mít nějakou vůli? Ne. Je průser, rozbrečí se a utíká k mamince. Tam dostane placatou flašku do postele, vyspí se a pak ho zase maminka pošle na krk manželce. Jasně, je to fon. Právě drcnul do stromu. Můžu jekt? Jo. Počkej. Fon upad. Myslíš? Není vidět. Zapad do lesa. A uklous a jel podržce až k řece, řekl traktorista a zařadil rychlost. Vbatolili se do vsi, zastavili před stavidlem, protože to nožířovi akorát k té hospodě vyšlo. Dej si pivo, řekl. Za houškovou neles stejně tě nechce. Ale dědo, vzdychl žáček. Chtěla by. Jenže je hold staromódní. Kam jdete? Ale, řekl nožíř a má rukou. Se skočil z valníku a tukl prstem do čepice. Za moment jsem zpátky. Zastavila se ve škole a poprosila řídícího, aby nechal děti u sebe, kdyby se vrátila pozdě. Na nic se neptal. Byla hubená, na hlavě měla šátek a vypadala velmi staře. Měla byste jít k doktorovi, řekl. Nejsem nemocná. Nekvůli sobě. Křivě se usmála a neodpověděla. Zuby měla krásné a bílé, jediný znak mládí. A snad oči, kolem kterých se teprve začaly schromažďovat vrázky. Vyběhla ze školy a zabalila se do šátku. Bylo 25 pod nulou, teploměr klesal dál, v modravém podvečeru vycházel měsíc. Spěchala po silnici Kýlovci, ale za březovým hájem zabočila doleva na pastvinu. A potom dolů k řece. Než se začala cesta svažovat, musela projít podivným místem džem a násepajů. Byly to zbytky pocvičných dělostřeleckých palpostech, z doby, kdy kraj byl vojenským prostorem kromě svých zaslechla za sebou další kroky. Ani se neohlédla. Květo. Poznala hlas a zastavila se. Počkala, až přijde k ní, a aniž zvedla hlavu, řekla, běž domů. Nezlob se. Není proč. Vím, že šel domů kvůli mě a že ty teď jdeš jako obyčejně pro něj a že ti zase budou vyčítat, že začal pít kvůli tobě a že mu dají na cestu tajně do kapsy flašku jdi domů. Rozveď se s ním. Mám dvě děti. Jsou chudáci. Vezmu si tě. Někdy se podívám do zrcadla. Nemáš, proč by si s mě bral. Je hodný. Nikdy mi neublížil. Nesmysl. Nikdy tě nemlátil. To je všechno. Proč nejedeš autobusem? Protože na něj nemáš. Protože těch pár kaček, co vyděláš ty, nemůže uživit tři lidi. Nemůže. Peníze mi nekrade. Ale neživí rodinu a nestará se o ní. Doktor říkal: To jsem už slyšel tisíckrát. Že je nemocný člověk. Houbeles. Slaboch. Květo. Sakra Karel Žáček jí položil ruku na rameno a rozhořčeně ji stiskl. Promiň, nebolelo tě to? Ne, řekla a konečně se k němu obrátila. Nečekal na nic a obejmul ji. Nebránila se. Jen z ničeho nicí začaly téci slzy. Nebyl to pláč, jen prout, mčenlivý, tichý prout slané bolesti. Pojď se vrátit, zahučel. Neblbni, holka. Nemůžu. Přivedu ho a zítra půjde zase k doktorovi. Pošlou ho do zadku. Zbytečně do něj vrážej prachy. Pojď se vrátit, dodal mírněji. Nakopnu traktor a odvezu tě tam. Je tma. A bude třicet pod nulou. Pět kilometrů nemůžeš šlapat pěšky. Někdo by mohl. Počkej na silnici pod hájem. Před okrouhlicí tě vysadím. V deset jede zpátky autobus, přestala se bránit. Bělavá noc se zdála být smrtelně mrazivá. Nechala se vést k břízám. Rozběhl se pro traktor a utíkal, až mu podklouzávaly nohy. Nejdřív vrazil domů a ukrojil v rychlosti dva krajíce chleba a tlustě je namazal sádlem. Otec seděl u kamen a hrál si revma v pravé ruce. Kam se hrneš? Pro nožíře. Musíme sypat a vypadl jak blesk. Traktor byl ještě teplý a chytil na první škrtnutí. Stála snad na stejném místě, kde ji nechal. Pomohl jí do budky. Je tady taky zima, řekl, ale přece je to lepší než venku. Hele, že jsi nevečeřela. Je brzo. Na večeři je moc brzo. Sáhl do kapsy, zapomněl jsem sníst sváču byl jsem s nožířem v hospodě na bustech s cibulí. Jestli to není na tebe moc studený. Ale... Papej, papej, řekl něžně, hernajs, nice. papej, usmála se a poslechla ho. Přidrž se mě, ať nespadneš, položila mu ruku na rameno. Kristepane, zařval Karel žáček, tohle je fajn, lekla se, až se zakuckala. Stála před okrouhlicí, papír od chleba držela ještě v ruce, v kapse měla dvacety korunu, kterou jí tam strčil a honem ujel. Ve tmě mezi poli poskakovala dvě červená světla odjíždějícího traktoru. Upustila ten papír a šoulila se. Vykročila pod blikavé lucerny, vesnice byla zřejmě chudší než hrádek a nemohla si dovolit osvětlení zářivkami. Nějaký pestrpící zimou se rozštěkal, zlobně a mrzutě, a probudil dva tři stejně ubohé přátele. Přišla jí otevřít sestra jejího muže, o deset let mladší než Václav Houšek. Ne, není tady, řekla. Říkáš v poledne. Možná, že ještě dorazí. Přijela si autobusem. Měl spoždění. Děti. Dobré je to. Hlídá je sousedka, dostala strach. Věděla, že Vašek nemá peníze a nemohl se nikde zastavit. Snažila se zamluvit vlastní obavy a prohlásila, že šel asi do Štěpkovic. Vedli se studené řeči. Dívala se na televizi, ale byla unavená a hlavně ospalá teplem a jídlem. Před desátou se zvedla a tchán šel vyprovodit k brance. Slyšel jsem, zahučel, že tě otravuje nějaký traktorista. Už ne. To je dobře. Vaškovi by to bylo líto. Víš, jaký je to hodný člověk. Měl by se léčit. O to se musíš postarat. Seš jeho žena. Měli bychom se přestěhovat. Dobrá žena udrží muže doma. Kdyby přišel, pošlete ho hned domů. To víš. A na stěhování nemysli. Je to váš barák. Nic lepšího neseženete. Moc jsme se s mámou nadřeli, aby jsme ho postavili. Měj na paměti, že je nemocnej. Zaklapl dvířka a šoural se zpátky. Kráčela na náves ke stanici autobusu. A najednou, z ničeho nic, jí bylo lehko a dobře se jí dýchalo. V tom mraze to byl docela zvláštní a bujarý pocit. Nevysvětlitelný a trval jen několik okamžiků. Zlý pes Doga Alexandr nechal čuchání a napřímil se v celé své kráse, zvedl svůj mohutný krk a hlavu a vytáhl deseticentimetrové slechy, až se jim konečky chvěly. Alexandr musel žít dost osaměle a každá možná psí společnost ho silně vzrušovala. Radost mu bohužel zkazil jeho pán spisovatel Vojtěch Pátek. Neboť už i on zaslechl štěkot a zavelel k noze. Alexandr měl ještě mnoho práce, ještě dvakrát se musel vyčůrat a pak teprve nerad se k té noze přišoural. Vojtěch pátek ho poplácal baculatou rukou a pokračoval v obvyklé vycházce. Pes u jeho nohy kráčel, jak závodní kobila před startem. Štěkotu bylo víc a blížil se. Pátek byl rozmrzen, že nemůže přemýšlet a musí hlídat psa. Napadlo ho, že do polí vyrazili lidoví myslivci v čele s Gustavem Truhlaříkem na škodnou. Udělal půlobrat, jako by se chtěl vrátit a zvolit jinou cestu, ale pak má v rukou a pokračoval v původním směru. Nohy ve filcových holínkách bořil do sněhu a nechával za sebou hluboké stopy. V zimním kožíšku a huňaté čepici vypadal na té osamělé lesní cestě jako tlustý pradědeček bratří čapků v mladších letech. Na cestě před nimi se myhl pes. Osamělý černý vlčák, tvářící se dychtivě. Pátkovi zatlouklo srdce rychleji a honem sejmul Alexandrovi košík, aby při střetnutí s toulavým psem měla doga volný chrup a mohla zdivočelému vočákovi prokousnout vás. K boji nedošlo, někde vlevo zafuněl další pes a na cestu vyběhli muži v uniformách. Nadporučíka Nýdra Pátek znal, druhý byl patrně psovod, který pouhým slovem zvládl své svěřence, že byli jak beránci. Alexandr se přes dobrá slova Pátkova chvěl a vzpínal. Páni, řekl psovod, to je krásný pes, na procházce, zeptal se Pátek Nídra. Kde pak? odpověděl mrzutě nadporučík. Ztratil se houšek. Neznám. Ten tichej notorik. Vrátil se z léčení a začal znova chlastat v tomhle mraze. Sovod zavelel svým vočákům a pokračoval v pátrání určeným směrem. Nýdr přikývl. Bude zmrzlej. Jestli ho najdete. Padal zase sníh a četl jsem, že silný mráz snižuje pach, takže i psy. Nýdr přikývl a spěchal dál. Vojtěch pátek si nadspal tabák do zahnuté dýmky a rozvážně jej zapálil, zabafal a pokračoval zamyšleně v procházce, podoba je se tak ještě víc mladému tlustému pradědečkovi. Patrně uvažoval o dalších příbězích skřítků Šišťouše a Šámala. Místnost byla v šeru, protože na úředně strohém psacím stole svítila pouze bakelitová stolní lampa. Nýdr zavelel Havelkovi uvařit kafe. Obrátil židli opěradlem ke stolu, rozkročmo na ně usedl a hrabal se ve výpovědích. Určitě začnou ty případy spojovat, pravil Havelka nad vařičem. Že jo? A vy je nespojujete. Náhoda. Houbeles. Motiv. Nýdr má v rukou. Nic nám nemůžou vytknout. Neopomněli jsme jedinou maličkost. Skulina nemůže být nikde, člověče. Výpověď tý houskový je jasná prosím, zastavil mě před mým domem číslo popisné pět Karel Žáček, traktorista JZD, který se mnou chtěl hovořit. Jelikož tak činil často a mě to bylo nemilé, neb v obci o nás dvou řeči, utekla jsem do domu, on mě však následoval a v předcíni se mě pokoušel políbit. Já jsem příliš slabá a proto jsem se nemohla dobře bránit. Podotýkám, že jmenovaný mi již mnohokrát činil různé návrhy milostného směru a sliboval mi snětek s tím, že se i postará o moje děti, což můj manžel činí nedostatečně, jak je všeobecně známo. Tak, řekl nadporučík. Pak přišel neočekávaně ten její, ona utekla do světnice, z neslyšela nic, ale oknem viděla, jak její muž odchází směrem na Habernu. Za chvíli vyběhl žáček a šel dolů do vsi. A tady, podotýkám, že muž častěji, když se cítil ublížen a byl pod silným vlivem alkoholu, což se stávalo neustále, odcházel ke svým rodičům do okrouhlice, odkud se vracel sám nebo v mém doprovodu. No. A pak se rozhodla, že pro něho po zaměstnání dojde, neboť, jak praví do protokolu, se cítila vina. A žáček, jak máme svědecky doloženo, byl pořád s někým. Buď s nožířem viděli patrně na pastvině opilého houška nebo v hospodě. Dokud ho nenajdeme. Do řeky, pravil Havelka, spadnout nemoh. Proč? No jo, nemoh je zamrzlá. Já to vidím, ale, člověče, dál. Jenže to si tady vyřídíme zatím sami. Já mám ideu, Havelka viděl jste tuhle toho modrýho Mercedesa? Ne, odpověděl podporučík prostoduše. Tady jezdí a úťáků. Jo. Jenže já viděl modrýho Mercedesa. A houšků vtáta táta byl tady celou válku. Když tenhle prostor byl vojenský. Od dnešního dne se budou sledovat vozy zahraničních SPZ. A je to rozkaz a každý příslušník to v tomhle místě bude mít úkolem. Havelka naservíroval kafe do skleniček od horčice. Lidi to začínají spojovat. V hospodě. Zatím, pravilný drázně, jsou to pořád nešťastné náhody. Dvakrát řeka a po třetí usne opilec za Druhý den ráno kráčeli po bílé cestě od mítinek k hrádku tři černé ženské postavy. Prostřední a největší z nich se rázně opírala o hůl. Páni? řekl restauratér Frýba, který měl přes nálevní pult přehled oknem, to jsou věci. Pánové byli tři, inženýr Dušek, penzista, který pod firmou Národního výboru zřídil v obci autodílnu, druhý penzista, bývalý železničář, teď topič v hotelu Vojtěch Labík a elektrikář z oblastní rozvodny Ota Andršt. Zvedli se a šli se juknout přes záclonku. Sudičky vyrazili, pravil Andršt. Pánové, to je sranda. Loni jsem dělal vedle přípojku. Ty se teda štěkaj, babky. Jsou pod komandem tý zholí. To je baba jedu, mládenci. Kam se nesou? Jdi se jich zeptat, poštíval Frýba. A pozvi je. To je nepozvu, řekl Labík. Ale zeptám se. Protože tohle nepamatuju, aby takhle vyrazili všechny tři, Pane. Hodil na hlavu klobouk, nosil zásadně klobouk, vklouzl do kabátu přešitého z Einboňácké uniformy, vyběhl z výčepu a jakoby náhodou šel proti těm třem černým stínům. Mezitím zastavilo před restauraci červené auto, ze kterého vyklouzl mladý muž s aktovkou. Žena, která s ním přijela, zůstala sedět uvnitř. Bořek Homolka byl referentem vlivné administrativní instituce což mu přinášelo dvě výhody a jednu dost značnou nevýhodu. Těžko si mohl přivydělat jakýmkoliv melouchem, protože nic pořádného rukama dělat neuměl. Ani hlavou konec konců ne, ale na tom moc nezáleželo. Výhodou jeho zaměstnání byl přiměřeně slušný plat a hlavně možnost volného pohybu, neboť vázán mnoha služebními úkoly býval často na cestách a jeho pracovní doba byla neomezená byl oblečen do levnější frajeřiny. Zrzavý vixlajvantový tříčtvrták, který se tvářil jako kůže, na hlavě kožený klobouk z téhož materiálu, kostkaté konfekční kalhoty a semišové boty za pár šupů. Z dálky vypadal úchvatně, zblízka a na omak levněji. Dobrý den, pozdravil a zaujat patrně vlastními důležitými myšlenkami, přehlédl, že jak pan Frýba, tak i ostatní se věnují něčemu za oknem. Prosil bych lahvinku. Červené, bílé? Červené. Bykaver? Stačí frankovka. Nebo kebernej. Dvě. Pan Labík tady dnes není. Za chvíli přijde, řekl Frýba. Odskočil si? Ať u vás nechá klíče. Až se budu vracet, tak se pro ně stavím. Nechám pro něj dvě pětky. Vrýba přikývl a strčil peníze do kapsy. Divadlo na cestě se dostalo do vrcholné fáze, protože bylo vidět, jak labík se sestrami Zounovými promlouvá. Kdy se stavíte? Dopoledne. Zítra dopoledne. Vyběhl z restaurace, aniž se o něho někdo zvlášť zajímal, a vklouzl do vozu. Nevím, řekla mu mladá žena, Jestli je chytré takhle se ukazovat. Komu, podivil se a rozjel a úťák nahoru po silnici a pak doleva k truhlaříkovi na habernu. Mírně otáčel volantem, aby vyrovnával smyky. Vůz klouzal po zmrzlém sněhu jak sáně. Tady si tě nikdo nevšimne. Zvlášť teď v zimě. Bez obav, pravil vesele. Jsem hrozně šťastný, že se nám to povedlo. Máme dva dny. Hurá! Ale jen jednu noc. Zatáhnu rolety a den a noc je úplně jedno, zastavil před bránou, otevřel ji a kousek níž po svahu dveře garáže, která sousedila se sklepem chaty. A věl přímo dovnitř. Nechal ji ve voze, pozavíral vrata, zapnul prout a odvedl ji po strmých schodech do velkého pokoje v přízemí. Ložnice je nahoře, řekl, ale tam je zima. Co tomu říkáš? Bylo tady zařízení letité, ale teď zrovna módní, stejně jako krb, na němž by znalec poznal jistou usmolenost díla, ale jinak vypadal impozantně. Navťáky vedle krbu hučeli a homolka přistoupil, aby zapálil kostku suchého lihu pod poleny složenými v krbu. Nádherné, řekla a myslela to vážně. Schodila zimník, stáhla s nohou kozačky. Uvařím kávu, ne. H.M. Není tady příliš teplo. Souhlasila a svékla ještě něco dalšího. Zbytek se rozhodla nechat na sobě na chvíli o něco málo pozdější. Bořek Homolka zkontroloval stav nafty v nádržce a byl spokojen. Na Vojtěcha Labíka bylo spolehnutí. Rozvalil se v křesle. Je mi prima, prohlásil. Bože, je mi ohromně prima. A co, když se objeví tvoje žena? Nenapadlo ho, pochopitelně, ujistit ji, že se to ještě během posledních několika let nestalo. Ale řekl: Myslíš si, že máme chatu v úplné pustině, kam se auto v zimě vůbec nedostane a kde vesničané chodí ve sněžnicích a pro dopravu používají saní tažených psy. Sedí v teple a pohodlně. Ráda sedí pohodlně a v teple. A kdyby náhodou, dodal, do sklepa nikdy nejde. A pak se dá nepozorovaně zmizet přes garáž. Ve vesnici je hotel. Vedoucí je můj známej. Tam by se smohla uchýlit v kteroukoliv dobu denní nebo noční. Nebyla to pravda, ale psychologicky to měl vyzkoušené. Neboť tento nikdy neuskutečněný plán útěku zvyšoval atmosféru napětí, ale zároveň dodával klidu a pocitu bezpečí a onen rozpor byl přímo znamenitým předpokladem, aby hry Bořka Homolky měly dobrou míru napjaté nálady, která dodává milostným rejům správnou vůni a chuť. Diváci s uspokojením zjistili, že Vojtě Chlabík jakousi odpověď dostal, a nemožná velmi příkrou, protože hůl v ruce nejstarší ze sester Zounových se pohybovala v mezích laskavosti. Pokračoval v cestě jako by nic a za chvíli se opatrně ohlédl a zmizel v uličce napravo, aby se oklikou a zadem vrátil na stavidlo. Pánové, napomenul své zákazníky Frýba. Běžte kousek od toho okna. Nemusej nás vidět, jak čumíme. Sestry zabočili ke kostelu. Labík se vřítil za chvíli. Jdou se modlit, řekl stručně. A hádejte, za koho, neměli se k odpovědi. Za duši Václava Houška. Ježíš Maria, vydechl elektrikář, co pak von je mrtvej. Mrtvej úředně není, řekl Frýba, ale ztratil se. Co by se s ním mohlo stát, než že někde zmrznul? Inženýr Dušek si poručil druhou starorežnou. Nesmysl, pravil neadresně, posílat na léčení člověka, když se stejně ví, že ho kde kdo z celý vesnice zláká znovu k novému chlastu. Toho nemusel nikdo lákat, řekl Labík, který si rovněž svou penzi a nudu topiče rozveseloval, jak se v těchto skromných podmínkách dalo. Byl jak žhavej. Včera ten chytrák podporučík, oznámil Frýba, ved při pivu řeč, že je to moje vina, že jsem mu neměl nalejvat. Jenže, pánové, to je volovina. Jsem už chodíval na litej. A já moc dobře vím, že chlast kupoval v kšeftě. Nekupoval, Řekl Labík. Vedoucí by mu ho nenechal. Sám nechodil. Bral to nožíř. Za dva frtny. A když někdo už přijde pod párou, tak proč mu nedat? Já jsem neznal, řekl Frýba skoro zasněně, hodnějšího opilce. Tichej a smutnej. Na slovo poslech. Řekl jsem Václave, aby šel na oběd, zved se a šel třeba zapomněl zaplatit. Dal to jindy. Nebo, Václave, aby šel taky něco dělat, zved se a šel do dílny. A co dělal, zajímal se elektrikář. Kristepane, co takovej věčně vožralej chlap může dělat? Byl po tátovi tesař, poučil ho Vojtěch chlabík. Jasně, že ho na tesařinu nemůžou pustit, spad by z prvního krovu jak švestka a na druhý ráz do hřebíku by si rozťal hlavu sekerkou. K mašině ho nepustí, ale podává a rovná dřevo. Když mu nějaký kus upadne, tak se holt nic vážného nemůže stát. Chvíli bylo ticho, jako by každý přemýšlel o osudu Václava Houška. Dušek poznamenal, ten homolka si zase veze na chatu nějakou děvku. Jo, pravil Frýba Labíkovi. Nechal tady pro vás 20 korun. Byl jsem mu tam zatopit, vysvětlil Labík. Jako obyčejně. To jsou nervy, pánové. Nervy, podivil se elektrikář. Proč? Já bych se bál, že za mnou přijede manželka a ten kravál, hoši. Spíš prachy, mínil dušek. Ženská stojí vždycky prachy. Žádná investice, prohlásil Evžen Frýba. O tom mám přehled, pánové. To, co koupil dnes, koupí vždycky. Levnější víno. Omluví se, že nemám lepší. Jestli se vůbec omluví. To je pár šupů, pánové. Teď benzín, nafta do kamen, nějaké to kafe, no, večeře. V pitlíku. Tenhle podnik každý zná, homolka taky a zná mě. Vystrojil bych mu extra soukromou večeři, jak to dělal v takových případech můj táta, když jsem byl ještě kluk. Mám tady dvě vytopené místnosti. Ale co pak pustí chlub za slušnou večeři? Tohle je levný, pánové, a nastala opět chvíle tichého upíjení. Najednou se Vojtě chlabík tiše zachechtal. Nabídnul jsem se babám, že jim prořežu ovocní stromy. Prej jim to už udělal strouhal. Řekli, pan strouhal. Ale představte si, že ten blázen neskončil u nich, ale probral celou tu mizernou švestkovou alej až k vesnici. Hele, strouhal, řekl elektrikář. Nemá von Chajdu na haberně, má. To je nějaký hodný člověk, pánové. Byl jsem u něj asi před rokem zapojovat třetí fázi. Mluví jak svatej. Snad je svatej, řekl Frýba. Abstinent. Šikovnej člověk, poznamenal inženýr Dušek. Dokáže si udělat všechno sám. Nedávno byl u mě a když viděl, že mám spoustu práce, tak celý den rachotil na soustruhu. Čím je vlastně vyučenej? Zámečníkem, řekl Frýba, který měl znamenitý přehled. Protože už jeho dědečkovi patřila původní hospoda na stavidle, ze které jeho otec vybudoval hotel. Za války, když katastr vesnice připojili k vojenskému prostoru, museli odejít, ale pak se zase vrátili a během prvních let se jim ještě podařilo podnik zvelebit. Pak hotel dostala jednota, pár let to šlo všelijak, než mladý Frýba požádal o místo vedoucího. Protože v místě měl po otci vilku a protože nikoho lepšího neměli, Dostal to a hotel i restauraci v daných možnostech aspoň udržoval na jisté úrovni. Byl konec konců jako ve svém. Strouhal je vyučený strojní zámečník. Měl nadkovárnou chalupu. Tu dostal jeho brácha. Karel chodil dělat ke Koštovalovi do Štěpkovic, za války dostal jeho brácha náhradou nějakou usedlost na Moravě. Koštovala zrušili, Strouhalovi nabídli práci zůstal tady. Jenže barák zbourali, protože tam chtěli něco stavět, a strouhal bydlel se ženou tamhle dole ve vile. Fon byl ženatej, podivil se dušek. Jo. Ale utekla mu. Říkalo se, že s nějakým Němcem. Po válce dostal válečnou náhradu a koupil na haberně chajdu. Vždycky byl takovej tichej bobec. Při jeho pracovitosti mohl mít prachů jezdil dělat nahoru na přehradu, zamotal se nějak mezi vozejky, poležel si ve špitále a pak ho uznali jako invalidu. Něco dole s nohama, ale jinak má páru. Zakecali jsme se. Pivo, pánové. Dáme si, řekl Vojtě Chlabík, jednu rundu na památku Václava Houška. Leden a únor byly nejopuštěnější měsíce hrádku po Vánocích a Silvestru, kdy se přece jen objevilo v chatách pár rodin, zvlášť když napadl sníh, což nebývalo často, zdálo se místo příliš tiché a smutné i pro spisovatele Vojtěcha Pátka a jeho dogu Alexandra. Kromě toho v kůlně docházelo uhlí a bylo třeba zařídit mnoho věcí v Praze s nakladatelstvím, filmaři i televizí a také se nechat městem patřičně otrávit, aby jarní nástup byl příjemnější. Pátek se procházel po zasněžené zahradě a co chvíli nakláněl své 120-kilové bříško k zemi, aby zvedl klacíček a prohnal honbou za ním Alexandra. Mohutného, svalnatého a krásně stavěného psa z té čiré radosti, kterou ze hry měl, ani nenapadlo, že by podobnou službu mohl poskytnout také svému pánovi, aby měl rovněž tak pěknou figuru. Pod švestkou stál Karel Strouhal a s pilkou na dlouhé tyči prořezával větve pes se mu pletl pod nohy, ačkoliv jej pátek soustavně napomínal. Ale nechte ho, říkal strouhal. Musí se taky někdy radovat, nemyslíte. Pátek souhlasil a šel připravit svačinu. Usedli v hale do křesel, Alexandr s nohama řádně otřenýma vlezl na svůj gauč. Chvíli čuchal do vzduchu, ale když ucítil převážně vůni rumu, nechal toho a usnul. Byl větší abstinent než Karel Strouhal, který patrně ze slušnosti nedokázal nikdy odříci na servírovaný rum s čajem. Spokojen, mistře, zeptal se pátka. Jistě. A proč ne, už ho omrzelo vysvětlovat panu Strouhalovi, že není žádný alosí rásek. Bylo to naprosto zbytečné, Strouhal prostě odmítal říkat mu jinak. Rodina v pořádku. Ve znamenitém, pane Strouhal. Za chvíli se přihasí manželka jako šireon. Musím hodit přes ulici stromek. Nebo vjede na zahradu jako posledně a už se odtud nedostaneme a budu zas muset schánět. Nožíře s traktorem. A necítíte se někdy sám. Vojtěch Pátek se často cítil osamělý a smutný, ačkoliv psal pohádky veselé a jiskřivé, plné báječného humoru ale považoval svou melancholii za slabost a nepřiznával se k ní. S tímhle teletem ukázal dýmkou na psa. Pane strouhal, mohl byste se vycítit sám s takovým koníkem v kvartíru. Těžko, zasmál se strouhal. Poslyšte, to je moc hodný pes. Pátek odporoval jako všichni majitelé hodných psů, kteří mají vždycky mindráky, že jejich zvířata nejsou krvežíznivými dravci nebezpečnými hlídači a obávanými dáviči. Při čaji a chlebíčkách, které Vojtěch Pátek s láskou stvořil, domlouvali se o praktických věcech. Strouhal totiž zamírný poplatek vykonával na Pátkově zahradě různé práce. Teď šlo o nařezání dřeva, výrobu otýpek chrastí na letní táboráky, zimní ošetření stromů a ještě další maličkosti, kolik se jich v zimě na zahradě vyskytne. Během rozhovoru plynul příjemně čas, který pes Alexandr trávil rozumně spánkem. Najednou spustil mžurky, nastražil uši a prudce zvedl hlavu. Tiše zakňučel. A vyletěl a hnal se ke dveřím. V zápětí i oba muži zaslechli motor vozu. Pátek vyskočil. Moje žena. Honem ven, nebo budeme prohazovat sníh. Nejdřív vyletěl Alexandr. Vyřítil se otevřenými vraty a jeho zásluhou nefěla Inka Pátková až na zahradu, protože se bála, že zajede Alexandra. Vystoupila z vozu, štíhlá a černovlasá, fyzicky neobyčejně odlišná od svého muže, z rysy obličeje, které zřetelně značily její semický původ. Její přivítání s Alexandrem bylo divoké a mohutné. Ježíš, pravil pátek, to jsem zvědav, jak vycouváš. Obrátila se směrem, kudy přijela. No jo, řekla hledíc zamišleně na 15-centimetrovou vrstvu sněhu. Byla jsem nějak zamišlená. Nedá se nic dělat, pánové, budete muset tlačit. Raději hned, než bude tma a než mi vychladne motor. Pustila psa dozadu, usedla k volantu, nastartovala a nechala se tlačit zpátky. Po půl hodince zábavy v kyprém sněhu nebyla na strouhalovi nic suchá a Vojtěch pátek dýchal otevřenými ústy jako pes Alexandr ležící v teple na zadním sedadle. Pátek byl nepatrně vzdálen na prostému zhroucení. Svalil se do sněhu. Sakra, řekl, ty dovedeš připravit zábavu. Křepce vystoupila, pustila Alexandra a pravila, jdeme pro kufry, ne hodíme je na střechu a dozadu naložíme polena, aby jsme měli čím topit v krbu. Když bude rodina pohromadě, musí taky hořet její krb. Tak do toho, pánové. Jeden rok a jeden měsíc před srpnovým ránem. Z jistého odstupu jevila se řeka jako stříbropěná. Čeřila se na kamenech poslední mělčiny a čeřily stovky lidských těl, která se v ní cákala. Odpolední slunce se opíralo do těch vl a vlnek a dávalo řece lesk. Velmi ho potřeboval onen proslulý rekreační tok, zde na konci své cesty při ústí do jezera. Skalnatý kanion se poněkud rozvíral na katastru obce Hrádek a louka se otřásala hlomozem horkého sobotního odpoledne. Auta a stany, tranzistory, plavci i neplavci, volejbalisté, fotbalisté, badmintonisté muži sval a šlacha i pupkatí strejci. Sex bomby, vyžlata i dámy. Nebylo chaty v celé oblasti hrádku, aby zde neměla zástupce. I mnoho zahradníků podlehlo vedru a nechalo se zlákat k řece. Bylo to odpoledne, které touží po stínu. Odpoledne ospalých chlátků a bodavého hmyzu, horlivých včel a pustých míst na zašlých suchých pastvinách kolem obce. Zdálo se, že panuje jen řád přírody a slunce a lidé pouze vnášejí svým nesmyslným a neorganizovaným hemžením do toho všeho zmatek. Ve skutečnosti tomu bylo docela jinak. Bez plánu a živelně se pohybovalo v celé oblasti pouze několik neodpovědných mladíků a dívek, kteří táhli bezcílně krajem a jedli a pili a spali a koupali se a slunili, kde dala náhoda a přitažlivost místa. Ostatní plnili různé úkony, mezi něž patří i reprodukce pracovní síly a mnozí měli i své poslání. Tak například lidé nadporučíka Nýdra konali obvyklé pochůzky podle předem vypracovaného a řádně obměňovaného plánu plníce také mnoho stálých úkolů, z nichž jedním, zapomínaným, byla evidence vozidel cizích značek. Za hercem Medunou přijelo několik přátel z divadla večer je čekalo představení v přírodním divadle blízkého zámku Slabina. Nyní se povalovali nečině u vody, ale i oni byli spoutáni řádem svého života jako Gustav Truhlařík, u něhož pivo teklo proudem a dalo se očekávat, že v podvečer a nepřijde bouřka, to k piva ještě zesílí. Také Truhlaříkovi a jeho rodině nezbývalo než běhat kolem pípy. I v tomhle vedru oděli se sestry Zounové do Černého, aby se odebrali do kostela, kde se už léta pro nedostatek kněží nekonala odpolední pobožnost. Se měly však klíč, neboť o kostel pečovali a byli hotovi v kteroukoliv dobu jakémukoliv prosebníku pro chvíli rozjímání a modlení kostel otevřít a poskytnout tak možnost blahodárné duševní vzpruhy. A z jejich chatové osady mítinky šel na dráhu jako každou neděli železničář důchodce Václav Šimon aby sloužil jako brigádník na stanici v Petrovicích. Chodíval v neděli a ve čtvrtek pravidelně jako hodiny. Ne přes vesnici, ale zadem přes habernu, kolem truhlaříka a přes pastvinu. I Bořek Homolka žil pod tlakem povinností. Byl s rodinou u řeky, ale sledoval hodinky, o půl páté se zvedl, rozloučil se, pošimral ročního Filipka na hlavě a ubíral se na habernu, aby, jako každou prázdninovou neděli, odjel na služební cestu. Karel Strouhal plnil povinnosti ke své zvěři, choval mnoho králíků, několik morčat a ovci a hrabal na pastvinách seno. Spisovatel Vojtěch Pátek pod vedením a za dozoru manželky snil v lehátku na stinném místě zahrady a pes Aleksandr spal mu u nohou, plně tak své psí povinnosti. Na hrádku a v okolí byla prostě neděle jako kdykoliv jindy, v létě, v červenci. Dnešní byla obohacena vzdálenou střelbou, neboť na bývalou vojenskou střelnici za Jílovcem dorazil autobus s pražskými SNBáky, kteří si sem čas od času jezdili vylepšovat střelecké umění. Tuto roční dobu konali zájezdy s chutí, neboť v podvečer hupli do řeky a večer se u říka silně posilňovali na zpáteční cestu. V restauraci na stavidle, kam se chodívali hřát v zimě, bylo totiž plnoletních hostí, rodin s dětičkami, a stavidlo proto nebylo správným prostředím pro mužské osvěžení. Po šesté hodině odjel z návsi od Národního výboru první autobus. Dalo se do něho ještě nastoupit a pohodlně stát. Jím odjížděli většinou příležitostní návštěvníci hrádku a hosté chatařů. Další autobus odjížděl krátce po osmé a poslední před jedenáctou. Nedalo se v nich ani sedět ani stát. Proto používal Bořek Homolka autobusu prvního, ale nikdo z cestujících, pokud byli později zjištěni a dotazováni, si nevzpomněl, jestli onen přívětivý úředník s nimi opravdu cestoval. Představení v přírodním divadle na Slabině začínalo až v 9 hodin, kdy bylo bezpečně tma a režisér mohl kouzlit se světly. Někteří z medunových hostů odjeli už dřív, zůstal jen blír, rozvedený a tím momentálně osamělý muž. Rozhodl se povečeřet u truhlaříka, po představení se vrátit s medunou a strávit noc v podkroví truhlaříkovy vily. Kolem šesté seděl na dvoře truhlaříkova výčepu, poblíž otevřených vrat a ve slabém stínu u bohé břízky, živil se dvojitou porcí bustů s cibulí, které byly jeho zamilovaným jídlem, a nekonzumoval je z nedostatku prostředků na jinou stravu. Jeho tvář, obecenstvu a divákům televize známá svou unilou nehybností a chladným šarmem, nad talířem poněkud rostála, byla pěkně zarudlá od sluníčka a dvou piv, které si dal před večeří jako počinek. Nevěnoval se však jídlu s plným soustředěním, ale ze zvyku a poněkud kradmo pozoroval hosty a obtloustlého truhlaříka, který co chvíli vyrazil z výčepu s věncem piv v rukou, a dále ty, co se vraceli od řeky. Nepochybně ho zaujala mladá žena, dost drobná a velmi štíhlá. Měla šedavě žluté, zcela nakrátko ostříhané vlasy, plavky hráškové barvy a tlačila před sebou dvoukolový kočárek s dítětem. Blíří sledoval od chvíle, kdy se ocitla v jeho zorném poli. Ubrány bezděčně zvedla oči a všimla si jeho pohledu. Jako dobře vychovaný muž, jako herec jistý si sám sebou, odložil příbor s gestem muže pojídajícího roštěnou protkanou laníži, nadzvedl se na židli a ženu mlčky úklonou pozdravil. Odpověděla mu úsměvem. A pak zmizela a blír silou vůle odolal, aby se za ní neobrátil. Kamaráde, ozval se za ním Meduna, nechat tě chvíli bez dozoru a navazuješ známosti. Blír využil toho, že se musel obrátit k Medunovi a mohl tedy ještě jednou obhlédnout dosud neproskoumané partie zelených plavek a všeho ostatního kolem. Sakra, řekl Blír. Už budu hotovej. Ale dal bych si ještě pivo. Víla, člověče. Tady choděj víly. Ani jsem si nevšim, pravil Meduna a mával na truhlaříka. Čtyři děti a péče o zahradu, dále dvě vášně, houby a ryby, stačily na zaplnění zájmů jeho osobnosti, dvě, pane Truhlařík, mírně odfoukl pěnu a přimhouřil oko. Když se podíváte rovně před sebe, řekl polohlasně, tak uvidíte, pane Truhlařík, takovou hubenou, krátce ostříhanou blondýnu. S tím kočárkem? Jo. Co s ní má bejt? Jen tak, že jsem ji tady ještě neviděl. To se divím. Homolková. Drahuše. Bejvá dost často sama. Fon je takovej živej. Drahuše, řekl Blír svým známým sonorným hlasem. To není hezké jméno. Platíme. Na rozhraní července a sepna vypukly deště. Liák plácal na okno malostranského paláce a drahuši Homolkové se zdálo, že muž sedící před oknem je nacukaný vodou, která během posledního týdne spadla. Byl to vedoucí jejího muže a viděla ho v životě poprvé. Dumlal cigarety na teklý myrty a sádlo na tvářích se mu třáslo. Věc je vážná, mlaskal. My jsme zjistili, soudružko, že na služební cestu nebyl poslán. Pokrčila rameny. Odjížděl pravidelně každou neděli k večeru s tím, že druhý den ráno jede buď na služební cestu, nebo má důležitou schůzi. Ano, řekl muž zasmušile, to se stává. Ale on měl také jiné zájmy, hovořila jako o deštivém počasí. Vím. Pardon, soudruško, to nic nevysvětluje. Z naší strany jsme udělali mnoho a nepodařilo se nám ho vypátrat. Požádali jsme o diskrétní pomoc bezpečnost, ovšem i zde zůstalo pátrání bez výsledku. Byli i u mě. Ano, prý jste jim řekla, že musel odejít v plavkách, protože, jak jste později zjistila, byly jeho šaty na místě ve skříni. To jste nezjistila hned, že? Kdybych to byla zjistila, nečekala bych týden a začala se po něm schánět hned. Tak dlouho ještě nikdy nebyl, totiž byl ale vždycky se nějak ohlásil nebo zavolal. Proto soudím, že je věc nesmírně vážná, opakoval muž protivným tónem schovývavé nadřazenosti. Měla chuť ho kopnout a odejít. Ale na něm záleželo, jestli dostane manželů v plat a vůbec všechny další náležitosti. V hloubi duše doufala, že se manžel objeví a nebude zbytečně komplikovat situaci. Náš úřad není sice klíčovým místem, pokud jde o státní tajemství, pokračoval muž, ale něco by zde přece bylo. Jistě zajímavé materiály. Ztratili se? Ne. Jistě ne. Jsou zajištěny podle předpisů. Ale váš manžel měl k ním přístup, jako i mnoho dalších, samozřejmě. Musel jsem věc oznámit nadřízenému, požádali jsme o pomoc státní bezpečnost. Myslíte, že odešel za hranice? Neměl pas a. Nelamte si tím hlavu, pravil a podal jí tučnou ruku, kterou byla nucena stisknout. A svůj odpor chabě zaklít úsměvem. Pozval jsem vás hlavně proto, abych vás připravil na soudruhy, kteří s vámi jistě budou mluvit, abyste si taky všechno mohla dobře rozmyslet. Opustila palác a přecákala přes malé náměstí k vozu. Muž, co s ním před chvíli hovořila, Stál za záclonou a pozoroval ji, dokud neodjela. Jazykem bezděčně přejížděl po nadukaných rtech. Jinak měl pravdu. Před domem ji čekal jeden nenápadný muž a u dveří bytu druhý. Pozvání na kávu odmítli. Pozvali se sami a požádali o klíče. A ji poprosili, aby vyhověla jejich pozvání k návštěvě. Kde máte dítě? U sestry zavolejte jí, že máte neodkladnou záležitost a že přijdete později. Počkali, jestli poslechne, a laskavě dávali pozor, aby vše přesně vyřídila. Ačkoliv vypadala klidně a sebevědomně, cítila, že se jí začínají chvět krásná kolena. Viktora Blíra odvezli přímo ze zkoušky. Mnoho mu nevysvětlovali a jeho dopředu protáhlí, Mírně pitomý a mírně znechucený výraz obličeje nebyl tentokrát dílem jeho hereckého umu. Navštívil jste v poslední době hrádek. Ano, seděl jste v restauraci u Truhlaříka. Ano. Zavedli ho do místnosti a postavili před ženu, kterou poznal okamžitě. Znáte tu paní. Ovšem. Viděl jsem ji jednou, je to on, zeptali se té štíhlé dámy. Ano, je. Proč jste zdravil paní Homolkovou? Protože se naše pohledy náhodou setkaly a já jsem považoval za slušné ji pozdravit. To je všechno. Uvidíme. Vyšetřování se pak dále ubíralo obvyklými cestami. Dotazovaní byli ponecháni v určité nejistotě. Nadporučík Nýdr cítil divné svědění, když byli u něho. Uposlechl hlasu, který mu důtklivě radil, drž hubu, a nezmínil se o své teorii s modrým Mercedesem. Neboť srovnávat pracovníka významného úřadu s nějakými rváči a opilci se i jemu zdálo upřílišněné. Ostatně celá záležitost se přes hrádek překulila jenom okrajem. Za pár týdnů případ začínal uhasínat. A někdy v té době koncem září, půl hodiny před začátkem představení, Volali Blíra k telefonu. Blír, řekl sonorně. Tady homolková. Ráda bych s vámi mluvila, pane Blír, ovšem, řekl a myslel, do čeho se zase pro Krista pána zaplétá. Představení končí před desátou. Budu vás čekat ve voze před kinem Blaník. Ano. Děkuji. Budu se těšit. Naschledanou, milostivá, řekl Blír a silně polkl. V době, kdy se nadporučí knídrchystal chystal na dovolenou, aby poté nastoupil na jiný okrsek v rámci posílení kádrů, přijel do hrádku na motorce mladý muž, který patrně nebyl v kraji poprvé. Zastavil u restaurace na stavidle, dal si polévku a velký džiné na zahřátí a otce válal na svém stroji do lesa za osadu mítinky. Les stál téměř na konci ostrohu, který čněl kdysi nad soutokem řek, tedy skoro na konci vodní nádrže. Obyčejný díl smíšeného lesa mladého muže neobyčejně zajímal. Měl s sebou dokonce i velmi podrobnou mapu a procházel místo křížem krážem, lezl na hromady, které zde Bůh ví, kdo nakupil, a lezl do protáhlých děr, jež vyhloubil Bůh suť kdo, odharnoval listí, šťoural se v zemi, Zvlášť se zdržel v prohlubni, která snad byla zapomenutou pískovnou, občas něco sebral a vložil do brašny. Zatímco kousek dál byly zajímavé stráně nebo aspoň trochu schůdnější lesní terén, kde se dalo jít bez lezení a klopítání, onen mladý muž se několik hodin zdržoval právě v tomhle nejneschůdnějším terénu. Listí už opadalo, takže měl, když vylezl na některý vyšší kopeček, Docela přijatelný rozhled po celém rozrytém a nevlídném místě, které bylo problízké i vzdálenější chataře příhodnou skládkou odpadků a přirozeným lomem, až do nedávna, kdy se místního polesí ujal nový lesník s mladou, velmi přísnou ženou, kteří zhotovili tabulky zakazující skládku a těžbu nerostného bohatství, balvanů, dobře se hodících na skalky a do základů chat. Ačkoliv se mladý muž, který se onoho sluného listopadového dne v lese potuloval, nijak nekryl, ačkoliv se choval až mimořádně nápadně, stalo se, že nebyl nikým spozorován. Nikomu nebyl podezřelý hluk jeho motorky a nastavidle ho k večeru obsloužili jako náhodného návštěvníka, na kterého se druhý den zapomene. Devět měsíců před srpnovým ránem Člověče, a na Zounová bušila koncem hole do kamene na cestičce k zádním vrátkám, okamžitě odejděte. Já jim říkala, že ten smrad nesnesu. Ale paní, říkal Karel Strouhal a díval se jako Apoštol Míru, vždyť tajímka se vybrat musí. A dnes je nejlepší počasí a paní. Karlová mi už dávno říkala. Která paní Karlová? Přece vaše sestra. Která? Paní Alžběta Karlová strouhal stál v gumácích u otevřené jímky, v ruce šoufek alil vybíraný obsah do 200-litrového železného sudu, který měl připevněn na vozíku. Nahoru si udělal pevně přiléhající poklop, u dna vyrazil díru, kterou zazátkoval vhodně seříznutým špalíkem dřeva. Na přání chatařů konal tuhle bohulibou, ale nepříjemnou práci tam, kde to nechtěli dělat sami a kde nepotřebovali zhnojit kompost. Pokud to bylo někde na Haberně, zavezl si obyčejně pár sudů na vlastní kompost. Alžběta, pronesla pohrdavě Anna Zounová, nikdy nebyla vdaná a ničemu nerozumí. Já vám nařizuji, abyste i hned odešel. Zápach je naprosto nesnesitelný. Už jsem skoro hotov, odpověděl strouhal skromně. Snad si byl vědomý z té svaté lži. Poprchávalo totiž onoho listopadového dne a vlhký vzduch zhutňoval zápach a činil jej kromobyčejně těžkým. Ještě tenhle soudek a už to bude. Zounová se otřásla a nebylo jisto, zda stářím nebo zlostí. Ještě několikrát udeřila holí do země, strouhal zatím přerušil práci a ve skromném a uctivém postoji čekal, neboť nechtěl výřit pachy a tím zounovou popouzet, si ještě něco pro sebe zašeptala a trhavými kroky se odebrala k zadním vrátkům. Strouhal se, usmál a pokračoval v díle. Bylo totiž obecně známo, že kdykoliv se nejstarší ze sester rozčílí, což se stávalo, jak místní věděli, velmi často odebere se do lesa k božím mukám, aby si ulevila modlitbou. Muka stála asi sto metrů západně od mítinek a nikdo už nevěděl, jak dlouho tam jsou a kdo je tam vlastně postavil odborník by patrně ten prostý kříž a podstavec odhadl na první polovinu minulého století. Strouhal počkal, až za zounovou zaklapnou vrátka, a pokračoval v práci. Když naplnil sud, zapřáhl se do vozečku, objel domek a obsah vypustil na nízký kompost pomocí starého žlabu. Pomáhej pánbu, ozvalo se mezi stromy vedlejší zahrady. Dobrý den, odpověděl strouhal, který přes pach šířící se kolem jeho díla ucítil smrad dýmky cestáře nožíře. Nadříví. Nožíř vykoukl nad husté roští, kterým byla obrostlá zahrada tří sester. Jo. Tohle bych jim nedělal. Někdo to udělat musí, řekl strouhal skromně. Ucpal zátkou díru v sudu a vrátil se k jímce. Za chvíli se z vedlejší zahrady ozval hvist cirkulárky. Mladý muž, který se před několika dny potuloval v lese poblíž hrádku, stál před svým představeným, důstojným plešatým mužem. Příštím rokem do městce nemůžu, říkal. A smetana nemůže na hrádek. Vy sám víte, jaká pozoruhodná lokalita to je. A co si představujete dělat? Připravit. Několik sond, Nejdřív Maringotka, koncem léta Domek. A pak to Smetana převezme. Nestratíme ani já, ani on. A bylo by škoda peněz. Ovšem, řekl muž. Tak vám to, pane kolego, schválíme. Útěk z ústavu pro nezletilé provinilce nebyl pro Adama Rosického činem, kterým by se chtěl osvobodit a dosáhnout bezpečné a trvalé svobody, ale důkazem, kterým chtěl opět přesvědčit svět a sebe, že když chce, dokáže vymyslet dílo brilantní a uzavřené. Problém byl v tom, že celkem málo kdo pochyboval o tomto posledním faktu, nejrozhodnějším oponentem byl konec konců patrně Adam sám, jak už to v takových případech bývá. Pochybnosti, pokud šlo o činy Adama Rosického, vyplývaly spíš z úvah o výsledných efektech, které obvykle běžná lidská společnost považuje při nejmenším za přemrštěné. On sám vůbec utíkat nepotřeboval. Měl být propuštěn za tři měsíce, což byla po čtyřech letech pobytu v ústavu doba nepatrná a zanedbatelná. A kromě občasných důkazů své inteligence, jež se velmi podobali tomu, co uskutečnil nyní, bylo jeho chování v mezích norem mladistvých provinilců. Na přání rodičů, jimž se jevil nezvládnutelným ničitelem, byl jeho pobyt v ústavu prodloužen o rok, a právě za tři měsíce mu mělo být devatenáct. Až do posud se nedopustil ničeho, co by mohlo být podkladem pro zahájení trestního řízení. Mnozí mysleli, že jde o čirou náhodu, jiní to přisuzovali blahodárnému vlivu výchovného zařízení, Adam Rosický o tom zřejmě nikdy neuvažoval. Nyní, když vymyslel plán a získal pro něj ještě další chovance, musel uvažovat určitým způsobem velkoryse a pro zdar věci pominout úvahu o zákoně. Celý plán mohl být uskutečněn pouze za předpokladu, že bude získán malý dodávkový vůz, kterým se do ústavu přivážely potraviny, a posléze traktor s valníkem stojící pohotově u kraví na JZD vzdáleného asi dva kilometry. Ona výměna dopravních prostředků umožní prchajícím, aby za sebou zastřeli stopy. Třeba že byl Adam Rosický mladý a neskušený a neměl se prakticky kde poučit, byl jeho plán v podstatě dokonalý. Adam Rosický nehodlal táhnout s celou tlupou krajem a živit se vykrádáním chat, jak je to u naší naivní narušené mládeže obvyklé, protože věděl, že je stejně nakonec pochytají všechny. Jemu šlo pouze o čin útěku. A jako cíl zvolil rodinný majetek, chatu v hrádku. Tam byla konečná fáze plánu útěku, nocleh, zásoby na další cestu a rozchod. Jeho mladší společníci ochotně souhlasili, neboť pochopili zřejmé riziko, které by vyplynulo z dalšího společného podnikání. Výhodou bylo, že jeden z nich měl velkou zálibu v motorismu, proto byl také v péči ústavu a uměl velmi dobře řídit. Dva další chovanci přislíbili dělat zeď prchajícím. Dezertéři byli připraveni na určených místech. Řidiči se podařilo nastartovat vůz v několika vteřinách. Nevyskytly se žádné nepředvídané okolnosti, jako například píchnutí pneumatiky nebo nedostatek benzínu, takže dodávka opustila vesnici, kde byl ústav. Plánovaným západním směrem, určenými lesními cestami a okresními silnicemi se dostala ke kravínu, kde stál opuštěný traktor s valníkem. Chlapci sem chodívali často pracovat, takže i zde byli připraveni. Dodávku nechali pod přístřeškem, předem nachystanými sochory pomohli traktoru na svach a jeli docela potichu a skryti zrakům těch dvou-tří lidí, kteří to dopoledne mohli v kravíně být, dobrých 600 metrů až k okraji lesa. Teprve zde nechali traktor, aby zabafal. Tři se uložili pod pytle na valník, Adam s řidičem zůstali na traktoru. A pustili se směrem na jihovýchod, kde ležela obec Hrádek, vzdálená asi 40 kilometrů. Riziko, že budou chyceni, zůstávalo nepatrné. Budou především pronásledovat dodávku jedoucí západně. A budou stíhat pět chovanců. Takže nemůže být podezřelý traktor s řidičem a závozníkem, který se pohybuje skoro opačným směrem. Zvláště když takový povoz nevzbudí pozornost jízdou, která neodpovídá předpisům, a naopak se bude pokojně ploužit okresními silnicemi a polními cestami. Adam Rosický znal dobře kraj stoulek, které podnikal ještě předtím, než byl svěřen státní péči. Měl také dobrou turistickou mapu, kterou si už dávno opatřil a na níž celou trasu důkladně prostudoval. Při volbě směru dbal aby se vyhnuli pokud možno větším místům, silnicím s mnoha autobusovými linkami a tak dále. Byla to výborná hra, která se podařila. Asi čtyři kilometry západně od hrádku zajeli pod opuštěný seník. Odpojili valník, nadspali se všichni do budky traktoru a začali šplhat po lesní cestě vzhůru do vrchu, který měl na mapách název Větrník. Bylo to vlastně táhlé zalesněné návrší, Stranou vesnic a komunikací, známý cíl houbařů, jinak dosud místo opuštěné a lidu prázdné. Hluk traktoru bylo slyšet do velké vzdálenosti, ale ten, kdyby jej slyšel, těžko mohl určit směr. Ozvěna ze strání a lesů pomáhala mást. Že se hrabali s traktorem až bůh ví kam, bylo součástí matení stop. Pod seníkem si valníku hned tak nikdo nevšimne. A než kdo najde traktor na větrníku, to může klidně uplynout několik týdnů. Dorazili až k triangulačnímu bodu, kde zaparkovali. Adam zůstal na místě. Dva poslal vpravo a dva vlevo. Měli odpočítat pětset kroků. Tam zůstane jeden stát a druhý půjde dalších set. Až budou kroky odpočítány, ozve se každý hvizdem. Adam pak hvízdnul dvakrát a všichni se vydali jednotlivě směrem na západ, prostě z prudkého kopce dolů. Dorazili na silnici, která vedla podél jezera, dali se vpravo, jako jednotliví nenápadní chodci došli až k mostu a teprve ve starém lomu vlevo od silnice k hrádku se znova sešli. Zidič dorazil podle plánu první. Všechno klaplo znamenitě. Teď nezbývalo než zajít hlouběji do lesa. Za světla ještě na jeho okraj, obejít mýtinky, vyhnout se volnému prostranství za nimi, dostat se do skalnaté jámy za Habernou a počkat, až bude úplná tma. Odtud k chatě Adama Rosického bylo už pár kroků. V chatě plánovali zůstat dva dny a dvě noci, v noci topit, aby nebylo vidět kouř, a samozřejmě nesvítit, ve dne spát a pozorovat. Když na místo schůzky dorazil šťastně poslední z nich, byli si jisti, že není lepší party. Adam s uspokojením přijímal jejich chválu. Měli pocit, že by mohli dokázat všechno. Jen klid, Bobečkové, řekl Adam stroze a musel se trochu přemáhat, aby nedal najevo vlastní pocity štěstí. Ještě nejsme na místě. Žádnej kravál a tady pomalu do kopce. Jako hodný hoši na procházce. Hlavně mi neřvěte. O něčem si přemýšlejte, abyste neměli chuť se projevovat, poslechli ho dost ochotně, protože se jim po tom horkém dnu klepali nohy únavou. A měli hlad. Celkem bez zájmu se ploužili lesem. Sakra řekl najednou jeden. Baba, na rozhraní jakýchsi nezřetelných polních cest stála před božími mukami, vyšlá stařena v černém. Potočila hlavu a zřejmě je viděla. Ostatně byli v lese, kde už se stromů spadalo listí, jako na dlani. Běžte dál, řekl Adam. Běžte a nekecejte. A pozdravte. Slušně a uctivě. Jestli se neklamu, je to stará zounová. Modlí se. Mě určitě nepozná. Když se budete slušně chovat, pozve nás na koláč, někdo se tiše zasmál. Tak běžte, běžte. Jakoby nic, zasyčel Adam. Rozkývali se jako pubertáci a udělali ze sebe hodné chlapce. Změřila si každého jednotlivě a váhavě odpověděla na pozdrav. Patrně jejich slušnému chování nedůvěřovala. Nebo vůbec nedůvěřovala. Nebo prostě měla zvyk si každého měřit. Nesli se dál lesem a cítili, že se za nimi dívá. Hernajs, nice, to je asi baba je, zašeptal Adam. Nezrychlujte a nekecejte. Vydrželi to a ulevilo se jim, když zašli za terénní vlnu. Zastavili, aby si trochu vydechli po té psychické námaze. Nejde za námi? Proč by? Vyhlídni, ale dej bacha. Malinko vyhlídni. Haberna se zdála být nejklidnějším místem na světě. Lovík se brouzdal v listí a bral to od vrátek k vrátkům. Byl to v podstatě skažený a nevychovaný pes, protože čekával chataře u autobusu a celou sobotu a neděli brousil od chaty k chatě, aby se pozdě večer vrátil domů a padl přežráním. Jinak, jak tvrdil Gustav Truhlařík, nebylo lepšího barváře. Lovík se zastavil i u plotu chaty Vojtěcha pátka, postavil se na zadní, opřel se o plot a tiše zakňučel. V patře za velkým oknem bylo vidět pátka skloněného nad psacím strojem a patrně snícího ohejkalu Majblochovi. Dole se objevila obrovitá hlava dogy Alexandra s mírně strejcovským výrazem. Lovík s Alexandrem se přátelili. Alexandr zaknučil a truhlařík nadhodil na rameni kulovnici. Pátek se podíval na cestu a zamával. Koupím mu fajfku, křikl truhlařík a ukázal na Alexandra. A červený kalhoty. Bude legrace, jak v cirkuse. Předseda Jednoty lidových myslivců měl totiž pořád ideu udělat z Alexandra, kterého nepovažoval za psa, protože se nehodil k lovu, Šaška. Vojtěch pátek se zasmál a vrátil se myšlenkami ke svému Majblochovi. Alexandr zakňučel, neboť mu lovíkova přítomnost připomenula krásný psí život. Posmutněl a odebral se za svým pánem ulehl u jeho nohou a hlasitě, truchlivě zývl. Lovík se dál věnoval pozoruhodným pachům a následoval Gustava Truhlaříka, který prošel habernou, onou částí lesa, která tak velmi zajímala mladého muže s mapou. Jeho pán se stoupil dolů k jezeru, postavil se na prkno, jež vyčnívalo nad vodu a bylo molem zdejšího přístavu, a dvakrát zahvízdal. Za chvíli vyšel z domku na druhé straně vody muž v holínkách, vlezl do malé pramice a pomalu vesloval k truhlaříkovi. Přidržel lodku u aby i mohl pohodlně nastoupit, odrazil a vesloval zpátky. Truhlařík se uvelebil na zadním sedadle a zapálil si doutník. Včera v noci ho zas viděli, řekl muž uvesel. Je tam určitě. To je fajn, pravil truhlařík a zabafal. Voný dým klesal k hladině a ve vlhkém vzduchu a v drobném dešti se dlouho nerozplýval a následoval pramici jako kus tajemně modré mlhy. Pane Strouhal, opravdu šla k božím mukám, Alžběta Karlová byla vyplašená jako slepice. Strouhal vypustil ze sudu poslední zbytek obsahu jímky a chystal se k odchodu. Svlékl dlouhý černý gumák a přivázal ho k voji vozejku a u pumpy si opláchl holínky. Na mou duši slečno. Ale tak dlouho tam ještě nebyla. Podívám se za ní, jestli chcete. Buďte tak hodný, pane strouhal. Stěžovala si, že jí z toho zápachu bolí hlava a že se celá motá. Ale my jsme přece tuhle práci museli udělat, ne. Samozřejmě, vždyť to bylo už plný. Vidíte, snad jsme mohli jen část, ona to tak nesnáší. Jsme obě tak neklidné. Strouhal přikývl a vydal se k božím mukám. Stmívalo se, déšť zhůstl. Z vedlejší zahrady v pravidelných i nepravidelných přestávkách kvílela cirkulárka. Při kratších přestávkách si nožíř zapaloval fajfku. Při delších ji cepal. Mokré listí pod strouhalovými nohama spíš mlaskalo, než šustilo, a větvičky praskaly tlumeně. Došel až k železnému litému kříži na hrubě otesaném kameném kvádru. Snad tam kdysi bývala napsána zbožná a darovací formule. Pozlacený Kristus dávno omšel, ukazoval se v příšeří a dešti jako člověk nejubožejší, nejpokornější a nešťastný bůh. Strouhal obešel i kus lesa kolem muk. Zounová nikde nebyla. Pomalu se vrátil. Obě sestry ho netrpělivě čekali na prahu stavení, které bylo něco mezi chatou a chalupou. Schovávali se pod střížku, schrbené, chvějící se a vyplašené. Musela jít na hřbitov, řekl Strouhal. Kam jinam, možná, řekla nejistě Alžběta. Ona by tam přece nešla bez deštníku, vykřikla Amálie. Bože, to ne. Někde upadla. Třeba si zlomila nohu, Musíme ji hledat, pane strouhal. Přikývl. Podívám se ještě na hřbitov, hodil přes rameno popruch vozečku. Když tam nebude, vrátím se. Třeba mezi tím přijde, řekl s nadějí v hlase. Vyjel z brány a místo k Haberně zamířil k vesnici. Zastavil u křižovatky na hlavní silnici a vydal se na hřbitov. Prošel mezi hroby ale bylo zde jen smutno a ticho. Nechal vozejček se smutným sudem na cestě a vrátil se na mítinky. Dověděl se, že Zounová ještě nepřišla. Cirkulárka přestala hvízdat a odcházející nožíř je pozdravil z cesty. Kde pak, řekl na jejich dotaz, já byl celý odpoledne pod kůlnou. Hledat? Já už jsem u muk byl, řekl strouhal provinile to bylo ještě dobře vidět, ale dál do lesa jsem nešel. Nožíř zamyšleně pukal s fajfky. Netrpělivě přešlapoval z nohy na nohu, protože patřil k lidem, co nepostojí. Ale teď se jí nic stát. Nemohlo. Hledat. Co mi dva strejci teď pod mě? Zajdu na stanici, rozhodu strouhal. To bude nejlepší. Pořádné pátrání se rozběhlo až za několik hodin, než se je podařilo podporučíku Havelkovi zorganizovat. Nový velitel bydlel dosud ve vzdálenějším městě a dojížděl. Měl se dostavit jako obvykle až ráno. Akce se na podporučíkovu výzvu zúčastnili ještě další muži z Hrádku, k ním se připojil i noží se strouhalem takže restaurace na stavidle zůstala toho večera otevřená jen pro Vojtěcha Pátka a jeho Alexandra. Seděli v polotemné zasmušilé místnosti, Pátek pojídal svou hojnou večeři a Alexandr se nechal krmit a laskat servírkou Jarmilou, manželkou kuchaře Kočandrleho, útlým světlovlasým stvořením, kterému dělalo dobře, že toto zvíře zvící malého koně je k ní přítulné a laskavé. Opřen o okénko kuchyně zíral kočandrle do sálu a restauratér Evžen Frýba si docela výjimečně natočil pivo a sednul si s dovolením k vedlejšímu stolu. Vedli řeč o případu Ani Nové. Kočandrle mínil, že je to absolutně záhada a že nastane doba, kdy se z hrádku začnou stěhovat lidi. Vojtěch Pátek, ač pohádkář, díval se na věci střízlivě, nevidím, řekl, souvislosti jsou to spíš neobvyklé náhody. Podívejte, to vždycky musí být nějaká souvislost. Kdyby to byly ženy. V přiměřeném věku. Pak je zde pravděpodobnost, že to je sexuální vrah. Ale tady. Mužský, ženský, mladý, starý. Frýba byl ze staré živnostenské rodiny, žijící mnoho generací z péče o zákazníky. To v něm kromě jiného zanechalo vrozený reflex neurčitosti, pokud jde o reakce na mínění některých zákazníků. Nožířovi nebo labíkovi by klidně řekl, že kecají voloviny. Nyní však odpověděl, ať je to náhoda nebo ne, je to zatraceně mizerná věc. Zatím se to moc nerozkřiklo. Zatím o tom žvaní chlapy tady v hospodě. Ale lidi to musí napadnout a napadá je to. Vsadím se s vámi, že příští sezónu mi zde poklesne tržba. Tuhle někdo povídal, řekla Jarmila Kočandlová, že se takový případy stávají i jinde. Najednou se ztratí člověk. A tvrdil, že to dělají ufo. Ufo, podivil se frýba. Co to je? A Flying Objects, poučil ho pátek. Létající talíře. Blbost? řekl Frýba. To by se muselo vyskytnout hromadně i jinde. Třeba jsou pro ně na hrádku výhodný podmínky, mínil kočandle zarámovaný v okénku do kuchyně. Ale nýdr, řekla jeho žena, která seděla pořád na bobku a drbala Alexandra za uchem, jak jsem vyrozuměla, co si tak esenbáci povídali u piva, viděl nějakou souvislost se štěpkovickým archívem, přítomní se zamysleli. Fakt je, řekl za chvíli Frýba, že to byli většinou starou sedlíci. Ale prosím vás, baba Zounová. Hele, byli to většinou divní lidi. Ty bytosti z lítajících talířů pozbírali pěkný spolek. Výtržník, vožrala, zlá baba, děvkař, notorik. Hele, myslíte, že pijou pivo? Nabít bych jim pivo a zazdil do každýho frtna pak by se váleli kolem lítajícího talíře jak klubíčka. Poslyšte, řekl Vojtěch pátek, prší a je smutno. Co kdybychom si dali všichni dohromady lahvinku? To je nápad, souhlasil Frýba a šel pro ní. Nezůstalo při jedné. Takže když se dlouho po půlnoci Vojtěch pátek vracel na habernu, kráčel na silných nohách zvlášť těžce a nebylo to především proto, že vážil hodně přes metrák. Nad krajem leželo zamračené ticho, tma byla jak v márnici. Neúspěšní pátrači se už vrátili do svých domovů, jen na okrsku zbyla větší pohotovost. Protože přišli až po jedenácté, dychtivým a žíznivým Frýba už neotevřel. Byl bych tady až do rána, řekl jim přímo. Běžte spát, já jdu taky do postele, ale vrátil se do lokálu k pátkovi a svým dvěma zaměstnancům rozešli se neradi. Ale když nakonec kočandlová tak silně zývala. Bylo bezvětří a žádný prout, přestalo pršet, a dokonce se oblaka nějak před ránem zvedla a břeh byl dost jasně vidět. Přesto loďka tápala a záběry vesel byly značně nejisté. Když našla přístaviště, ukázalo se, že je vlastně s podivem, že je vůbec našla. Veslaři totiž padala hlava na prsa a truhlařík dvakrát šlápl do vody, než se strefil na prkno. Nebylo to důsledkem únavy zbdění, ale tím, že noc byla mimořádně chladná a lovci nemohli rozdělat oheň. Nutně potřebovali jiný zdroj tepla. Noc byla velmi chladná a tepla potřebovali velmi mnoho. Ostatně truhlařík měl cvik. Jen neusně v polovině cesty, napomínal Veslaře. Počkám, jak přestaneš veslovat, střelím. Jen klid, zabreptal muž u vesel. Kdybys jen malinko odrazil, mě odrazil. Truhlařík opřel nohu o okraj člunu a strčil, až se posadil do mokrého listí. Veslař zabral a loď se pomalu vzdalovala. Lovík ulehl poslušně vedle svého pána. Měl už toho také dost. Hlava mu bimbala a mžoural. Truhlařík dal pušku na klín a pozoroval člun. Střílet nemusel, veslař byl vytrvalý a snaživý. Dvakrát změnil směr, ale díky mravenčí píly a neskonalé trpělivosti se mu podařilo zmizet pod křovým na druhém břehu. Truhlařík vstal, neboť splnil svou povinnost a na další osudy muže ve člunu nemohl mít vliv. Vydal se lesem vzhůru k hrádku šel po paměti a zalitoval, že si nevzal hůl. Lov byl neúspěšný. Ale kanec chce trpělivost. Několikrát si zabručel slovo trpělivost na Utahaný lovík přestal mít opachy zájem. Ploužil se truhlaříkovi za patami a možná, že si v chůzi občas zdřímnul. Opustili les a ubírali se k haberně. Nad nimi se otevřelo jasnější nebe, z dálky zářila modravá pouliční světla hrádku. Truhlařík najednou zavětřil nosem, ačkoliv by to mělo být povinností jeho psa. Jenomže pes těžko může pochopit, že vůně hořícího dřeva je poněkud neobvyklá v tuto hodinu a na tomhle místě. Jeho východní vítr za teplou frontou, která přecházela nad hrádkem od včerejšího dopoledne, k ním nesl kouř. Hutný, čerstvý kouř. Zastavili se. Cesta před nimi poněkud stoupala a horizont proti obloze tvořili střechy a komíny chat na haberně. Proti nebi bylo zřetelně vidět, že se kouř příjmovalý z komína velké chaty, která patřila doktor práv Adamu Rosickému, synovi doktor práv Adama Rosického a otci chovance Adama Rosického. I unavenému Gustavu Truhlaříkovi bylo okamžitě zřejmé, že nemůže jít o požár to byla myšlenka, která ho napadla nejdřív, ale o lumpárnu, protože věděl, že rodina rosických jezdívala na chatu pouze v létě a výhradně na sobotu a neděli. Party a jednotlivci vylupující a výjídající chaty se hrádku vyhýbali. Chatové osady kolem vsi byly poměrně hustě osídleny stálými obyvateli a také celá oblast ležela mimo směry hlavních tahů. Možná, že svou roli hrála i skutečnost, že zde byl okrsek bezpečnosti. Gustav truhlařík kromě pachu hořícího dřeva ucítil i vůni dobrodružství. Došel k zahradě. Brána i branka byly zavřené. Obešel chatu z druhé strany a zjistil, že vzadu jsou vytrženy tři tyčky z plotu. Rozvážný občan by se prostě sebral a šel oznámit celou věc bezpečnosti. A sám by se odebral domů, aby ulehl a s dobrým svědomím se prospal. Truhlařík byl však pod silným vlivem neúspěšného lovu a starorežné. Vstoupil do zahrady. Potichu obešel chatu a zjistil, že na zadní straně byla železným sochorem utržena okenice a jedna tabulka okna kuchyně rozbita. Sochor se válel u zdi. Truhlařík ho zvedl, potěžkal a nehlučně opustil zahradu. Sochor odložil ve strouze za plotem a bezděčně sáhl do náprsní kapsy, kde měl druhou, zásobní placatou láhev. Odebral se k chatě Vojtěcha Pátka a nechal lovíka zaštěkat. Vzbudili Alexandra a Alexandr svého pána. Pátek se přištrachal ke dveřím na terasu a vyhlédl do tmy. Spal teprve několik hodin a nebyl dobře při smyslech a nestál si na nohou dost pevně. Nic neviděl a proto pootevřel dveře. Alexandr serval ven a kňučel. řík, ozval se z dola tichý hlas. Oblečte se a pojďte mi otevřít. Co je? Jo, co je? PSST. Pátek uposlechl, neboť v rozespalosti a pod dojmem uplynulého večera ucítil jakýsi závan tajemna. Alexandra nechal v chatě, aby nepřekážel, a šel k bráně. U rosických jsou zloději. Nebo zloději. Odvedeme ho na okrsek. Jo. Snad by bylo lepší jim to říct, ne. Nesmysl. Vezměte psa a jdem. Nebylo by snad lepší probudit třeba taky strouhalal. Já nejsem zrovna. Potřebujeme Alexandra. Jinak bych je vybral sám, poklepal rukou na kulovnici. Byl jsem na kanci. Tak já si skočím pro kabát a vezmu si pořádný boty. Kde to je, u Rosických? Pátek účinlivě přikývl. A dostavil se v klobouku, plátěném tříčtvrtáku a ve vysokých kožených botách se psem po boku. Až na ten klobouk podobal se opět zcela zřetelně tlustému pradědečkovi bratří Čapků v mladších letech. Idem. noze, Alexandře. Pes poslechl, ale vzrušením tancoval jak baleťák. Lovík se mu pletl pod nohy. Představuju si to následovně, vysvětloval truhlařík. Zůstanete se psem u díry za plotem. Je tam ve strouze železnej sochor jako případná zbraň. Já je vyplaším předu, budou utíkat k díře v plotě a tam bude Alexandr. No, dodal truhlařík konejšivě, fon je to asi jeden chlap. A když bude mít zbraň? Mám ji taky, řekl truhlařík a pátek, ještě dostatečně neprobuzený, si neuvědomil, že on jako strážce klíčového bodu úniku hraje v truhlaříkově taktické hře úlohu případně obětovaného. Začínalo se mírně rozednívat. Sloup kouře, který se valil z komína chaty, zeslábl. Tak do toho pravil truhlařík a protáhl se do zahrady. Budeme ho mít v šachu. Vojtěch pátek uchopil železný sochor. Za chvíli se ozvalo bušení na dveře chaty a truhlaříkovo volání. Okamžitě. Okamžitě otevřete. Zprvu bylo uvnitř úplně ticho. Ale pak přece bylo možno zaslechnout určitý zvuk. V této rozhodné chvíli truhlařík rozdivočelý napětím vystřelil do vzduchu. V chatě bliklo světlo, ozvali se hlasy až konečně křik Adama. Rosického, co si to dovolujete? To je naše chata. Já ti dám, lumpe. Já moc dobře vím, komu tahle chata patří. Možná, že rosickému by nervy vydrželi, ale jeho společníci spanikařili. A Vojtěch pátek strnul, když uviděl prvního vyskočit z okna kuchynky, rozhlédnout se a zamířit k němu a k díře v plotě. Honem začal luskat prsty a šeptat, štěkej. Štěkej. Tez pochopil, že jde o zajímavou hru, vnikl půlí těla do zahrady a rozeřval se. Čtyři uprchlíci zůstali na místě. V šeru vypadal Aleksandr jak tygr a Vojtěch pátek rýsující se za plotem připomínal zápasníka těžké váhy v nejlepší formě. Vyřítil se truhlařík s puškou v ruce. Tak, chlapečkové, jste všichni. Bud nechtěli, nebo nemohli promluvit. Sotva zírali a začali se klepat zimou. Pustím dovnitř psa, chyběl Adam Rosický. Vojtěchu Pátkovi se podařilo protáhnout se do zahrady. Iniciativně, povzbuzen respektem, který Alexandr vzbudil, přivalil k oknu kuchyně sud. Posvítil dovnitř. Bylo tam prázdno. Stěžka se vyškrabal na rám a skulil se na podlahu. Pes ho svižně následoval. Ocitl se v novém prostředí, které musel rychle a zvědavě očučat. Pochopil napětí situace a hnal se z místnosti do místnosti. Pak do podkroví. Za závěsem u skříně objevil Adama. Mladý muž byl bílý jako stěna a měl ruce nad hlavou. Byl to znamenitý úspěch. Alespoň podporučík Havelka byl o tom mnoho hodin přesvědčen a v radostném rozechvění ho kromě jiného napadlo že by truhlařík a ten spisovatel měli dostat nějaké vyznamenání nebo při nejmenším věcný dar. Zprvu ani na okamžik nepochyboval, že zmizení Ani Zounové souvisí s nalezením pěti chovanců. Přemohl ospalost a zahájil výslech. Přiznali se k útěku a vylíčili podrobně svou pouť. Přiznali, že viděli u božích muk starou ženu. Nakonec, a to už bylo pozdní dopoledne, si nechal podporučit Adama Rosického. Tak řekl: Kam jste ji dali? Koho? Pohřešovanou Zounovou. Kam by jsme ji dávali? Kam jste ji ukryli? Teď jsem už jednou vysvětlil, že jsme ji šli z vlny. Podívejte, nezapírejte. Od včerejšího večera ji pohřešujeme. Mám důvodné podezření, že jste ji zabili a někde ukryli fakt se ztratila? Nedělejte ze sebe pitomce. Vyť my o tom nic nevíme. Vyšetřování pokračuje. A my budeme mít důkazy. Nepřitěžujte si, Kristapána, pána, vykřikl Rosický. Moc pěkně jste nám to polepili. Ale je to volovina. Proč by jsme ji zabíjeli? To chci slyšet od vás. Jste v kaši, Rosický. Adam se zamyslel. A pak tiše řekl, to je fakt. Vůbec ji hledat nemusel. Seděla na patníku u silnice kousek za hrádkem. Zastavil svou rozložitou černou Mercedesku kabriolet, vykoukl přes přední sklo a řekl, dobré jitro, naklonil se, aby otevřel dvířka. Prosím. Já nestopuju, pravila Kateřina Hodičková a zvedla pišně bradu. Sedím tady jen tak a čekám na jistého známého. Kterého? Jistého Exnera. Kapitána Michala Exnera. To bych byl já, pravil Exner radostně. Bože, Kateřino, vykřikl. Ty mě nepoznáváš. Pokrčila rameny, sklouzla z patníku a vznešeně usedla vedle něho. Po dvou měsících, pane, to se nesmíte divit, že moje paměť selhala. Počkej. Netak rychle. Tady je lidí. Je časné ráno a nikoho nevidím, řekl tvrdě. A vůbec, touhle dobou každý pořádný člověk spí, upravila si vlasy. Rozjel se. Netak rychle. Hned teď doprava. Jak se ti vedlo v Itálii? Blaženě zabručela a vystrčila špičku jazyka mezi rty. Takhle. Zabočili do lesa mezi chaty a zahrádky. Po mizerné cestě se Mercedeska zmítala, jak člun v bouři. Tady, pravil Michal Exner, dává je pozor, aby si nepřikousl jazyk, je to taky fajn. Rovně doprava a stát vyskočila, aby otevřela bránu. Po dvou měsících, co se neviděli, znovu objevil znamenitou délku a tvary jejich nohou. Nadšeně tedy věl do zahrady a zaparkoval ve stínu za chatou. Chata profesora hodičky stála na pokraji lesa. V horní část parcely byl les, nyní soukromý anglický park, pod chatou sad, chlouba to Kateřiny na otce, podél cesty a cestiček kytičky, jejich zalévání vyžadovalo pravděpodobně dost energie. Níž po stráni se rozkládala spodní část chatové osady Jílovec a pak bylo vidět vesnici s kostelem, bylo možno dohlédnout až na okraj mítinek a vpravo za silnici na mírné návrší s habernou, u její špaty se zelenal a bělal březový háj skrývající sídlo Gustava Truhlaříka. To koukáš, řekla Kateřina. Hrádek, uvažoval Michal Exner, jako kdybych to už někdy slyšel. Štěpkovický archív Tamhle kousek v lese za námi je místo, kde vykopali po válce Štěpkovický archív. Aha, je tady pěkně. Máš hlad? Mám. Já taky. A pak se půjdeme koupat. Odpoledne je moc vedro a k řece není nejblíž. Oběd nevařím. Jdem na stavidlo. K vodníkovi. Do vesnice. Hurá, řekl Michal Exner a svlékal Sako. Jak dlouho tady zůstanem? Jak dlouho máš čas? Nekonečně. V odpoledním horku se povalovali v chládku lesa za chatou a popíjeli alkoholický nápoj. Místo raního zpěvu ptáků hudl teď svou hmyz. Exner ležel na zádech, díval se nad sebe do koruny smrku a pohyby stromu a jiné další vlivy byly příčinou, že se mu zdálo, jako by neležel na zahradním lehátku, ale na člunu v lehkém vánku. Slyšel si, o čem mluvili vedle u stolu, zeptala se ho. Na stavidle? Kde jinde? Slyšel jsi? Stratil se nějaký Adam Rosický, syn advokáta. Ale nechtěl jsem slyšet. Co tomu říkáš? Nic. Lidí se stratí. Chuligánů, kteří jsou podezřelí z vraždy. Desítky. Přeháníš a nebereš nic vážně. Ne. Ale to by byla příležitost. K čemu, pro Krista pána? podivil se. Já teď nemůžu být na nic zvědavý. A proč pak, pane kapitáne? Protože budu pořád tady. Nekonečně. Budu pěstovat jabka a později krmit králíky a slepice. Sít a sklízet. Zalejvat kytky. Prořezávat stromy, kácet je a dělat dříví, snil. A koupím si fajfku, odmlčel se na velmi dlouhou dobu. Obrátil k ní hlavu. Tejden, řekl smutně. Myslel jsem, že tady budu tak tejden. Deset dní, řekla prosebně. Deset. Prima, řekl a usmál se. A nebudeme moc vycházet. Bazén je tady na zahradě, můžeš chodit nakupovat, nevařím špatně. Ale Michale. Je tady pošta. Je, ale dnes je zavřená. Zavolám večer z hospody. Komu? Mým důstojníkům. Michale, řekla přísně. Říkal si deset dní. Ty řeči, pravil kapitán Exner lehkomyslně, co jsem slyšel vedle u stolu, znamenali taky kromě jiného to, že zde vůbec na nic není spěch, sáhl po sklenici. Kdybys takhle zvedla trochu víc levý koleno. Ano. A malinko se pootoč na bok. Správně. Proč, pro boha? Víc ti to sluší, řekl spokojeně. A ráno vyrazíme na houby. Je to napínavé, řekla, když mu po desáté hodině večer posvítila baterkou, aby mohl vycouvat, a usedla k němu. Ale nechápu, proč musíš telefonovat až ze Štěpkovic nebo Bůh ví odkud, když mají telefon na stavidle taky. Mají, souhlasil, ale rovnou v lokále na okně u kuchyně. A pak mám rád noční jízdy. Nebyla to jízda dlouhá, ve Štěpkovicích byly za pár minut a poradila mu, že klidnější hospoda je vlevo za mostem na cestě k přehradě. Pokud to mohl postihnout ve světle reflektorů, šlo o dobrou zahradní restauraci z 20. let. Jejími hosty byly tři muži u Mariáše a dvě trojice, které si zde vyhrávali na gramofonový automat vedoucí měl za výčepem malou kancelář a v ní telefon. Exner si objednal nejdřív telefon do Prahy a potom dvojitou minerálku, protože mu po odpoledním a podvečerním pivu vyprahlo. Kateřina se rozhodla pro vodku s džusem. Gramofon břeskně ohlušoval. Praha pro vás, pane. Zavřel se v kanceláři. Beránek. Ježíš, zazněl mu do ucha radostný hlas. Je ti smutno, viď? Nára Kdybych byl vlček, tak ti zaspívám, klukatou, klukatou. Ale nejseš. Ale uhod jsem. Jistě. Heleď, něco bych potřeboval. Slyšel jsi o Štěpkovickém archívu. Zajisté, můj kapitáné. A víš, kde jsou Štěpkovice? Ovšem. Já z těch Štěpkovic teď volám. Jo. Potřebuješ odtáhnout. Brnknu do garáží. Neblbni. Nech mě domluvit, sakra. Dobře, tak Štěpkovice, archív. Exner vzdychl. Kousek od těch Štěpkovic je vesnice Hrádek. Tak o té jsem neslyšel. Konečně, zaradoval se Exner. Tak teď uslyšíš. Příležitostně se mrkni na mapu, kde ta vesnice je. Mají tam okrsek VB. Během posledních dvou let se v okolí vesnice ztratilo pár lidí. Poslední před několika dny nějaký Adam Rosický a slyšel jsem, že se to vyšetřuje. Tady místně. Ne, do toho se raději nebudeme plést. Mrkni na ta předchozí zmizení, musí tam být někde hlášky a sežeň si k tomu protokoly, abyste s vočkem měli přehled. Máme se jet mrknout i tam. To nebude potřeba. Poslední případ se stal nějak před rokem. Když si budete myslet, že je to zajímavý, tak přijeď. Kdy? Za deset dní. Dobrý. Já si jen poznamenám tu vesnici. Počkej. Aby věděl, kde mě máš hledat to já najdu snadno, pravil podporučík Beránek sebevědomně. Hrádek, prosím, kde zde má chatu profesor Hodička? Zmije. Naschledanou, můj kapitáne. Za deset dní vykřikl Exner zoufale, ale než zaklaplo sluchátko, bylo slyšet, že na druhém konci drátu se kdo si odporně čechtá. Měl byste se, pane vedoucí, řekl takhle večer, když společně zavírali, kuchař Filip Kočandrle Evženu Frýbovi, rozhlídnout po novým personálu. Cože, zeptal se Frýba roztržitě. Zkusil kliku a cinkal klíči. Šli společně pár kroků k silnici. Kočandrle bydlel s rodinou v budově, které se říkalo penzion. Byly tam hotelové pokoje a patřila ke stavidlu. Jo, řekl konečně Frýba. Co vám tady chybí? našli jste si něco lepšího? Ještě jsme nehledali, odpověděl upřímně kočandele. Ale chceme se po něčem podívat. Proč? No, to není zdravý zůstávat dlouho na jednom místě. Jste tady tři roky a pokud vím. Ne, my jsme dost spokojení. To je fakt. Vrýba vzdychl. Já vím. Rozmyslete si to kdyby aspoň člověk věděl, jestli je to náhoda, nebo. Dobrou noc. Ve výčepu u truhlaříka hrál kdo si opuštěný na harmoniku. Před sebou na zeleně natřeném stole měl odlivku s čirou tekutinou, byl sám a hleděl tupě na ušlapanou zem. Do výlevky pod pípami kapala voda. Smutný muž hrál tiše a nesoustavně bručel a jen občas doplnil nebo zastoupil svůj hlas několika tóny. Venku pod laminátovou střechou seděli s truhlaříkem poslední hosté. Na stole blikala svíčka a čas od času usmrtila nějakou můru, která, bláznivá, letěla za světlem. Přestal jsem, řekl herec Meduna a zvrátil do sebe zbytek piva, chodit ráno na houby. Řeknete třeba, že je to blbost. Proč zrovna ráno? Když je to patrně úplně fuk. Vím o třech lidech, poznamenal Truhlařík, co tady prodávají chaty. To všechno, pánové, prohlásil Viktor Blír, je opravdu blbost. Slávku, ty máš v vzedmutou fantazii. A vy některý tady z Hrádku, obrátil se na Truhlaříka, to vidíte svejma místníma očima. Víte, kolik lidí se ztratí v Praze. Za jeden den. Hrádek není vesnice, pochopte to. Idem spát, drahuško, řekl k útlé světlovlasé ženě, která se k němu zimomřivě choulila. Doraz to a jdem. Do Homolkovy chaty to bylo od truhla říka pár minut. Hvězdy svítily a bylo poměrně jasno. Tiskla mu ruku. Jsem ráda, že jsi takový. Jaký? Nebojíš se? Není čeho, Prohlásil Blír: Já se vždycky bál jen volů a sviní. Mladík, který jezdil velmi rychle na motorce a předčasem časem zkoumal podrobně les severně od Mítinek, provázel onou částí lesa dva muže. První, starší, si pěstoval vůz pod bradou od spánku ke spánku jako kapitán dálné plavby. Ale tomu se příliš nepodobal. Vlasy a vousy se mu velmi ježily a celkovým vzhledem připomínal spíš vyjeveného svatého. Druhý byl nesmělý muž v brýlích, které si co chvíli rovnal. Les se změnil. Padlo mnoho stromů a přes jámy, kopečky a valy vedlo několik výkopů puntičkářsky zarovnaných. Tři muži je pečlivě prohlíželi. Vousatek si liboval. Nechtěl byste tady zůstat místo smetany převezme městek. Raději ne. Vypadá to slibně, pane kolego, chtěl ještě něco dodat, ale zahleděl se na muže, který jakoby náhodou brousil opodál. Toho chlapa znám. Muž přišel blíž a zahleděl se do modrých očí vousadce. Bylo zřejmé, že i jemu není tento rozježený muž neznámý, neboť se usmál a řekl, dobrý den, pane doktore, to je náhoda, aniž očekával odpověď, kývl hlavou na pozdrav a šel dál svou cestou. Vousatý muž si projel rukou vous od spánku ke spánku. Znáte ho, pane kolego, obrátil se na brýlatého. Přiznám se, pane doktore, že mi byl jaksi povědomý. Ale já ho znám, pravil vousatý muž urputně. A obrátil se na mladíka, který je provázel. Být na vašem místě, pane kolego teteře, hleděl bych co nejrychleji zaujmout místo v městci. Co pak se tady stala nějaká vražda? O ničem jsem neslyšel. Vousatek vzdychl, patrně uslyšíte co nejdřív. Neměl bys jezdit, řekla Vojtěchu Pátkovi jeho žena. O svých hejkalech a trpasvících můžeš psát i v Praze. Aspoň na čas. Loučili se před úřadem, kde pracovala. Odjížděla na několika denní služební cestu. Pátek spěchal na promítačku. Když byl v Praze, zhubnul denně aspoň o kilo. Máš pravdu, řekl. K večeru, když se vrátil domů a pozdravil Alexandra, jevil se mu slib, který dal ženě, jako velmi unáhlený. Na ulici Duněla tramvaj, na nedalekém nádraží rachotili dýzle elektrické lokomotivy, v bytě nahoře dupali tři malé děti, soused zapnul televizi a na Vojtěcha pátka padl neklid. Ačkoliv jezdil autem nesmírně nerad, přece jen se kolem deváté odhodlal, vytáhl vůz z garáže, vyzval Alexandra, aby nastoupil. Vyjel z Prahy, která ho tížila hlukem, smradem a popílkem. Na smíchově, aby mu nebylo smutno, naložil stopaře, který cestoval na Zbraslav vedl s ním řeč. A bylo mu dobře. Jenže potom opět osaměl a kolem byla tma. Alexandr ze spaní kňoural. A pátka napadlo, když projížděl hrádkem, že je vlastně člověk jako živočich strašpitel a pocítil za lidstvo jakýsi stud. Tady byl klid a ticho mírného vánku. Lidi pravil podporučík beránek a rozvalil se do trávy za chatou profesora hodičky, tady je krásně. Hele, jak to slunce svítí. Kateřina se podívala na Exnera, protože si nebyla jista, co si má myslet. Na stavidle, pokračoval Beránek, se vaří dost slušně, pohladil si bříško. Za chvíli se uklidní, řekl Exner Kateřině, a začne možná rozumně mluvit. Beránek ho patrně neslyšel. Koukal nad sebe a blaženě pohekával. Nepřijel jsem autobusem, jak si myslíte, ale vlakem do Petrovic. A v tomhle krásným vedru jsem rázoval procházkou až sem. Vypil jsem na stavidle dva žejdlíky piva a dal si oběd. Ale víte, že má truhlařík lepší pivo. Truhlařík, podivil se Exner. Neznáš. Ale poznáš, zasmál se. Víš, koho jsem viděl? Ne, a zdálo se, že na něho začíná doléhat jakási můra nebo zoufalství. Nohádej. Afagánskýho prince. Doktora Soudka. Cože, vykřikl Exner. Kde? 20, 25 minut chůze z tohodle místa, poznal tě. Patrně. Patrně, vykřikl Exner. Ano, nebo ne? Poznal ale řekli jsme si jen srdečný pozdrav. Tamhle dole, má v rukou do neurčita, se totiž usadili archeologové. Jistý pan doktor Rytr. Michalu Exnerovi se zřetelně ulevilo. Takže ty stady šmejdil dost silně kolem. Trošku, souhlasil Beránek. Mně to totiž, budeš se divit, zaujalo. Krajina a tak. Dobrá, Exner vzdychl nechceš si po těch dvou žejdlících piva šrupnout. Rád bych, zasnil se beránek. Ale měl jsem se dostavit za deset dní a spozdil jsem se o pár hodin. Takže bysme si to mohli schrnout, jestli dovolíš. A myslíš, zeptal se Exner, že tady něco je, na nějaké schrnutí. Nepochybně, prohlásil beránek a obrátil se na bok, aby mohl vytáhnout z kapsy Počkej. Co pak? Zavezu Kateřinu domů a za tři hodiny jsem zpátky. Kde? Na stavidle. Myslíš, že bych si tam měl objednat nocleh? Mám pocit, pravil Beránek moudře, že je to solidní hotel. Od té doby, co zmizel Josef Klanec, kovář, horník, důchodce a výtržník, byla malá místní kovárna, kterou Národní výbor před lety podědil a ve které klanec občas pracoval, zavřena. Takže Karel Strouhal byl nucen zajít čas od času do dílny inženýra Duška, aby si nechal upravit zahradnické a jiné nářadí. Dušek ho nechal pracovat, sám usedl na vysokou stoličku k ponku a zabýval se nějakou jemnou prací na dalším z vynálezů, jejichž nákresy a modely zaměstnávaly čas od času patentní úřad. Chvíle mi vyhlédl inženýr oknem, aby měl přehled. Ježíš, člověče, vykřikl najednou. Pojďte sem. Strouhal nadzvedl ochranné brýle a přistoupil k pomku. Podívejte. Copak, podivil se. Ten a Takovou káru jsem už neviděl čtvrt století, slunce bylo nevysoko nad obzorem a šikmými paprsky ostře svítilo na lesklý lak a chrom staré mercedesky, černého brouka se vzorně složenou plátěnou střechou. Vůz se nesl vesnicí vzhůru a zaparkoval před restaurací na stavidle. H.M. řekl strouhal bez nadšení. Je to starý vůz, že? Starý. Vzácný. A viděl jste, jak vypadá? Slyšel motor. Ve fantastickém stavu. To mě nenapadlo, řekl strouhal skromně. Já jsem v něm před časem jel. Nepovídejte. Nevím, jestli zrovna v tomhle. Ale minulou neděli jsem šel ze Štěpkovic, slyším za sebou auto, tak jsem se zastavil na kraji silnice. Neže bych mával. To nedělám. Jen jsem tak stál a čekal, až přejede. To auto zastavilo a řídil ho nějaký mladý člověk. Vzal mě s sebou. Ale to nemuselo být tohle auto. Já jsem neviděl, kdo ho teď řídil. Dvě takovýhle auta, poučil hodušek, nenajdete ve střední Evropě. Kam jel? Sem. Na jílovec. Hledal profesora hodičku já ho skoro neznám. Ale vím, že tady už je léta, už před válkou. Nějaký vědec. Myslím, že zdědil chatu pod Chánovi, to byl také nějaký vědec. Šli na stavidlo, řekl Dušek. Půjdu se tam mrknout. Já bych si to rád dodělal, pane Dušek. Nechám vám klíče a přinesete mi je. Hlavně vypněte hlavní vypínač proudu tamhle. To je všechno. Dušek zašel do komůrky, kterou měl zadílnou, mil se a převlékal. Slyšel jsem, že nahoře bylo asi pět esenbáků a měli psy. Ano, znova, řekl strouhal, ale zase prý nic nenašli. Co tomu říkáte? Vy nemáte strach? Kdo by mě co udělal? To si říkala možná stará Zounová taky a vidíte, je pryč. Pane inženýre, já si myslím, že každý máme svůj osud, víte. Vy jste evangelík? Ne, proč? Připadáte mi, pane Strouhal, takovej svatej. Tak naschledanou jsem na stavidle a nezapomeňte na hlavní vypínač. Udělat přípojku pro elektrický sporák byla maličkost. Stačilo vysekat pod hodinami díru rovnou do kuchyně, pak kousek doprava a bylo to. Karel Žáček, traktorista, si tohle udělal sám a elektriku mu montoval ze staré známosti elektrikář z obvodní elektrárny Ota Šindelář. Byli v domku sami. Děti květy houškové si hrály na dvoře, květa na zahrádce zalévala zeleninu. Hele, řekl Šindelář, aby ho nebylo moc slyšet, ví pán B.U., že mi do toho nic není, děláš na baráku, Ručičky levý nemáš a taky nějakou korunu to stojí. Proč se neženíš? A povídá se, že tady nejseš ani přihlášenej. Žiješ na divoko a bydlíš na divoko. Proč se neženíš? Seš dobrodruh nebo co? To je složitý, pravil žáček zasmušile. A taky, jak pozoruju, tě dost opustila sranda. No jo, ale to se ti možná zdá. Je to složitý, opakoval a dodal. Moc se o to lidi zajímají. Lidi udělají svou práci, pak se někde sejdou a kecají. Ve kšeftě, v hospodě, jako bys to neznal. Nediv se. Mluvěj zle. To bych neřek. Nejspíš, že seš trochu vůl. Vono jim to nejde na rozum, víš. Barák není její. Ty nejseš její. Máš se k dětem. A neženíš se. Když. Já už byl u advokáta, víš. Není prohlášený za mrtvýho. Jak to? Po takový době. To je jasný, že někde ZMRZA. Ale není to jistý, protože se jeho tělo nenašlo. Ale musí být něco. Advokát mi říkal, že aby někdo byl prohlášený za mrtvýho, tak se o to musí žádat. Tak žádej. To by měla manželka. Jako květa. Jo. Tak proč to neudělá? Foní tchán hrozí, že ji vocať vyžene, když se zřekne vaška. Jaký pak zřeknutí? Když jednou sakra není, tak. Soudc cvoci, řekl Karel Žáček otráveně. Celá ta rodina. Jeho sestra je málem stará pana a dala se někde slyšet, že jsme Vaška společně odkrouhli. Pěkná saň. To bys mohl taky žalovat. Zeptal se na to toho svýho advokáta. Ne. Tak jak to chceš udělat? Nevím, je to složitý. Nejlepší by bylo dát starýmu houškovi přes držku. Jenže ona se jich květa bojí a... Nedomluvil, protože šindelář varovně sykl. Přicházela ta, o níž byla řeč. Za víc než rok se neobyčejně změnila. Šaty na ní přestaly neforemně vyset. A byly to docela hezké, nové šaty. Vrázky, které se jí začínaly tvořit v obličeji, se vyrovnaly. Oči nesklouzávaly z lidí někam do neurčita. Zůstalo v nich něco, co by se snad dalo nazvat sametovým smutkem. Zůstaneš na večeři? Ne, řekla Šindelářovi. Za chvíli to mám a nesu se domů. Jen zůstaň, řekla. Nikam nejdeme a málo kdo se u nás zdrží, dodala. Tak jo, souhlasil. Usmála se a vzala z kredence čbánek. Dojdu pro pivo. V lokále bylo pár lidí, v rohu u stolu pěkně v koutě seděl jako poslušný chlapec podporučík beránek. Mám hlad, řekl Exnerovi místo pozdravu. Všechno jsem zařídil, máme dvě komnaty vedle sebe, pokoj je čistý a vzdušný s balkónem v prvním patře tady vedle v penzionu. Hostinský je příjemný a. Moment, zarazil ho Exner. Ví, kdo seš? Asi, řekl Beránek nedbale. Byl jsem tady už dvakrát a hostinský mají jednak paměť, jednak čuch a. Zmlkl, neboť se ke stolu dostavil Evžen frýba osobně. Pánové budou večeřet. Budou, prohlásil nedočkavě beránek. Co by jsme tam měli? Vepřo, knedlo, zelo, telecí řízek. Máte ho smažený, nebo ho budete smažit. Připravujeme jako minutku, prosím. V sírovém těstíčku se šumkou, to byste mi mohli udělat, zeptal se Exner. Na frýbu tohle zabralo, neboť ne tak často objevil se v hrádku host, který by se vyznal a dovedl ocenit kuchyň. Samozřejmě, řekl kulantně. Obvykle tímto způsobem nepracujeme. Nemírím li se, jde o těstíčko s dílem strouhaného síra a šunky. Přesně tak, pravil Exner radostně a zamnul si ruce. A mě tu vepřovou, řekl beránek nedočkavě. A pivo dvakrát? Jednou, opravil ho Exner. Měco co cakolu. Je na skladě, prosím, pravil neporazitelný restauratér pan Frýba. Polévku, aperitiv. Exner zavrtěl hlavou. Panu Frýbovi se zaleskly brýle a zavlál za ním bílý plášť. Myslím, řekl Exner, že tady budeme spokojený, vyhlédl z okna. Hele, Někdo mi okukuje auto. Neznáš ho, když už tady znáš kde koho? Osobně ne, řekl skromně Beránek. Ale vypadá jako vedoucí autodílny Národního výboru, sáhl do kapsy pro svůj pověstný noc. Inženýr Dušek. Dušek vstoupil a zamířil rovnou k Exnerovi. Omluvil se a představil. Víte, řekl, viděl jsem vás přijíždět nedalo mi, abych si neprohlédl váš vůz. Není ve špatným stavu, řekl Exner skromně. Ohromné vozidlo, prohlásil Dušek. Exner se usmál. Zdržím se nějaký čas. Jistě vás navštívím. Budete mít příležitost si vůz prohlédnout zblízka, pánové zde budou pracovat, na čas, připustil Exner. Inženýr Dušek se chystal přisednout. Pánové jsou. Kriminálka, řekl Exner s milým úsměvem. Kapitán Exner, podporučík Beránek. A, duškovi poklesla brada a honem zatáhl podvozek, který měl už vysunutý na přistání. Promiňte, nebudu rušit, víc prozmatek než zrozumné úvahy z něho vyklouzla otázka, pánové jsou zde snad. Jo, řekl Beránek neomaleně. Kvůli těm zmizelým. Byl to rohový pokoj s velkými okny. Nebýt mírně pošmorného standardního nábytku, vypadal by ještě přívětivěji. Beránek se uvelebil v křesle, spokojeně zafuněl, hodil na kulatý stolek se skleněnou deskou svůj pověstný zápisník a sklenici s pivem postavil vedle křesla. Exner zjistil, jestli je podlaha čistá. Byla. Zul se, pověsil sako do skříně, do umyvadla narovnal pár plechovek koly a pustil na ně tenkým čeurkem vodu. A máme to, řekl. Přistoupil k oknu a vyhlédl ven. Byla už skoro tma. Za stromy zahrady se rýsovala zátočina silnice. Výbojky po uličních svítilen začaly zelenat a modrat. Rozsvítil lampu nad postelí. Dalo to hodně práce. Dost připustil Beránek, starý věci jsou vždycky zahrabaný všelijak a k neuvěření. Tak si to schrneme. Beze všeho, pravil Beránek a sáhl po notesu. Tak, uvažoval Exner. Zmizelo tady celkem šest lidí. Souhlasí. Začalo to před dvěma roky. Kdo tady zmizel předtím? Pokud paměť a spisy sahají, nikdo, řekl Beránek. Ovšem je zapotřebí poznamenat, že zde byl za války vojenský prostor a po válce taky ještě tři roky. To, co bylo před válkou, snad nemusíme počítat. Ale díval jsem se. Nic. A od 48. až do nedávna taky nic. A nebo to není podchycený, poznamenal Exner. Stát se může Ledacos. To není pravděpodobný, skočil mu do řeči Beránek. Nekomplikuj to víc, než to je. Intervaly. Naprosto nepravidelný. Tři měsíce, pak šest měsíců, devět měsíců. Kdo? No vidíš, zasmál se beránek. To je právě ta legrace, že kde kdo. Od jisté mladé ticháčkové přes jistou zounovou, babku nad hrobem, od horníka přes řemeslníka k chuligánovi. Žádná zřetelná souvislost. Jiné postavení, jiný věk. Jen ta ticháčková, houšek a homolka se dají trochu srovnávat, bylo jim kolem třiceti. To je všechno. Kde? Mno, mlaskl Beránek, to by mohlo být zajímavý. Trošku. Mele se to většinou kolem řeky a nějak nad řekou. Kromě té zounové. Heleď, Michale, Obrátil se pro aktovku a z desek vytáhl pečlivě složený papír. Udělal jsem mapu. Hrádek a okolí. Zde je hrádek, tady sedíme teď my, západně chatová osada Mýtinky. Co znamená ta pětka v kroužku? To je chata Zounové, která zmizela jako pátá. V lese severně od Mýtinek Valy, kde teď kopají archeologové. Co tam je? Nevím neptal jsem se, kdybys viděl pana doktora Soutka, taky by tě přešla chuť. Vůbec ne, prohlásil Exner lehkomyslně. Dál severozápadně mi bývalý soutok řek. Severně od hrádku osada Haberna. Potní nad březovým hájem hospoda Gustava Truhlaříka. Mají tam nejlepší pivo, ale to tě asi nezajímá. Ne. Nuže, východně od Haberny spustlá pastvina, které se také říká. Pastvina. Tudy vede cesta k řece a přes lávku k Petrovicím. Tam není most? Ne. Lávka. A brod. Pár metrů pod brodem končí jezero. V Petrovicích je trať a zastávka. Taky hospoda nad kanionem řeky. Pozoruju, pravil Exner pochmurně, že to prostě bral od putyky k putice. Jednak bylo vedro, jednak nemají špatný pivo. Zde Velkopopovický, zde Smíchov, pan vedoucí Frýba má dokonce Plzeň. Tak dál, povzbudil ho Exner. Kde je další hospoda? Na mapě už žádná. Východně od hrádku je skupina chat, kterou znáš. Jílovec. Tak. A tady je řeka, a tady na ní k hrádku, tam snad. Kterou denní dobu? Různou. Ale nikdy za hluboký noci. Exner vzdychl. To jsou radosti. Jsou, souhlasil Beránek. Já si myslím, že je to na mou duši dost divný. Co tomu říkají místní esenbáci? To se dá schrnout do názoru podporučíka Havelky. Ten si myslí, že to jsou náhody. Mám za ním zajít? Jestli se zajímáš o chov včel, tak určitě. Jako okrsek tady mají vilu. Havelka pěstuje na zahradě několik rojů. Další verze. Je jich spousta. Předchůdce nynějšího velitele, jistý nadporučí knídr, byl prý přesvědčen, že jde o dílo jakési zahraniční rozvědky, protože prý viděl několikrát v kritickou dobu pohybovat se v okolí modrý Mercedes. Proto taky zdejší hoši rok a půl psali trpělivě všechna čísla zahraničních vozů, které se tu objevily, a hodnotili to. Výsledek? Nedokončeno. Nýdr byl přeložen. Náhodou? Kdo ví, zasnil se beránek. Jeden z těch zmizelých je pořád v zájmu státní bezpečnosti. Kristepane, proč? Jistý homolka, pracoval, a Beránek vyslovil název úřadu. Aha, dověděl se s něco. Samé moudré věci. Naznačili, že je v zahraničí. Naznačili? Přesně tak. Napadlo tě něco, když se sprocházel kolem dokola a pil různá piva? Nic, přiznal se Beránek upřímně. Ani jsem neuvažoval, že by mě mělo napadnout, dopil pivo a zadumal se. Bude to těžký, prohlásil za chvíli. Kdyby to aspoň byli samý ženský. Ale nic, na mou duši, nic mezi nima, mezi těma všema zmizelejma nenajdeš společného. Neznali se. A nebo jen podle vidění, pokud byli zdejší. Nejsou to jen zdejší. Různý věk. Zájmy. Společenské postavení. Peklo. Něco společného mají. Co? Že zmizeli. Beze stopy. Je taky teorie UFO. A co se povídá? Podle sdělení podporučíka Havelky šíří herec Slávek Meduna, který má chatu na Haberně, po hospodách poplašné zprávy, že zmizelí byli uneseni bytostmi z jiné planety. Havelka to samozřejmě považuje za kec. Dějí se věci mezi nebem a zemí prohlásil Michal Exner, co může takový podporučík Havelka vědět, taky si myslím, souhlasil Beránek. A pak je spojuje ještě jedna věc, že se ztratili tady. U Hrádku. Souhlasí, Beránek zalistoval v notesu. Udělal jsem si takovou malou statistiku. Je tady o 2000% víc nezvěstných než v severomoravském a jihomoravském kraji za stejnou dobu to je na takovou malou obec slušný výkon. Teď tohle pomiňme, prohlásil Exner. Kdybys škrtnul tyhle záhady a vzal případ od případu. Našel bys v okolí nějaký motiv. Jak kde, Beránek listoval zamyšleně v notesu a slabikoval poznámky. Jak kde? No tak třeba, manželka toho homolky se hrozně brzy seznámila se známým hercem Blírem a od té doby s ním žije, Jenže to zase nehraje s tím, co naznačuje státní bezpečnost. Nebo manželka toho notorika Houška byla už předtím, než Houšek zmizel, často výdána s jistým místním traktoristou Žáčkem a teď s ním žije. Jenže Žáček má alibi, aspoň to podle protokolu tak vypadá, a ten blír taky. Jen je zajímavý, že nedošlo ani v jednom, ani v druhém případě ke šťastnému sňatku. Nebo že ta Zounová se ztratila. Zrovna když Rosický utekl ze státní péče. A pak zmizel ten Rosický. Hele, co s tím Rosickým? To je nejčerstvější. Na podzim zorganizoval útěk z ústavu spolu s dalšími třemi mladíky. Táhli sem, kde má jeho otec chatu. Tvrdil, že se chtěli jen najíst a přespat. Dorazili viděli Zounovou náhodou v lese, ale tvrdí, že s jejím zmizením nemají nic společného, vloupali se do chaty rosického staršího a mnoho si toho neužili. Protože byli časného rána vypuzeni a pochytáni Gustavem Truhlaříkem, který se vracel z lovu na kance. Všichni ti narušení mládenci schodně tvrdí, že se zmizením Zounové nemají nic společného. Vrátili se do ústavu, aby čekali na soud za odcizení malé dodávky a traktoru a za vloupání do té chaty. Rosický byl propuštěn na jaře, někdy v dubnu, kdy mu bylo 19. Musel být propuštěn podle zákona a prokurátor ho zatím nedal zavřít. Soud se měl konat někdy teď, koncem srpna, protože mezi tím byly nějaké další komplikace s těmi mládenci v ústavu, nějaká nemoc či co, nevím, prostě je fakt. Že Rosický žil na svobodě, nacházel si příležitostná zaměstnání, nenavštěvoval domov, nebyl podporován otcem, čekal na soud a prý, ostatně správně, předpokládal, že se vrátí na pár měsíců do státní péče. V létě se potuloval s partou známých zdejším krajem. Chatu svého otce údajně nenavštěvoval. Proč se potulovali zrovna tady, je záhada. Asi prostě byli zvyklí na krásy kraje a líbil se jim. Začátkem srpna za pěkného odpoledne zakotvila parta v hospodě u truhlaříka. Večer se domluvili, už zašera, že se půjdou koupat. Vyrazili a najednou se jim zdálo, že na konci pastvin, než se sklání cesta dolů k řece, na Rosického někdo volá. Napadlo je, jestli to není jeho otec, tak se tam Rosický šel podívat, že je dohoní. A už je. Nedohonil. Ten chlapec byl prý nezvládnutelný. Kdy ho začali hledat až za dva dny. Protože ti z jeho party si mysleli, že se odebral jako poslušný syn s otcem domů. Spali někde pod širákem, pak druhý den byli zase u Truhlaříka, a protože jednomu z té party dlužil rosický stovku a byli už trochu pod párou, řekli si, že si pro tu stovku zajdou k Rosickým. Advokát je vyhodil s tím, že už Adama neviděl ani nepamatuje a že se k synovi nezná. Tak ho začali hledat amatérsky a nakonec se odvážili to ohlásit. Taky trochu pod vlivem toho, že od Adama věděli o Zounové. Slyšeli volání, řekl zamyšleně Exner. Je to fakt? Čtyři to potvrdili. A co když se ho ti čtyři sami zbavili? Motiv? Bůh suť. Tak vidíš. Myslíš, že to všechno bude jeden případ? Beránek pokrčil rameny. Považoval bych to skoro za jistý. Koho bys podezíral? Místního, přespolního, chataře, Ufo. Ufo a místního. Proč? Nechat zmizet člověka není jednoduchá věc. Na to musíš mít dost složitý prostředky. Taky terén je členitý, chatové osady složité, cizinec se může zamotat, jen to fikne. To nevylučuje možnost, že sem někdo jezdí. Jako na lov? Tak. Vy z teorie nadporučí kanídra. Třeba, řekl Exner. Vzpomínám si dobře, jak to bylo s tím štěpkovickým archívem. Ale to snad bude volovina, ne. Vzhledem k rosickému třeba ano. Ale Zounová byla v té době například v nejlepších letech. Houšek starou sedlík, homolka státní zaměstnanec, ticháčkova žena zde vyrůstala, beránek blaženě zamlaskal. Je to pěkně zamotaný. Osud, pravil Michal Exner, to je osud. Zmlkli. Exner vstal a šel otevřít do kořán okno. Ticho hotelu i hrádku bylo hluboké a zvuky drobné i jinak nepostřehnutelné se v něm zřetelně rozléhaly. Jemné pokapávání vody na plechovky co cakoli v umyvadle a z nedaleké restaurace zavírání dveří a loučení. Zvuky kroků posledních zákazníků. Jedny kroky mířily cestou kolem penzionu. Exner sykl, a když k němu beránek přistoupil, močky ukázal hlavou z okna. Kriste, zašeptal beránek. To je pes jako kůně a tiše se zasmál, neboť za psem, jenž volně pobíhal a pozorně očuchával místa svých zájmů, kráčel velmi silný, zavalitý, tlustý a mohutný muž. Kdo to je, zeptal se Exner. Nevím, smál se tiše beránek. Nemůžu tady každý ho znát. Ale soudím, že by se s ním lítající talíř nevznes, zívl a šel bych spát. Opatřil si všechny protokoly. Jo, jsou v aktovce. Až na toho homolku. Ty mě pochopitelně nedali. Necháš mi je tady. Tím chceš říct, že... Že můžeš ráno do Prahy a nechat mě osudu. To je fajn, souhlasil podporučík Beránek radostně. V druhé polovině dopoledne, kdy už většina našich pracujících splnila víc než z poloviny úkoly vytyčené plánem, dostavil se Michal Exner do lokálu restaurace na stavidle k snídani. A dal si vajíčka se šunkou. Ve výčepu seděl jediný host, vlastně spíš zaměstnanec podniku, topič labík, a jako obyčejně začínal nabírat správný dech do nového dne. Provoz v kuchyni začínal a snídani prostřel před Exnera Evžen Frýba osobně. Pivo, kávu a minerálku. Váš kolega. Odcestoval, prohlásil světácky Michal Exner. A mně se tady zalíbilo. Co tomu říkáte, pane Frýba? Je u nás hezky, řekl vedoucí opatrně. Mnoha lidem se tady líbí. I teď. Frýba zakašlal. Poslední dobou je to horší, asi víte proč. Exner přikývl. Co si o tom myslíte, ukázal očima za stěnu, kde byl výčep, a dodal o něco tišeji, jestli ovšem máte chuť si něco myslet na hlas. Proč ne? Zatím se na to, když to chcete slyšet upřímně, kde kdo vykašlal. Tomu dost dobře nerozumím. Já si myslím, že se na to dá přijít, proč se ty lidi ztrácejí. Znal jste je? Většinou. Kromě té jedné ženské, jak se jí jmenovala. No, to už jsem zapomněl. Asi před dvěma lety, jak říkali, že se utopila. Utopila se? Kdybyste tomu věřil vy, tak tady nesedíte. Třeba uvěřím. Co poručí knídr? Nadporučík zvedl frýba prst a blízkl brýlemi. Je pryč. Přeložili ho. Ale to asi víte. Vím. Pouze snaživej opravdu? To se dá na mnoha případech dokázat, pane, pane. Kapitán Exner. Pane kapitáne, odsunul si židli. Jestli dovolíte, přisednu si. Nídr, jak se tady obecně soudí, to víte, v hospodě si každý pustí hubu na špacír, nic vlastně pořádně nevyšetřil. Myslím si, že těžko můžou nějaká tajemství zůstat jen tak, zvlášť když jde lidem o krk. Koukejte, mám tady barák, rodinu. Nejsem závislej na živnosti jako táta. Ale když nebudu soustavně mít v lokále ani nohu, tak mi zavřou hospodu a abych jezdil bůh ví kam. Tak daleko to snad nedošlo. Ale mohlo by. Koukejte, kuchař a servírka dávají výpověď. Říkají, že mají strach. Ten tlustej pán, co tady byl včera večer až do zavření, ten jistě strach nemá. Myslíte kvůli psu? Možná. Ale už je taky vyukanej. Místní. Má chajdu na haberně. Ale je tu skoro pořád. Spisovatel. Jak dlouho má toho psa? Tři roky, soudím. Dost lidí bydlí v chatách celoročně. Ani ne. Dalo by se to spočítat na prstech dvou rukou. Tohle je vůbec sezónní vesnice. Četl jsem všechny protokoly a mám dost přehled. Jenže z toho se nedovíte a exnerní Evženu Frýbovi zalichotil, jak vlastně ty lidi působili na druhý. A mám zkušenost, že se v lidech nejlíp vyznají holiči a hlavně hoteliéři, pane. Frýba si srovnal brýle, máte chuť na něco, luskl prsty. Jestli vás ovšem nezdržuju. Teď zatím ne. Moment. Dám Labíkovi ještě pivo, zmizel do výčepu a za chvíli se vrátil s dvěma koněky. Žádný svinstvo. Exner přičichl. Henesí. Přesně, pravil pan Frýba spokojeně, rád, že má proti sobě odborníka. Tak koho jsem znal? První se ztratil starý klanec. Asi víte, že byl rváč. Vím, Dokonce nebezpečný rváč. No jo. Hal. Nic nezůstal dlužen. A nebyl škod. Uměl pohostit. Kdo mu byl sympatický? Myslím, že byl trochu, Frýba si poklepal na čelo. Kdo ví, co všechno zažil? Slyšel jsem o tom vyprávět pěkný věci. Já taky, přitakal Exner. Klanec snad mohl do řeky spadnout. Jenže je známo, já totiž chodím na ryby a jsem zde už od narození, kdo se utopí, vyplave. Počase vyplave. Pokud vím, tak nevyplaval. Asi ne. Harašilo mu v kouli. Dokázal vyletět prošílenou blbost. Ale jinak správnej chlap. Houšek byl horší. Houšek, vzpomínal Exner ten notorik. Jo. Dvakrát na léčení. A nevyléčenej. Všichni věděli, že nemá pít. A u mě taky pil. To mě moc lidí vyčítalo. Ale po každý, když se vrátil, kamarádi mu kupovali flašky v krámě. Aby si cvakli s ním. Pro pár frťanů to dělali. Ke mně chodíval na čatej. Myslím, že byl hlavně línej. A vůbec bez vůle. Hlavně línej. Od malička. Snad i začal chlastat, aby nemusel dělat. Krom chlastu kuře ti neublížil. Jenže já si vždycky myslel, že i ublížit byl línej. Ženská s ním měla těžký život. Má to teď lepší? Snad, vyhnul se Frýba odpovědi. Od vidění jsem znal homolku. Čas od času se zastavil, aby něco koupil. Co zapomněl koupit v Praze nebo na co už neměl čas. Většinou k večeru a mimo víkend, ale. Vozil si sem holky. Po každý jinou zajímal se živě exnel. Nevím, jestli po každý. Ale stejnou ne. Přiznám se, že i kdybych nechtěl, tak oknem zvíče počíhám rovnou na silnici, a když někdo sedí v autě, musím ho vidět, kdybych nechtěl. A v neděli? Nevím. Snad tady byl s rodinou nebo tak. Myslím, že měl chatu na haberně. Truhlařík by ho znal. Víte, kdo je truhlařík? Slyšel jsem o něm. Lovec, pravil Frýba s jistým despektem. To nepochopím, zvěř. A funkcionář lidových myslivců pěkná parta, tihle hoši. Nadělají v lesích víc škody než užitku. Aspoň to vždycky tady prohlašoval náš starý Fost, než šel do penze. A co zounová? Jo, zaleskly se Frýbovi oči, to byla baba jedu. Dvě sestry, starý pany. Když jí umřel muž, dala je dohromady a ubytovali se tady. Kostel, hřbitov a tak. Jedovatá, dirigovala ty se vejí dvě sestry jako představená kláštera. A byla nad hrobem. Nikdy jsem nepáchla, jistě, ale chodila kolem do kostela. Mladý horosickýho jsem neznal, protože chuligány tady netrpím. Tohle je slušný podnik. Exner se ještě na něco chtěl zeptat, ale přivezli pivo. Zaplatil. Na mítinky se dostanu, když pojedu tudy, má rukou. Jo, ale pozor na péra. Obec je chudá a na komunikace nezbejvá. Večer si dejte a úťák do zahrady k penzionu. Aby vám z něj tady někdo něco neukrad. Byla by to škoda, říkal inženýr Dušek. Ten, že je to moc vzácný a úťák. Václav Šimon, železničář a důchodce, se krásně vyspal po službě vypil obvyklý půl litr mléka, horkého s nalámaným chlebem, zapálil si viržinko a jel se procházet po zahradě. Měl chuť s někým pohovořit, ale nikdo nebyl momentálně na blízku. Jeho manželka připravovala oběd. Od hrádku se blížilo auto a Šimon došel k plotu, aby se podíval, kdo jede. Z boudy vzadu u kůlny vyběhl pes, něco jako vočák, a hnal se k plotu, aby povinně lítal kolem planěk, už si tam vydupal cestičku a varovně hulákal. Podivné staré auto zastavilo pár kroků od Šimonovy zahrady. Michal Exner chvíli počkal, až se trochu usadil prach a křepce vystoupil. Rozhlédl se, která to asi chata patří osyřelým sestrám. Měl sice dobře v hlavě celý beránkův plán, ale ten byl v tomto směru velmi nepřesný. Hledáte někoho? zeptal se Václav Šimon. Napomenul psa a vyšel Exnerovi vstříc. Možná, řekl Exner neurčitě. Tady je někde chata paní Zounové. Šimon ukázal Viržinkem na krajní chatu v řadě. Kupujete? Je na prodej. Když není, tak bude. Ale, podivil se Exner, protože Beránek přece jen neměl tolik času, aby zjistil úplně všechno, zvlášť když musel i ochutnávat tolik piv. Proč pak? Bezděčně se blížili k domku. Šimon naklonil nedůvěřivě hlavu. A proč pak vás to zajímá, jen tak? Prohlásil Exner nedbale. Zeči: Pane. Michal Exner se zasmál. Dobrá, tak na rovinu. Doslechl jsem se ve vesnici, že by to snad bylo možný koupit, od koho, zeptal se Šimon přísně. Ježíš, na tom snad nezáleží. Pane, teď tady v tomhle kraji na ledačem záleží. Ale prosím vás, prohlásil Exner lehkomyslně. Když myslíte od vedoucího v hospodě. Které? Na stavidle. Ubytoval jsem se tam na pár dní na dovolenou, lhal Exner, aniž přesně věděl proč. Aha. Slyšel jste něco divného? Co bych měl slyšet divného? Ale nic, mávl Šimon Viržinkem. Patřilo to třem sestrám a jedna prostě zemřela. Ta nejstarší. Jo, říkali. Ale na tom přece není nic divného. Jistě ne, odsekl Václav Šimon. Tak se podívejte. Myslíte, že bych mohl dovnitř? Je zavřeno. Nebydlí tady. Odstěhovali se? Odstěhovala se. Říkal jste přece, že byli tři. A zemřela jen ta nejstarší. Nejmladší šla pár měsíců za ní. Pochovali jsme ji na hřbitově, tu nejstarší ne. A prostřední, Šimon přeslechl otázku, je v okresním domově důchodců. Aha měl bych se tam jet podívat. Ale připravte se, že to lehký pořízení nebude. Trochu se totiž, no, stará, skleróza. Přeskakuje jí to. Nedivím se. Byli na sebe zvyklí a najednou je sama. Vy zde bydlíte pořád? Celý rok? Jo. Vdala se dcera, nechali jsme jim byt. To bych chtěl, zasnil se Exner důchod, chata, zahrádka, viržinko. Mladíku, řekl Václav Šimon, to si ještě počkáte. Ostatně já, já chodím dělat. Na dráhu. Dvě služby za týden, najednou se zamyslel, ještě jednou se na Exnera podíval a řekl, vy to nechcete koupit. Vy jste zvědavej. Co jste zač a dodal, já jsem nějakej Václav Šimon a in boňák. Já jsem, pravil Exner skromně, Michal Exner, kapitán. Kapitán? Ano. Kriminálky, pane Šimon. Možná, že se nevidíme naposled. Zatím buďte zdrav. Odjel a Václavu Šimonovi, jak stál na té cestě, vyhaslo Viržinko. Seděli na schůdkách do Maringotky, opodál na place pracovali dělníci a nějaká studentská mládež a doktor Ritter, archeolog, jehož motorka stála opodál opřená o strom, řekl, pan doktor Soudek mě již varoval, pane doktore. Mám radost, pravil Exner srdečně. A jak ho to napadlo? Poznal jednoho z vašich důstojníků. To je osud, vzdychl Exner. Tak těchle pár kopečků v lese, to bývalo středověké město. Ano. Našli jsme dokonce i desetimetrovou studnu, předpokládám ovšem, že vás příliš nezajímají archeologické vykopávky. Jak kdy, pane doktore? Proč zaniklo? Nevhodné položení. Zpočátku se jim to asi tak nezdálo. To bylo v polovině 13. století. Blízko byl prosperující klášter, kolem zlatonosné potoky, nedaleko doly na zlato ale žádné zázemí, málo vody, mimo hlavní komunikace. Za pár desítek let přišli. Braniboři a bylo po městě. Vida, pravil Exner a z nenadání se zeptal, vy se nebojíte, čeho? Že zmizíte. Tady se totiž strašně mizí. Když se to propočítá percentuálně k jiným místům, jsou to neuvěřitelné výsledky. Neměl jsem po ruce čísla, tak mě to nikdy nemohlo napadnout, Ritter se zamyslel. Dloubal škrabkou do dřevěných schodů a za chvíli řekl, ke mně dolehnou jen legendy. Co slyším na place a v hospodě? A co říkají legendy? Hovoří se například o tajných štolách a propadlištích. Pár set metrů tady směrem k haberně je něco, co se podobá opuštěnému lomu. Ale nikdy tam lom nebyl. Je to zbytek podzemního skladiště trhavin z války. Někdy začátkem 45. roku vyletělo z neznámých důvodů do povětří. Možná sabotáž. Jak bylo rozsáhlé a jestli mělo ještě nějaký jiný východ nebo větrací šachtu, nikdo neví. A co soudíte vy sám? Nic, pane doktore. Ještě jsem se k tomu nepropracoval. Neměl jsem čas a moc mě to nezajímalo. Vy jste tady první sezónu. První a poslední. Za rok sem přijde kolega Smetana. Trochu mu zde připravuju terén, protože jsem letos nemohl zahájit svůj vlastní výzkum. Kolikrát jste tady byl předtím? Mnohokrát. Je to známá neproskoumaná lokalita, kterou jsem navštívil několikrát už jako student. Poprvé někdy počátkem padesátých let. Loni na podzim padlo rozhodnutí, že by se sem mělo jít kopat, takže jsem se tady zastavil někdy v polovině listopadu, abych obhlédl terén a mohlo začít jednání s národním výborem, lesní zprávou a tak dále. Z přivezli oběd. Rozložili se s ním ve stínu dubů u lavic a stolů zbytých sprken. Exner se chvíli potuloval kolem sond a potom se s Rytrem rozloučil. Otočil vůz a vyjel k haberně za křižovatkou polních cest dojel k muži, který mu byl už z dálky něčím povědomý. Zastavil. Máme na sebe štěstí, řekl Karlu Strouhalovi. Nechcete svést? Snad to ani nestojí za to, pravil Strouhal a usmál se. Ale přisedl. To mě před čtrnácti dny nenapadlo, kdo vlastně jste. A už se to ví. Říkal mi inženýr Dušek prý s vámi včera večer mluvil. O a úťáku? Ano. Kde bydlíte? Tamhle na haberně, až nahoře. Tady někde je starý lom. Pár kroků vlevo, ukázal strouhal a najednou bezděčně vykřikl, pozor. Ale to už Exner brzdil. Neboť do cesty jim vběhla srna. Nebyla to srna, ale pes. Exner zastavil úplně a pes sehnal k dvířkám vozu. Kristepane, nesežere nás. Kde pak? Zasmál se strouhal. To je Alexandr spisovatele Pátka, zavolal na psa, který přihopsnul k druhým dvířkám, postavil se na zadní, opřel se o ně a strouhala očuchával. Když já ale nic nemám, vysvětloval strouhal. Na mou duši nic, drbal tu ohromnou potvoru pod krkem a za ušima. Vojtěch pátek se vykulil z cesty mezi chatami. Fuj, Alexandře, volal z dálky. Jenže pes moc neposlouchal. Pane Strouhal, vy mě ho kazíte. Jedeš dolů, obrátil se na Exnera. Promiňte, pane. Pes pochopil, že nic nedostane, a míra drbání mu už asi stačila, Neboť opět klesl na všechny čtyři, čel si čuchnout ke svému pánovi, zvedl hlavu k Exnerovi, který poněkud zatěl zuby, obávaje se o svoje hrdlo. Pak se odebral za svými zájmy a Exnerovi se ulevilo. Nic se nestalo, řekl. Je to krásný pes. Na slovo krásný reagoval Alexandr tak, že se opět na několik okamžiků dostavil k vozu když poznal, že nebudou následovat další blaha, odkvačil. Je to Janek, řekl pátek a rozloučil se. Strouhal měl chatu na druhém konci haberny nahoře u lesa. S pěkným výhledem na pastvinu, březový háj, silnici svažující se k hrádku a vzadu na jílovec ale les ním. Četl jsem, pane Strouhal, řekl Exner a spokojeně se rozhlížel, že jste pracoval na zahradě u paní Zounové to odpoledne, kdy se ztratila. Vím, už jste všechno řekl tenkrát do protokolu, ale nemáte nějaký vlastní názor, jak mohla zmizet. Nebo ti ostatní? Ne. Mohla jít k řece nebo vůbec někam daleko. Myslím si, dodal, že každý má nějaký svůj osud, který si sám naplní. Sám? Ano. Tomu dost dobře nerozumím, zaposlouchal se. Bylo zřetelně slyšet výstřely. Co to je? Pan truhlařík se cvičí ve střílení a učí to i svoje děti. Tady vůbec mnoho lidí, řekl strouhal překvapivě tvrdě, střílí. Například můj soused. Víte, tolikrát jsem mu říkal, aby nestřílel špačky. Ničeho tím nedosáhne protože když postřílí špačky na své zahradě, přiletí mu zobat třešně špačci odínut. Nedá si říct. Je jako hluchý. Aha, řekl Exner roztržitě. Vy jste u paní Zounové vynášel jímku. Pršelo. To jistě nebyla příjemná práce. Já to tak neberu. Lidé chtějí mít úrodu, hezké zahrádky, ale to se musí něco dělat i nepříjemná práce. Vystoupil z vozu. Děkuji za svezení. Maličkost. Ale já jsem o ně nežádal. Ale nevadilo vám? To ne, zasmál se strouhal. Jestli se tady zdržíte, zastavte se někdy. Možná, že byste mohl říct sousedovi, aby nestřílel špačky. Nevím, jestli je na to nějaký zákon. Podívám se. Bylo by to lepší, než kdyby si tím chystal nějaký špatný osud. Je dobře, řekl Michal Exner, že na něco věříte. Svým způsobem je to štěstí. U dveří kanceláře Adama Rosického v advokátní poradně seděli jako na řadě dvě strany. Exner se připojil jako další naproti ním a dost neomaleně si je prohlížel, protože strany byly mladé, ženského pohlaví a každá docela jiná. Nemá je co dělat, uvažoval chvíli o jejich osudech, jestli také sami jsou jejich strůjci, neboť doktor Rosický byl známým a vyhledávaným odborníkem na oblast práva rodinného. Když na Exnera přišla řada a vstoupil do kanceláře, prohlédl si ho advokát patrně i z tohoto hlediska, bylo ovšem těžké odhadnout, co si pomyslel o tom usměvavém mladém muži, až přepečlivě nažehleném a naleštěném snad že má, jak se to obvykle říkává, nešťastný život s nerudnou ženou příliš vysokého věku na jeho životní elán a touhy. Exner ho z toho vyvedl, protože se představil. Ach ano, to jste vy, řekl Rosický a srdečně mu potřásl rukou. Jsem rád, že vás poznávám, pane kapitáne. Že vás osobně poznávám. Už jsem o vás mnoho slyšel. Kouříte, Prosím, nabídl mu skrabičky Amerik, které mu nosili klienti a klientky. Zapálil sobě. I Exnerovi. Soukromně nebo služebně? Služebně, řekl Exner a ukázal očima na sekretářku. Docela služebně. Doktor Rosický požádal slečnu, aby se od psacího stroje odebrala do archívu. Pak pohoda a úsměv z jeho tváře poněkud zmizeli. Domníval jsem se, že je celá věc uzavřena. Jdete, tuším, ve věci mého syna Adama. Nejenom v jeho věci, pane doktore. Začíná mě to nahrádku zajímat jako celek. Myslíte ta zmizení? Ale, má v rukou a zasmál se, pověsti. Každý kraj si vytvoří nějakou pověst nebo legendu. Takže vy chatu prodávat nebudete. Nesmysl. Ale našli se už takový. Možná, něco jsem slyšel. Ale to všechno je nesmysl. Lidé se vždycky topili a ztráceli. Pokud jde o Adama, nevím, jestli jste už studoval protokoly, předpokládám, že ano. Nuže, jistě si pamatujete můj názor, který jsem řekl vašim kolegům. Nemýlím-li se, pravil Exner, soudíte, že Adam prostě utekl a někde se skrývá, aby se vyhnul spravedlnosti. Ano. A pokud jde o podezření související se zmizením té staré zónové, to považuju za nesmysl. Podívejte, Adam nebyl normální. Nikdy. Od malička. Taková věc se stává. Znám to i ze své praxe, a vy jistě také. Exaltovaný, exhibicionista s intelektem protispolečensky zaměřeným. Jsem zkušený advokát a praktik, nevím, jestli jsem dobrý vychovatel, ale jistě aspoň průměrný. Tedy i výsledek by měl být průměrný. Jako u mých dalších dvou dětí. Nebyl, pane kapitáné. Už útěk z ústavu, jak byl vymyšlen a proveden, signalizuje podle mého názoru směr, kterým je nutno Adama hledat. Děláte to? Hledání? No, v rámci rodiny. U příbuzných. Dál moje možnosti nesahají. To už jsou spíš vaše možnosti a váš aparát. Něco na tom je, souhlasil Exner. A za hranice? Těžko. Bez dokumentů, při současné dokonalé ostraze. Považuji to skoro za vyloučené. Takže očekáváte, kdy se Adam objeví? Přesně tak. Není to poprvé, co zmizel. Myslím, pane doktore, řekl Michal Exner a usmál se, že by vám málem bylo milejší, kdyby se neobjevil vůbec. Umím si dost dobře představit potíže právníka, jako jste vy, pracujícího v oblasti rodinného práva, jehož vlastní dítě se jaksi nevyvede. Jsem především otec, řekl Rosický chladně. Ale neříkejte, že jste si někdy trochu nepřál, aby se váš syn ztratil. Možná, že jste to dokonce v rozrušení i vyslovil. To, že ovládám zákony, ještě neznamená, že postrádám běžné lidské emoce. Naznačil jste ovšem. Nějaké podezření skočil mu Exner do řeči. Ale ne. Ani v nejmenším. Děkuju vám za čas, který jste mi věnoval. Udělala mechanicky běžné večerní práce, dala najíst Filipkovi, uložila ho do postele, umyla nádobí a zapnula televizi. Mohutný věžový dům na okraji Prahy se přestal otřásat pod večerním ruchem, výtahy hučely už méně, rozsvěcovala se světla obrazovek a několik obyvatel spěchalo k vozům a na autobus, aby stihli večerní představení kin a divadel. Někdo zazvonil a bylo to neobvyklé v tuhle dobu. Oblékla si župan a šla otevřít. Drahuše Homolková vypadala trochu hůř než před rokem. Ještě víc pohubla to nebylo tak zlé horší bylo, že se jí kolem očí a úst vytvořily drobné vrázky a její pohled pozbyl klidu. Nenamáhala se potlačit překvapení, když uviděla Exnera. Hledáte někoho? Drahuši Homolkovou pravil a byl rád, že bude jednat s ženou neobyčejně hezkou. Usmál se, protože mu bylo zřejmé, koho má před sebou, polohlasně se omluvil, vysvětlil, očíde a ukázal průkaz. Vzdychla. Je vám to nepříjemné, ale. Tolik už vás tady bylo. Snad budu poslední. Smím dál? Prosím, řekla nejistě a zavedla ho do obývacího pokoje před televizi. Právě běžely reklamy ve kterých Slávek Meduna s Viktorem Blírem vařili kuře po italsku. Nemohla odtrhnout oči od obrazovky. Počkal, až scénka skončí, nabídl jí cigaretu. Vy se znáte s panem Blírem vlastně od doby, kdy se ztratil váš manžel, řekl, jako by přemýšlel o něčem docela jiném. Ano. Už jsem tolikrát opakovala, že Viktor. Je to hrozné. Co? nebýt Viktora, musím vám to přímo říct, nevím, co bych si potom, co se stalo, počala, přikývl. Vy ho podezíráte, ale... Z čeho, podivil se. A dodal jako mimochodem, pan Homolka byl tuším, o dvanáct let starší než vy. Proč jste se brali, vy jste byla? Ano, pověděla prostoduše. Byla jsem v jiném stavu. Vyučila jsem se prodavačkou a seznámila jsem se s ním v obchodě, kde jsem pracovala. V drogerii. Bylo mi sedmnáct. Vlastně ani ne 17. Chtěl, abych dítě neměla, ale... Vy jste chtěla mít jeho. Ano. Byl hezký a hodný člověk. Byl. Nebo je? To byste měli vědět vy, řekla umíněně. Já už jsem celá zoufalá, dobře vám nerozumím. Jde vám snad o pohřeb nebo o smutek, nebo si myslíte, že se někde skrývá a že by vás mohl přepadnout? Vždyť byl v plavkách, vykřikla. Tolikrát jsem říkala, že nemohl nikam utéct, protože byl jen v plavkách. V chatě zůstaly všechny šaty, košile, všechno. Třeba si oblek někam schoval. Kam? A proč? Exner v duchu uvážil, že argument o plavkách nemohl otřást podezřením státní bezpečnosti. Jste si tím místa? Sem. Jenže jsem na to nepřišla hned. Hned mě to nenapadlo. Byli jsme u vody, šel do chaty v plavkách, tam se převlékl a odjel na služební cestu. Jezdil autobusem, vždycky mi nechával auto na první polovinu týdne, vzdychla. Měl nedostatky, ale byla jsem spokojená. Slušný plat. Velmi slušný. Dali mu výpověď. Představte si to. Vědí, že jen zmizel, a dali mu výpověď. Našla jste si zaměstnání. Ano, zpočátku, proč bych to neřekla? Zpočátku mi hodně pomáhal Viktor. Ale on tolik nevydělává. Pracuju dole na sídlišti v samoobsluze. Dítě musím dávat do školky. Já mám rodiče na venkově a Tchánovi ho nemohu svěřit. Hovořili také mý předchůdci s vaším tchánem. Jo, něco říkal. Málo se stýkáte? Ano. A proč? Vždycky si myslel, že si měl vzít nějakou jinou. Proč? Zdála jsem se mu málo vzdělaná. Exner přikývl. Rušila ho televize, která pořád běžela a dost nahlas. A byla jste v manželství spokojená? Ano. Někdo bude říkat, že jsem nemohla být spokojená. Kdo? Ledas kdo. Bořek nebyl možná ideálně věrný manžel. Ale byl to manžel a staral se o rodinu. A choval se ke mně slušně. Mohl bych mluvit s panem Blírem. Je v divadle. Byla bych ráda, kdyby se celá věc konečně nějak vyřešila. Já chci žít normálním životem. Požádala jsem soud, aby manžela, když uplynula tak dlouhá doba, uznal za mrtvého. Ale nechtějí to udělat. Proč? Vy to nechcete. Říkají, že bezpečnost. Aha, řekl Exner, aby ze sebe nedělal úplně neinformovaného pitomce. Pokusím se podívat se na to z tohodle hlediska. Moc vám nevěřím, řekla přímo. Mám dojem, že jsou v pozadí nějaké věci, kterým nerozumím. Já jsem si tím jist, pravil Exner upřímně. Nevzpomínáte si, kudy šel tenkrát váš manžel od řeky k chatě? Kudy by chodil? Rovně, jako obyčejně. Po cestě od řeky k Truhlaříkovi. Přemýšlela jste, jak se mohl ztratit? Někdy. Ale nikam to nevede. Jiní by měli přemýšlet. A co vás napadlo? Vlastně, vlastně nic. Je to záhada. Neměl důvod, aby se vracel k řece a pak se utopil. Nebo že by se mu udělalo špatně. Byl zdravý. Nikdy si na nic nestěžoval. A kdyby se mu udělalo špatně? tak by přece někde musel zůstat ležet. Že by ho někdo unesl. Ale proč vzdychla? Víte, v jeho zaměstnání dělají tajnosti, na čem pracoval, ale já to vím a nic zvláštního nebo tajného v tom nebylo. Určitě. Klidně o tom doma mluvil. Tchán, jak jistě víte, bejval známej, opatřil mu slušné místo. Tak to je a nic víc. V televizi začínal program. Zdálo se, že ji bude zajímat, a proto se Exner rozloučil. Už se mu nezdála neobyčejně hezká. Milý soudruhu, řekl schrbený stařík a byl kostnatými klouby do stolu. Mám skoro pocit, že vám nenáleží starat se o tuhle záležitost. Mám si přinést potvrzení, zeptal se Michal Exner Karla Homolky. Mohu to pro vás udělat. Stařík mával rukou. Vstal a drobnými kroky chodil po pokoji. Nějak nepatřil do moderního domu z konce třicátých let a nábytek v pokoji byl jistě zvyklý na obydlí daleko skromnější. Je to delikátní záležitost, řekl Stařík. Vám nemusím povídat, jak exponované místo je být úředníkem na. Nemusíte, přiznal Exner. Což nevysvětluje fakt že zmizel beze stopy. Račte tedy položit své otázky na jiném místě, stařík se zatvářil jako spiklenec. Komu? Nemohu vědět, jsou druhu. Je i teorie, neodpustil si Exner jedovatou poznámku, že zmizel jaksi z vlastní vůle. Mohl si přece opatřit pas na falešné jméno, přejet hranice ještě dřív, než ho kdo začal pořádně hledat. Stařík se zastavil a vstyčil nesmysl. To je urážka celé mé rodiny a její dosavadní činnosti, soudruhu, pane. Ano, souhlasil Exner a rychle vstal, jako by dostal strach, že se na něj stařík vrhne, zajisté s vámi souhlasím. Ale jací by to mohli být nepřátelé? To ukáže čas, prohlásil Karel Homolka prorocky. A pak uvidíte. Srpnový den byl ve městě mimořádně horký teprve po desáté večer přestala dlažba a domy vyzařovat teplo na schromážděné za celý den. Noc přinášela úlevu a chládek, který bude za několik hodin už nepříjemný. Exner s námahou zaparkoval. Čekal, až skončí představení, chvíli chodil kolem divadla, pak usedl na lavičku u zadního vchodu. Blír se objevil ještě s několika dalšími a loučil se šel sám k červenému vozu cinka je klíči. Chystal se otevřít, když ho Exner oslovil. Jakmile se Blír dověděl, kdo Exner je, zvedl oči trpitelsky ke hvězdám. Já jsem unavený, pane, a chci jít spát. Já jsem zase z kriminálky, řekl Exner, a spát se mi nechce. Pojďte se někam posadit. Z kriminálky? Ano. Stejně jsem ale řekl všecko. Zajisté, ale nemě. Nejbližší tichá kavárna. Kavárna. Vy se mnou chcete mluvit v kavárně. Proč ne? Požádal jsem vás o rozhovor, nechci vás vyslýchat. To jsou věci, řekl Blír. Tak jedem. Budu vás následovat. Za půl hodiny byli na okraji města uprostřed sídliště. Blír ho zavedl do malého, spoře osvětleného bystra. Bylo tam jen pár lidí po různu rozsetých v boxech. Pěkný, že, pochválil Blír. Domů vás pozvat nemůžu, manželka, totiž moje paní, není připravená přijmout návštěvu. Už jsem u vás byl, prohlásil Exner spokojeně. V podvečer. Ale, podivil se herec. Nezahálíte. Když jsem zvědavej, tak nikdy. Tak vlastně víte všechno. To se říci nedá, paní Homolková, má několik, abych se vyjádřil přesně zafixovaných myšlenek, od nichž je dost těžké ji odtrhnout. Ano. Je to žena, víte. Žena protáhl svůj pověstný hlas nosem, se vším, jak má být. Žena s velkým žet, jestli rozumíte. Přesně. Ujistil ho Exner. Proto si také dovolím obtěžovat vás. Dejme tomu, že existují jisté teorie, podle kterých není náhodou, že jste se setkal s paní Homolkovou zrovna toho dne, kdy zmizel její manžel. Tím chcete říci, pravil Blír, že jsem ho odstranil. Dejme tomu, připustil Exner. Můžeme zatím vyjít i z tohoto předpokladu. Nikdy předtím jsem ji neznal. To se nedá dokázat. Jeho jsem také nikdy ani neviděl. Ani to se nedá dokázat. Byl jsem na hrádku toho dne zcela náhodou na návštěvě u svého přítele Meduny. Někdy se s takovými náhodami předem počítá. Mám alibi. Možná, připustil Exner. Kdybyste ho neměl, bylo by to asi všechno složitější nebo jednodušší. Mimochodem, vůz patří vám. Ne. Paní Homolkové, totiž. Co pak? To je celé to svinstvo z úřady. Později mi to vysvětlíte, řekl Exner spokojeně. Byt patří vám? Je družstevní, tuším. Tušíte správně. Patří rovněž paní Homolkové. No vidíte, Exner si zamnul spokojeně ruce. A máme to. A co máme, pane? Motiv, pane. Jenže, dodal Exner smířlivě, na tenhle motiv moc nevěřím. To mě uklidňuje, pravil Blír jedovatě. Takže jsem ze hry venku. Ani ne, mínil Exner. To bych s vámi neseděl. Vaše paní, jak jste správně řekl, má zafixovány určité ideje a je značně obtížné. Pravděpodobně právě proto, že to je žena s velkým žet chtít od ní objektivní soud o celé věci. Váš objektivní soud je pro mě cený, přestože, jak jsme právě zjistili, byste mohl mít na zmizení Bořka Homolky určitý hmotný zájem. No panejo, podivil se blír. Tuhle metodu na mě za ten rok ještě nikdo nevyzkoušel. To není metoda, pravil Exner skromně. Jen zvědavost. Podívejte, já si myslím a mám proto jisté důvody, že podezírat zrovna. Vás ze zmizení Bořka Homolky je nesmysl. Rehabilitace. Tak. Celej šťastnej, pane. Pochopil jsem to tak, že vás zajímají osudy všech, co na hrádku zmizeli, a že jejich zmizení spojujete, hledáte nějaké souvislosti a do téhle teorie vám jaksi nezapadám. Výborně zajásal Exner. Nemusím nic vysvětlovat. Jste patrně o všech případech informován. Jako rekreant, který je neděli co neděli v té vesnici. Přítel Meduna, vykládal Blír, má svou teorii o ufonech. Něco v tom smyslu, že na pastvině přistávají čas od času létající talíře a nakládají lidi, co jim právě přijdou pod ruku. Snad, aby měli materiál pro své výzkumy. Na tom něco nehraje. Bylo by je přece vidět. Podle všeho se ztratil Homolka za bílého dne, kdy byli i na jiní lidé, a když nenáhodou zrovna tam, jistě v nejbližším okolí. Krásná neděle. Spousta lidí. To samé mu říkám já. Jenže on má svůj důkaz. Důkaz? Jo. Šlápoty, pravil Viktor Blír a vylíčil Exnerovi jak Meduna nalezl dvě náhle končící stopy prvního zmizelého, Josefa Klance. Meduna šel na houby a byl rozespalý. To je fakt. Ale vzpomínám si, že z toho byl tak vyplašený, že snad pozoroval dobře, a vyplašenost v něm mohl vzbudit právě jen zvlášť divný fakt, který viděl. Dvě stopy vedle sebe a konec. Meduna není nějak zvlášť mimořádný fantasta. V divadle platí za člověka střízlivého a reálně myslícího. Našli se stopy i v dalších případech. Nikdo je patrně nehledal. Medu na to taky nikde nehlásil, protože to sám považoval za příliš, příliš neskutečné. Sklidil by po směch. Patrně připustil Exner. A taky to nemusely být stopy zrovna toho klance. Meduna tvrdí, že takový hnáty měl na hrádku jen jeden člověk. Já ho neznal. Exner se zadumal a objednal si ještě jednu kávu. Blížila se půlnoc a zavírací hodina. Byli v kavárně už posledními hosty a pan vrchní začal nepokrytě balit krám. Ten homolka byl děvkař, řekl Exner. Jak jsem aspoň vyrozuměl. Takže ho není žádná škoda byl. To je objektivní. A jí to nevadilo? Který ženský to nevadí? Jenže ona je ženská, víte. Co pak s ním musela mít to dítě? Nemusela. Já, pane, spoléhám, že umí počítat. Na můj vztah k ní to nemá vliv. A nikdy bych jí to nezazlíval. Je to reprezentační, krásná a hodná žena nemůžeme takové ženě zazlívat, že se chce dobře vdát. A ona se vdala dobře. Výjimečně dobře na své původní postavení. Prosím vás, nestává se každý den, aby prodavačka klofla přednostu odboru. Proto si nechala dítě a taky mi to klidně řekla. Proto si také nevšímala jeho soukromých ženských záležitostí, nebo ti přímo nezasahovali, byla zde rodina, ta byla v pořádku. Vzhledem k jeho pověsti a kariéře i jemu záleželo, aby zůstala zachována. Zmizení jí strašně zkomplikovalo život. Opravdu? Umíte si představit právní otázku celé záležitosti? Právní otázku. To nemluvím o všelijakém vyšetřování, podezírání a tak dále, trochu umím, připustil Exner. Ovšem, pokud není prohlášen soudně za mrtvého, spravuje společný majetek. Ano, ano, přisvědčil Blír, v tom jí naštěstí nikdo nebrání, ale může. Podívejte. Tchán. Vůz, ve kterém jezdím, ten nepatří jí. Ten patří jejímu manželovi, protože to byl dar, osobní dar jeho rodičů jemu. Vůz se nedá prodat. Nejde s ním nic dělat. Kdyby si dědek dědek? Pardon, starý pán Homolka. Tedy kdyby si postavil hlavu, bude mít a úťák on. Chata. To též. Proč to neudělá? Co? Proč si nepostavil pan Homolka hlavu? Mezi námi je senilní a schutí by si ji postavil. Nemá ji rád. Ale autem jezdit neumí. A na chatě? Taková věc ho nebaví. Koupil to a ani se tam nebyl podívat. Takhle noviny a nekonečné debaty. To je jeho, ale to není naše starost, že není, souhlasil Exner srdečně. Kdyby něco podniknul, pokračoval Blír, uškodilo by to i jeho pověsti. Takhle je to jaksi v rámci socialistického soužití. Homolka se ztratil, ale možná, že bude nalezen starý se nejvíc bojí, aby se ze syna nevyklubal emigrant. A nebo je metev. V každém případě je možné, aby jeho mladá snacha měla přítele. Ale ten přítel se nesmí. Moc ukazovat a nesmí být moc dovolený. Ale vy se nestýkáte. Ale ano, řekl Blír, to byste se divil. Dědeček jezdí za vnučkou a my mu vozíme vnučku ukazovat. Komedie. Komedianti, uzavřel blír. Opravdu už museli jít. Pan vrchní byl převlečený do civilu a čekal u dveří s rukou na vypínači. Venku se ochladilo. Exner se rozloučil s blírem, vytáhl z kufru vozu plášť a klobouk tvaru, jaký nosíval Robin Hood, odpíchl se s vozem od chodníku a zamířil z města směrem na hrádek. Betonová silnice podél jezera byla prázdná a opuštěná. Nikde v chatách a v domcích už nesvítily. Jen nad přehradou u zdymadla zářila zelená světla. Bylo kolem desáté dopoledne, výčep u truhlaříka byl ještě prázdný, v předsínce výčepu hučel stroj na výrobu zmrzliny a venku pod stříškou seděli nějací starší manželé, skalní turisté, obutí v pohorky a oblečení kostkovaně a kchaky. Exner, který usedl vedle nálevního pultu, vypadal ve svých téměř bílých šatech, se zlatými knoflíky na manžetách košile a s botami až nemožně dokonale vyleštěnými, jako diplomatický kurýr, který ztratil svou aktovku a byl odsouzen k věčnému bloudění světem jako ten nešťastný holandan po mořích. Truhlařík před něho bez řečí postavil pivo. Exner chtěl nejdřív říci, že pivo nepije, ale pak si to rozmyslel. Beránek tvrdil, že je nejlepší, Exner ho shledal stejně hořkým a nepříjemným jako jinde. Gustav Truhlařík obsloužil turisty venku a pak se věnoval úklidu kolem pultu. A najednou utíraje hadrem pozinkovaný plech, pronesl jakoby mimochodem, vy jste tajnej, že jo, jsem, pravil Michal Exner. A dál mlčeli. Přišli nějaké děti pro zmrzlinu a byly odmítnuty, že ještě není. Exner pomalu upíjel a zapálil si cigaretu. Slyšel jsem tady včera střelbu, řekl. Jo, odpověděl truhlařík. Učím střílet kluka. Koupím flobertkovou pistoli a bude ji nosit. Takže vy nevěříte na Marťany. Blbost, odpověděl truhlařík. To si vymyslel Meduna a šíří to jako náboženství. Na co věříte vy? Na grázli, řekl truhlařík tvrdě. Na jednoho nebo na několik? Na tom nesejde, bylo zřejmé, že neměl náladu zahájit s Exnerem srdečný rozhovor. A dodal, mě nic nikdo nemůže nabulíkovat. A na kamufláže nevěřím. Exner moudře přikývl, protože nepochopil. Teprve za chvíli se odvážil zeptat, jaké kamufláže má truhlařík na mysli. Vás odpověděl klidně. Koukejte, já jsem nespad zvyšně na znak a hlavičku. Byli tady pětkrát. Tedy se Zounovou šestkrát. A třikrát měli psy. A nic. To je všechno. Tím chcete říci, pravil Michal Exner s rostomilým úsměvem. Že já sám jsem tady úplně zbytečný. Jak pro koho, řekl truhlařík. Pro ty, co se ztratili, zbytečnej určitě. A pro koho ne? Pro nás to je jasný. Výbuch a svatý Václav, pane Truhlařík, že mě to jasný není. Truhlařík jen má v rukou a šel omrknout, jak to vypadá se zmrzlinou. Když se vrátil, řekl Exner, děla je zamyšleně prstem čárky na orosené sklenici a hledě zálibně na své dílo, soudím, podle toho, co jste mi povídal, že máte asi nějakou svou vlastní teorii o nezvěstných. To tedy mám, Pravil suše truhlařík. A nikomu ji nepovídám. A proč? Mnoho lidí by možná zajímala. A ztratím koncesy na hospodu. Děkuju pěkně. Tak Marťani ne, počítal Exner na prstech, náhody také ne, tajné šachty také ne, špioni, modrý Mercedes a Štěpkovický archív také ne. To byla největší bobost, prohlásil truhlařík, kterou vymyslel Nýdr. Zrovna fon. A zrovna tuhle. Tuhle, truhlařík zahnutým prstem podhalil bělmu pravého oka. He. Dobře, pravil Exner chladně. Tuhle. Proč ne? Sexuální vrah? To je bobost, pane truhlařík. To bych řekl. Chtěl bych ho vidět, jak morduje starou Zounovou nebo toho klance, který by mu jednu utěl, Až by doletěl na dráhu do Petrovic. Pro Krista pána, vykřikl Exner tiše. A navíc jsem já kamufláž. Pane truhlařík, řekl Exner sklesle, vy jste si taky musel vymyslet pěknou volovinu. Truhlařík odfrkl a natočil si pivo. Posadil se naproti Exnerovi a podíval se na něho jako na blba. Pokýval hlavou. To je otázka, řekl jak dalece jste informovaný vy. Málo, přiznal Exner. To je osud. Tak bych nemluvil o vo volovinách jen tak z luftu. Já jsem tady už od konce války. Já pár dní, přiznal Exner skromně, a v tom je vaše výhoda. Tak, řekl truhlařík a vypil naráz víc než polovinu sklenice. Konec konců mezi čtyřma očima vám to můžu říct na rovinu abyste viděl, že jsou lidi, který myslej, zaťukal si prstem na spánek. Když to je mezi čtyřma očima, vždycky můžu všechno popřít. To je fakt, souhlasil Exner. Nic si nezapisuju a magneták v náramkových hodinkách nemám. Magneták, řekl truhlařík poučeně, to není průkazný. Myslící člověk, pane, si všechno může spočítat na prstech jedné ruky. Netrpělivě poslouchám. Otázka jedna, kdo zmizel? Klanec, Ticháčková, Houšek, Homolka, Zounová, Prosický, jmenoval Exner jako ve škole. Dobrý, řekl Truhlařík spokojeně. Otázka dvě, co to bylo za lidi? No, to je otázka, řekl Exner uznale. Důchodce, žena v domácnosti, řemeslník, úředník, důchodkyně, Příživník. To totiž je otázka, řekl Truhlařík důrazně. A nemůže se žádnou srandičkou obejít. Byli totiž vybraní. Kristepane, prohlásil Exner. Podle jakýho klíče? Podle klíče zbytečnosti. Dejme tomu, řekl Exner po chvilce mlčení. Chcete vyjádřit fakt, že například důchodce Klanec a Zounová nebyly přínosem společnosti? Rovněž tak řemeslník Houšek spíš škodil, než prospíval, ale co Ticháčková nebo Homolka? Ticháčková byla žena v domácnosti. Byla to jen ženská. A Homolka, pane, zvedl Exner významně hlas. O něm se nedá říct. Dá, nedá, přerušil ho truhlařík. Co vím, proč Homolka? Aby byla výjimka. Nebo se moc dobře vědělo, proč zrovna on? Kde se vědělo? Na určitých místech, které budete znát líp než já. Jen bych poznamenal, pravil Exner skromně, že jsem opravdu jen fízl. Já jsem totiž, pane Truhlařík, od kriminálky. Jo tak, řekl soucitně Truhlařík, no jestli jste opravdu od kriminálky, tak víte houbelec a na nic nepřijdete. Ale, podivil se Exner. Rozhovor ho zaujal a proto řekl, ještě jedno pivo, i když cítil, že má té jedné dvanáctky v panujícím vedru právě tak dost. Bude bouřka, poznamenal. Možná, poznamenal truhlařík. Jenomže když přijde od západu, tak sem, zaťukal na stůl před Exnera, nespadne ani kapka. To je známý v tomhle kraji. A proč? To nikdo neví. Ale jistý je, že když se ženou mraky od západu nebo severozápadu, tak se nad ostrohem v jezeře, tam, kde bejval soutok řek, rozdělej a táhnou dál na obou stranách hrádku, nebo se vychýlej na jednu nebo druhou stranu. Zajímavý, připustil Exner. Co říká věda? Tuhle u mě seděl jeden profesor a kecal něco o vzdušných proudech nad masou vod. Snad měl pravdu. Právě. Snad. V tom je ten vtip, pane. Ale před lety, hned po válce, tady byly geologové. Průzkum. Na mnoha místech vrtali, a že něco našli, je jistý. Uran. Je všude. I tady. Prej hluboko. Ale třeba ne. A třeba je pod námi ještě něco jinýho co právě zavinilo, že město, kde teď archeologové kopou, zaniklo. Doktoři tvrdí, že je tady zdrávo a chtěli stavět sanatorium. A sešlo z toho. Ale abych se držel věci, kdo má zájem, aby tady bylo lidem nepříjemně. Bůh suť, řekl Exner odevzdaně. Nebudu jmenovat, řekl Truhlařík. Ale někdo zájem má. A není to jednotlivec. Dvakrát to zkoušeli, aby se z hrádku stala chráněná oblast. Pár let po válce se sem dostavil nějaký činitel a hučel na schůzi do lidí, aby se odstěhovali, že tu bude zřízeno mezinárodní středisko školáků. Tábor pro dětičky na deseti čtverečných kilometrech. Ježíš, lidi ho hnali. Málem mu převrátili auto. To tady ještě bylo méně chatařů, jen předválečný, a lidi, co se před několika lety vrátili do svých chalup, když je za války vystěhovali Němci. Tady jsou lidi moc hákliví na nějaký prostor. Ať vojenský nebo jiný. Pak někdo přišel s ideou velkého výzkumného ústavu. To byla ještě větší blbost než dětičky. No, řekl truhlařík a pláco se oběma rukama do stehen. A teď se zkouší po třetí. Jenže chytře. A brutálně. A tenhle postup může přinést výsledky. Tři, čtyři famílie začaly prodávat chaty, pár panikářů se přidalo, ztratí se tady ještě někdo a mají hrádek prázdný a bez schůzí. Proto, říkám vám, bude můj kluk nosit flobertku. Tak truhlařík vstal. Ještě pivo. Kafe, řekl Exner, který začínal plavat v teplém vzduchu. Starý zámecký park byl ospalou pohádkou, zakletým světem. Upravené cestičky a bíle natřené lavice. Slunce, krásné stromy, květiny. Ale nikde nic jiného než lidské stáří. Dědečkové a babičky, starci a stařeny. Hole, šouravé kroky, vozejčky na dvou kolech. Zámek svítil žlutí a nad celým rozkošným rokokovým místem ležel toho dnes smok melancholie. Několik bílých čepců ošetřovatele to nemohl zachránit. Ani dobré počasí, ani barvy na záhonech. Také Alžběta Karlová seděla na bílé lavičce u cesty, na dlouhé bílé lavici, sama a v černém, se schlá, zdánlivě hluboce zamišlená, a dívala se na kamínky, aniž je viděla. Exner vedle ní vypadal jako vetošivý princ. Trvalo několik minut, než se Alžběta Karlová vzpamatovala a proprala ze snění a myšlenek, snad spíš vzpomínání než čehokoliv jiného. Nechutná mi jíst, pravila. Paní doktorka mi řekla, že jíst musím, protože jsem zase zhubla. Musíte, když vám to řekla paní doktorka. Mně nechutná. Vám je smutno. Podívala se na něho, jako by vyslovil jakousi zázračnou a spásnou myšlenku tajemnou a osvobozující. Dokonce ho uchopila za ruku. Ano. Jak to víte? Jste sama. Člověku je smutno, když je sám, tiše se rozplakala. Klidně seděl a čekal. Slzy přestaly téct stejně náhle, jako začaly. Osušila si tváře. Myslíte, že ji najdete, zeptala se skoro úpěnlivě. Nevím. Moc vám na tom záleží. A málka chudák leží sama. A já jí říkám, že už brzy za ní přijdu. Měli bychom tam být všechny tři společně. Na hřbitově. Máme hrob na moc hezkém místě. Lidi, řekl Exner opatrně, vaši sestru trochu pomlouvají. A málku, ne. Paní Zounovou. Usmála se nad nesmyslností lidského tlachání. Nevěste řečem. Chránila nás všechny tři. Odešla a my zůstali jako kůly v plotě. A Málka, chudák, umřela žalem. Pomlouvají, protože ji neznali. Byla přísná, ale hodná. Vdala se a věděla, jak to v životě chodí. Chtěla naše dobro. Proč se tenkrát šla modlit? Proč se vůbec chodila modlit k Božím mukám? Byla zvyklá. Chodili jsme do kostela a ona se často modlila i přes den. Vždycky, když chtěla, aby jí pán Bůh dodal sílu. Měla s námi, chudák, starosti. Tenkrát ten den zrovna jsem nechala vyčistit jímku, víte. A nic jsem jí neřekla. Pán Bůh mě za to potrestal a Alžběta Karlová se znovu rozplakala. Při zpáteční cestě na hrádek se Michal Exner zastavil v ústavu, kde byl po léta vychováván Adam Rosický. Jeho vozidlo vzbudilo mezi chovanci patřičnou úctu a nadšení. Schromáždili se kolem něj na dvoře a hlučeli nadšením. Ředitel byl poměrně mladý muž, na něhož zřejmě platilo pravidlo o vlivu prostředí jakousi obecnou mentalitou se podobal svým chovancům. Útěk Adama Rosického a jeho party vylíčil barvitě, jako by jej vymyslel sám. Bylo to znamenité, že pochválil si nakonec. Jenže to špatně skončilo, mínil Exner skepticky. Traktor a auto, já vím, má v rukou. Klukoviny. Koukejte, já tady mám horší chlapce, než byl Adam. Nemyslím krádeže, řekl Exner přímo, ale vloupání do chaty a zmizení staré dámy. Prosím, připustil ředitel. Vloupání do chaty vlastního otce je nesprávné a trestuhodné, ale mohu vás ujistit, že podezření, pokud jde o tu, jak vy říkáte, starou dámu, je nesmyslné. Mluvil jsem se všemi chlapci. A oni nikdy nelžou. Ale lžou. Neudělali by to? Nemožné. Ze strachu, řekl klidně Exner. Ze strachu, že budou prozrazeni, že se jim něco stane, ze strachu třeba o svůj život. Mohu vás ujistit, pane řediteli, že strach může za mnoho největších svinstev. Strach z odplaty, strach z obvinění, strach z žen, strach z živých žen a tak dále. Ale pak by to přece řekli, zvolal ředitel. A bylo by to v sebeobraně. Nesmíte si představovat, že na ně šla stará paní s deštníkem. Máte tady ty chlapce. Dva. Které? Nejmladšího a. Nepamatuju si z protokolu jména. Tlaskal. A potom Fergla. Ten řidič. Výborně. Nejdřív tlaskala. Dítě nebylo vykulené, spíš zkušené a čekalo ránu do týla. Chovalo se uctivě, neboť nevědělo, co na něho protivník šije. Vypadalo vzorně. Lituju, řekl protivník Michal Exner, že tě obtěžuju. Ale mám starosti a nedá se nic dělat. Dítě spozornělo, protože ze zkušenosti patrně vědělo, že tenhle tón je nepodezřelejší. A odemlelo příběh útěku, jako kdyby v sobě mělo pásku z magnetofonu. Prima, řekl Exner. Jen by mě zajímalo, proč si chlap s puškou bral na pomoc chlapa se psem. Proč by ho bral na pomoc, zdítěte byl na okamžik zárodek muže Tlaskala. Když šli spolu. Kdo ti to řek? Nikdo. Myslím si to. To si tedy myslíš Bobě, ujistil ho Exner. Chlap s puškou šel toho druhýho extra vzbudit. Sakra, řekl překvapeně tlaskal, to je podezřelý, Exnerovi to podezřelé nebylo, ale velmi vážně souhlasil. A jsme tam, dodal. Hele, to není maličkost. Jestli pak víš, že se ztratil taky Adam. Jo, řekl dítě, ale myslel jsem, že je to kec. Není, ujistil ho Exner. Je to fakt. Ztratil se beze stopy jako ta stará dáma. TSS. To je divný. To bych řekl. Proto jsem přijel. Ale kdyby jen tohle bylo všechno, tak jsem nejezdil. Okolo hrádku v poslední době zmizelo šest lidí. Adam byl poslední. Nevěříš, dítě zavrtělo hlavou. Exner je vyjmenoval. Víš, co to znamená? Že pokud jde o tu ženskou, v žádném případě v tom nemůžete mít prsty vy. Spíš si myslím, že jste mohli něco podezřelého vidět nebo slyšet, že vás někdo podezíral, že jste viděli nebo slyšeli, nebo jen Adam, prostě. Že ten někdo Adama odstranil, aby nemohl svědčit. Natlaskala tohle bylo moc. Tě řekl. No jo, ale co? To bych taky rád věděl, zvolal Exner. Pane Tlaskale, kluk se zasmál. Pamatuješ se, kudy jste šli? Jo. No, vzpomněl bych si na místě. A chtěl bys to projít ještě jednou se mnou? Proč ne? A vezmeme s sebou fergla. Ne. No, připustilo dítě, je starší. Tak já jdu na večeři do hospody. Čekám vás tam. Tlaskal se zasmál. To je dobrý for. Jak to, podivil se Exner. Myslím to vážně. A co ten, ukázal hlavou v místa, kam odešel ředitel. Pustí vás. Samotný. Třeba vás doprovodí. Mladý muž tlaskal se srdečně zasmál. Dostavili se přesně, vzorně a čistě oděni, poněkud ještě vyjeveni faktem, že je ředitel skutečně poslal samotné a jen od brány na náves je sledoval očima. Měli asi sto metrů na to, aby se ztratili. Ale byli příliš zvědaví, než aby to udělali. Tak hoši, řekl Exner, když se představil Ferglovi a podíval se na hodinky. Za chvíli bude tma. Pojedem. Nasedli do Mercedesky, řidiče si Exner posadil vedle sebe. Mladý muž mlčel a jen se díval. Když se vzdálili asi tři kilometry za vesnici, zeptal se Exner, umíš vážně jezdit? Umím. Dobře. Dobře. Ty zkrat a úťáky, vid. Pučoval jsem si je. Kolik? Asi pět. Bez toho traktoru a stejšnu. Jo. Tak moc jezdit neumíš. Kolik si mohl najet kilometrů? S každým pár set, prohlásil Exner. To není mnoho. Jezdil jsem párkrát, že nikdo nic nepoznal. Řidičák nemáš. Ne. Samozřejmě. A předpisy? Znám. Uvidíme, řekl Exner a zastavil. Poles. Sedneš si k tomu, Fergl mírně zbledl. Bojíš se? Ne. Ale je to vzácný a úťák. To je. Nejvyšší povolená, rychlost na rovině 60. V zatáčkách 30 na trojku. Zadí se. Já jsem si vším jak, řekl Fergl a ukázal. Jedna, dvě, tři, čtyři, zpátečka takhle. Postřeh bys neměl špatnej. Ale pozor. Žádnej synchron. Mezi plyny. Jestli to vočešeš, na ti, uvelebil se vedle volantu. Jedem. Fergl začal jako novic, který poprvé slouží mši. Šlo mu to tak dobře, že po pěti kilometrech Exner povolil zvýšit rychlost na rovinkách. Na dojeli zcela hladce. Ferglovi zářili oči vzrušením. Zaparkovali v zahradě u penzionu, Exner si je prohlédl. Vypadáte dost slušně. Takže se mnou půjdete na večeři. A panu Frýbovi je představil jako své synovce, kteří jedou stopem do Budějovic a zastavili se u něho na návštěvu. Hotelier se usmál a MRKL na Exnera. Ten ho následoval k okénku kuchyně. Správně, řekl Frýba. Synovci jenže já mám dost vycvičenou paměť na hosty a lidi. Jestli se neklamu, je to pár měsíců, co tyhle kluky vodili esenbáci jako medvědy. Vybral je truhlařík z rosického chaty i s Adamem. Michal Exner se nevinně usmál. Neklamete se a zvedl dva prsty, jeden dvoulůžkový pokoj. Ráno si Exner dovolil udělat z obou chovanců otroky. Prohlásil, když chcete jezdit, umejete a úťák. Je jen trochu zaprášený, stačí spláchnout a utřít. Provedli to dokonale a pak jeli na mítinky. Fergl se už posadil k volantu se samozřejmostí najatého řidiče a Exnerovi neušlo, že ve chvíli, kdy míjeli vilu, která byla sídlem zdejšího okrsku veřejné bezpečnosti, se Fergl povytáhl na sedadle a jeho obličej ještě více zvážnil. Dá se jet až k tomu křížku, zeptal se Exner před mítinkami. Nikdy jsem tam nebyl. Dá, řekl Fergl. Vedli mě tam. Slušná lesní cesta. Křížek je na křižovatce, takže můžem i otočit, tak zajet tam, kázal Exner. Zastavili u křížku a postavili auto stranou cesty, jak to dělají houbaři. A vedte mě, kudy jste šli aby jsme natáhli střechu, ne? A zamkli. Nějaký zvědavej blbec by s tím mohl něco udělat. Ukázalo se především, že roční doba není příliš vhodná na rekonstrukci. Tenkrát v listopadu listí opadalo a bylo vidět daleko mezi stromy. Dali jsme si sraz dole, vysvětlil Fergl. Půjdeme až dolů, nemusíme. Začneme místem, kdy jste tu paní zahlédli, bylo vzdáleno asi 30 metrů. To není daleko, řekl Exner. Listí je na stromech, není to divný. Já bych ji viděl až aspoň tamhle z toho místa. My jsme kecali, řekl Tlaskal. A taky ještě bylo na stromech nějaký zvadlý. Na keřích ne, ale tady na těch dubech. Fon je totiž nějaký druh dubu, který mu opadá až na jaře. Jak tohle víš? Náhodou. Dobrá. Viděli jste ji a na Adamovu radu jste pokračovali v cestě. Nenápadně, to znamená nápadně. Jdem. Vykročili. Mlčeli jste? Jo. Tady, řekl Fergl, jsme pozdravili, jak stála, ukaž mi to. Ale přesně, Fergl sepnul ruce. Tlaskal se, zasmál pitomče, cykl Fergl. Ale stála tak. Dobrá, pravil Exner. Tak pokračujem. Odbočili jste z cesty. Proč? To bylo nápadné. No, řekl Fergl. Ono to na podzim tak moc nápadné nebylo, protože les se zdál volnější a všude bylo listí a cesta s lesem byly zarovnaný do roviny. Ved nás Adam. Asi nechtěl, aby jsme se dostali k chatám. Asi, souhlasil Exner. Hele, neříkejte mi, že jste byli tak unavení, že jste padli vysílením. Ale padli, pravil tlaskal prostoduše. Já nevím proč, ale padli. Byli jsme dost utahaní, vysvětlil Fergl. Byl to taky nervák. Kdo jukal, jak to? Jukal, já, řekl tlaskal. Lžeš, pravil Exner klidně. V protokolu o tom nic není. Nelžu, ohradil se kluk. Jenže jsem to nepovažoval za důležitý. Nikdo z nás to nepovažoval za důležitý. Taky se nás neptali, jen kde jsme ji viděli a tak, a pak kam jsme šli a kudy a co jsme dělali potom, dobrá, jukal si. A co zviděl? Nic. Nic. Už tam nebyla. Byla. No tak. Co dělala? Stála. Ale ne. Fakt stála, řekl Tlaskal. A pak šla domů. A ty si ji doprovázel. Řekl Exner jedovatě. K vrátkům. Ne. Ale obrátila se a šla. Kam? Kudy? No po té cestě k chatám nejdřív jsem myslel, že se žene za náma. Ale pak vidím, že ne, ani se nevohlídla, tak jsem ztratil zájem. Kam až došla, když si ji viděl? Hele, pokynul Ferglovi, běž dělat, počkali. Jedem, zavelel Exner. Fergl se vydal k mítinkám. Dost, řekl za chvíli tlaskal. A pak jsem se už nedíval jenže šla trochu pomalej. Budeme teď pokračovat k chatě, kterou jste ráčili vyloupit. S tím vyloupením, ohradil se tlaskal, je to bobost, co se nám pořád hází na krk. Je to chata starého rosického a my byli jeho hosty. Starýho? Mladýho, ale to je snad jedno. Kdyby byl plnoletej, jo. Byl. Bylo mu skoro devatenáct. Exner vzdychl. To jsou hold, kluci, ty právnický chytačky. Adam Rosický mladší nevolil snadnou cestu. Obchůzka byla značná a jeho opatrnost snad přehnaná. Obešli z dálky i místo, kde doktor Ritter vykopával zaniklé středověké město a dostali se pod Habernu až z hlouby kanionu řeky. Škrabali se do stráně a kluci občas mrkli na Exnera, co tomu říká, Protože rozhodně nebyl oblečen na takové výkony. Neříkal nic a v místě, které vypadalo jako lom a které bylo skládkou a dřív snad částí nebo celým podzemním skladištěm trhavin, usedl na placatý kámen. Měli jste toho asi plný zuby, řekl. Měli, souhlasil, tlaskal. A byla zima. Zkesles muselo být líp vidět, než teď. Bylo, ale neviděli jsme nikoho nebo jsme si nevšimli, Exner se tázavě podíval na Fergla, který mlčky přikývl. Chvíli nám bylo fajn, řekl Tlaskal, ale pak jsme už mrzli. Každá legrace, poznamenal Exner, něco stojí. Kdy jste se odpíchli? Já nevím, vzdychl Tlaskal. Tvrdli jsme tady věčnost. Zašera, řekl Fergl. Nevím, kolik bylo hodin ale úplná tma nebyla. Hučel jsem do Adama. Tvrdil, že to tady zná, ale já mu na to řek, že to je nám na nic platný, protože mu nebudem moc píchnout a čekala se velká tma. Pořád trochu pršelo. Byli jsme jak zmoklí drozdi, tak jdem nahoru, kázal Exner. Vylezli mezi chaty Haberny. Vydechli a rozhlédli se. Sakra, řekl Tlaskal, ve dne se to zdá blíž. Osada ožívala, neboť lidé přijížděli na víkend. Nedalo se říct, že by ti tři zůstali bez povšimnutí. My jsme se tam dostali tak, začal Fergl. Vím, přerušil ho Exner. A vím, kdy vás vyplašil pan Truhlařík. Jak se choval Adam? Fergl pokrčil rameny. Jako doma. Věděl, kde co je, najedli jsme se. Jo. Dřív jsme zatopili. Dříví a uhlí bylo u kamen připravený. Adam chtěl postavit stráž, ale řekli jsme mu, že je to blbost. Podnikal Adam něco zvláštního. Co například? Jestli šel bez vašeho vědomí ven, někam na půdu, do sklepa nebo tak. Pokud jsem byl vzhůru, tak ne, Exner se podíval na tlaskala ten, řekl Fergl, míně tím svého přítele, chrápal v momentě, jak doset. Dobrá, pravil Exner. A máte žízeň. No, to jo. Tak jdem na pivo. K truhlaříkovi nejistě se na něho podívali. Tlaskal se podrbal na hlavě a Fergl se najednou s porozuměním zasmál. Jdem. To je prima nápad. Gustav Truhlařík si to rozhodně nemyslel. Moc dobře, řekl, si je pamatuju. Máte pěknou společnost. To mám těm grázlům dávat pivo. Nebude potřeba, Exner se mile usmál, stačí limonáda a zmrzlina. Jsme až na jednoho samej řidič a ten jeden je nezletilej. Hostinský zalapal podechu a dal příkaz svému synovi, který na stůl dopravil sklenici a dva poháry. Kluky to bavilo. Schutí se cepali zmrzlinou. V zahradní restauraci, jak bychom mohli truhlaříků ve objekt nazvat, začalo podvečerní rojení. Dítka z chat spěchala se čbánky pro pivo a vracela se lízajíce zmrzlinu, rodinky a hlavně otcové sem přicházeli urazit nějaké to pivo vyčerpání městem a cestou sem. Dostavila se první parta s kytarou a chystala se zahájit potlach a tanec. Na truhlaříkovu rodinu, znavenou celosezónním ruchem, padla tvrdá práce. Přizvaný pomocník u výčepního pultu, jehož jediným společenským oděvem pro tu hodinu a den byly červené trenírky a větnamky, byl říčný úsilím a chlupy na prsou se mu leskly potem. Páchlo vycmrndané pivo, voněly špekáčky, hučel stroj na zmrzlinu a vzduchem se nesla málo zřetelná, ale tím lákavější vůně alkoholu. Exner vstal a šel zaplatit, ačkoliv viděl, že tlaskal a Fergl nadšeně pozorují ruch a schutí by si zajisté zaflámovali. Se vám divím, řekl truhlařík, že za ně platíte. To dostanete zpátky na cesták jako režii. Ne, odpověděl Exner. Dělám to z lásky k bližnímu. To jste s prominutím stejnej blbec jako starý strouhal. Taky platí zachovance polepšovny. Dělá jiný blbosti, řekl truhlařík, vrace je drobné. Například, když najde mladý divoký králíky, tak je celou zimu krmí a v létě je pouští do revíru. Škodnou. Místo, aby si je udělal na paprice. Dobrák, prohlásil Exner. Poslyšte, ta parta, co v ní byl rosický, než se ztratil, sem chodí pravidelně. Bohužel. Myslím, že je vyhodím. A kdybych je zde načapal? Vy máte chutě schánět pěkný kamaráčovty. Zejtra v poledne by mohli bejt tady. Chrápou někde pod širákem, pak dostanou žízeň, přijdou se nacucnout, a když je blbý počasí a nemůžou k řece, po půlnoci je skládám za plot. Přijdu se podívat. Napochodovali k vozu, stáhli plachtu, Fergl nastartoval. Na kluky dolehl tichý smutek a doufali, že se ještě jednou vyspí v hotelu a bude jim naservírována večeře podle zvláštního přání. Avšak projeli hrádkem, zamířili ke Štěpkovicím a Exner nařídil směr, kterým se bezpečně dostali do svého domova. Fergl měl aspoň jisté zadosti učinění, že mohl vjet do dvora jako řidič toho báječného vozu. Když se loučil s Exnerem, řekl, byl to pěkný vejlet, ale myslím, že jsme vám platný nebyli nic. Jsou to vraždy? Myslím. Zajímalo by mě, jestli chytíte toho pravýho. Nezapomenu na tebe a přijedu ti to říct. Platí. Fakt. Platí. A chovej se slušně, jinak budu močet, opustil nádvoří elegantním obloučkem a Fergl si myslel své o cestě a o slibu. Doga vstyčila hlavu a uši zavětřila. Ve tmě se blízkly její žluté oči. A rozběhla se dlouhými skoky k Exnerovi. Falešné a mírně zoufalé hvízdání Vojtěcha Pátka nemělo na rychlost jejího pohybu žádný vliv. Michal Exner se sklonil, patrně proto, aby pes nemusel dlouho hledat jeho hrdlo a mohl se líp zahryznout. Když byl ve vzdálenosti dvou tří metrů, řekl Exner, Alexandře. Ty troubo, dostal ránu do zubů, až se zapotácel, a v očích se mu zatmělo. Alexandr mu totiž vyjádřil svou přízeň drsným polipkem na bradu. Alexandře, zaúpěl tiše Exner. Zabiješ mě. Bylo to patrně pro psa jakési znamení, protože se postavil na zadní a objal Exnera kolem pasu. Nadšeně mu hýkal do ucha a kapal sliny za límec. No, vykřikl Vojtěch pátek pes znavený stáním a během se spustil na všechny čtyři a nechal se poplácávat. Hleděl se sklopenýma ušima na svého pána u vědomí klukoviny, které se dopustil. Promiňte, řekl Vojtěch pátek, ale nevypadalo to, že by se moc omlouval, spíš se zdálo, že má radost, jak je jeho pes neposlušný. Je pitomej. Kdybyste ho neoslovil, tak by to neudělal. To by mě, Pravil Exner nadšeně, rovnou za kous. Určitě ne, ujistil ho pátek a zamišleně dodal, ačkoliv jsem mnohokrát přemýšlel, co by se stalo, kdyby ho někdo oslovil nelaskavě. Chtěl jsem to zkusit, ale nikdo se toho neodvážil. Se svými známými nemohu pro tenhle pokus počítat, protože je taky zná, zkuste mě, nabídl se Exner. Pátek zavrtěl hlavou už vás taky zná a měl v hlase smutek, možná nad promarněnou příležitostí. Pokýval hlavou. Je to halama. Jeden vočák se s ním chtěl prát a Alexandr mu prokouz hlavu, měl se mu vyhnout. Neměl večet. Alexandr nesnáší večení. Opravdu vám nic neudělal. Až na dva vyražený zuby, pravil Exner lehkomyslně, pár zamožděnin na bocích a několik škrábanců na zádech, nic. Opravdu promiňte. Pan Frýba má lékárničku, kdybyste si ovšem přál, jsem pojištěn. Pan Vojtěch Pátek? Ano. Spisovatel? Ano. Hastrman Hampezník? Ano. Hejkalové Majbloch a Barnabáš? Ano. Michal Exner? Představil se já vím, řekl Vojtěch pátek skromně. Pan Frýba mě už informoval. Jsem jeho stálým hostem, omlouval restauratéra, tak asi proto. Smím vás kousek doprovodit. Já se nebojím, řekl Vojtěch pátek statečně. A pak mám s sebou psa. Alexandr, o němž byla řeč, si přestal Exnera všímat a věnoval se příjemnějším, ryzepsým záležitostem. Pilně značkoval okraje cesty. Kromě toho, dodal pátek: Mám na věc svou teorii a do ní moje maličkost nezapadá. Vy taky? Proč ne? Když ji mohou mít jiní. Vy máte patrně taky nějakou. Ani ne, přiznal se Exner lehkovážně. Spíš se zajímám o názory jiných. Tak například pan Truhlařík: Znám, odvětil Vojtěch Pátek. Truhlařík je praktický člověk, lovec. Lovec? Lidový myslivec, zasmál se Pátek. Víte co? Zvu vás na kafe. A ve sklepě bych měl pár různotvarejch lahviček s barevnejma vynitkama. Můžeme se podívat, jestli v nich ještě něco je. Láhve uložené ve sklepě pátkovy chaty byly dosud naplněny hojně. Chvílí se rozhodovali a pak zvolili jeníka chodce. Ve velké místnosti v přízemí byl zažehnut na Exnerovu počest krb. Alexandr se uložil ke spánku na gauči a Exner s pátkem si přisunuli ke krbu křesla a stoleček se sodovkou a dalšími potřebnostmi. Vzniklo tak prostředí slastně útulné. Pátek zažehl dýmku a sladká vůně krupičné kaše, která se jmenuje Amfora, začala plnit pokoj. Nad krbem se leskly dvě skřížené šavle a velmi chlupatý koberec vytvářel iluzi kůže z koleného ledního medvěda. Je to u vás pěkný, řekl Exner a zamnul si ruce jako semický obchodník. Ale co kdyby vás přepadl loupežník Cinibulk? Tady není jeho rajon, vysvětlil pátek. Nejvíc mě navštěvuje hejkal Majbloch a za měsíčních nocí tajně víla Boženka. Prima, řekl Exner. Abych se vám přiznal, na vaši teorii jsem zvědavej nejvíc. Svým způsobem se podobá teorii pana Truhlaříka, pravil pátek skromně. Také já soudím, že zmizeli lidé svým způsobem vybraní, není to trochu odvážné při té různosti stáří, zaměstnání, povah. V tom, co jste řekl, hraje roli jen to poslední. Ano, všechny jsem osobně neznal, ale dost jsem o nich slyšel, Nejvíc v hospodě, samozřejmě, kde jinde, nuže lidé, kteří zmizeli, měli podíváme-li se na to obecně něco společného. A to, nějak někomu ubližovali. Rosický, pověsti svého otce. Zounová, svým sestrám. To nehraje, pane tím, že zmizela, se naopak celá rodina můžeme-li považovat soužití tří sester za jakousi rodinu rozpadla. Jedna zemřela žalem. Druhá, byl jsem ji navštívit, se z toho už nikdy nevzpamatuje. Byli bez ní jak bez ruké. To jsou následky. Nepočáteční stav. Ticháčková. Neznal jsem. Několikrát jsem ji viděl, připadala mi až příliš studená a nějak tvrdá. Tady, prosím, je to výjimka, klanec. Jasný případ. Mnoha lidem rozbil hubu. Nevinným. Sám jsem byl jednou světkem. Alexandra se naštěstí bál. Ten tichý notorik. Houšek. Postupně likvidoval rodinu. A tak dále. Ano. V tom vidím klíč. Tedy domníváte se, že někdo vybírá ty, kteří ubližují svému okolí a nechá je zmizet? Nechá je zmizet, usmál se pátek, to jste řekl velmi pěkně a opatrně. Tedy vraždí je. Snad někam vyláká a skolí. O technice jsem nepřemýšlel. A o tom, kdo by to mohl být? Jednotlivec, skupina lidí. Nejsem si docela jist tím, jestli takovou věc může jeden člověk zvládnout. A je to někdo zdejší? Mohl bych to být třeba já. Nebo truhlařík. Má výhled. Je praktik. Zasmál se pátek. Proč by to dělal on, když mu záleží na dobrém provozu hospody? Taková věc živnosti nesvědčí. Ale možná, že je to i on. Strouhal ten nezabije mouchu. Včelu loví z kafe a nejraději by ji vykoupal. Slíbil jsem mu, že požádám jeho souseda, aby nestřílel špačky. Pan strouhal se na něj zlobí. Zlobí, podivil se pátek. Je nešťastný. A patrně toho člověka už prosil. Nějaký burda. Trochu neurvalec, trochu záhada. Záhada. To mám rád. Jsem dost zvědavý člověk. Moc o něm nevím. Nikdo o něm mnoho neví. Já si jen pamatuju, před několika lety jsem byl na zahradě a slyšel jsem, jak hovoří se svou ženou. Nehovořil, víte. Nadával. Nikdy jsem ještě nikoho neslyšel tak nadávat ženě. Volit taková slova. Vy se možná stýkáte dost často se společností. U níž je takový vztah běžný. Já ne, a proto to mnou poněkud otřáslo. Používal opravdu neobyčejně hrubých výrazů. Řeknu mu, aby ty špačky nestřílel, řekl Exner. Lidi jsou často různí. Jsou chvíle zafilozofoval, kdy je možná lepší žít mezi Hejkali a hastrmany a loupežníky cymbálníky. Na pátkovou výzvu něco pojedli a vrátili se k Johnny Valkerovi. Pes Alexandr měl sny, vrčel a poštěkával fistulí. Oheň v krbu prskal, neboť pátek přiložil několik čerstvých polen. Kolik má hrádek asi obyvatel, uvažoval nahlas těch pátek, tři čtyřistovky stále bydlících. Řekněme 450 včetně těch, co jsou v chatách kolem. Fyzicky schopných je polovina, dále musíte odečíst další jako mentálně neschopné. Zůstane vám sto lidí a to je hodně. Probrat stovku lidí a připočítat několik dalších desítek lidí z nejbližšího okolí, dodal Exner. Protože, jak vám známo, venkov nežije jen v rodných vesnicích, ale lidé se znají a stýkají z oblasti dost široké. Tady při nejmenším Petrovice, Štěpkovice. Myslím, že touhle metodou se už postupovalo není možné zjišťovat alibi a všechny ostatní věci u několika desítek lidí, když není jasné, kde neměli být. Protože ti postižení prostě zmizeli. Vy si vůbec nepřipouštíte, že by snad žili. Vždyť jen zmizeli. A vy jste přesvědčen, že žijí někde v tajné jeskyni, otvorem ve skále je jim podává na potrava, nebo letí, živy a zdrávy, nebo odborně zmrazeni, aby ožili, směrem k Alfie Kentauri. Rád bych, pravil Vojtěch pátek smutně. Alexandr zakňučel a dal tím zřetelně najevo, že se musí projít. Pátek vstal, aby ho pustil na zahradu, a Exner prohlásil, že večer byl krásný a že se půjde vyspat. Doprovodím vás, nabídl se pátek. On totiž jinak nedá a musím s ním na procházku každý večer. Noc byla jasná, ale nikoli v tichá. Od podniku Gustava Truhlaříka se do dálky nesl zpěv a ruch, až se větve stromů chvěli a vysoká zvěř se stahovala do tiších revírů, než byl ten, kde lidovým myslivcům předsedal v letní a výletní restaurace. Po ránu se za Michalem Exnerem dostavil podporučík Havelka. V uniformě a s pistolí po boku. Na stole hotelového pokoje byla rozprostřena snídaně, Kterou si Exner připravil s předem nakoupených zásob, upravená na vypůjčených talířkách a nádobách: šunkový salám a ementál, sklenice žlutého džusu, káva. Kapitán Michal Exner byl v pyžamu. Posaďte se, řekl s plnými ústy, když se podporučík představil, a pokynul ke křeslu naproti sobě. To jsem rád, že vás poznávám. Přicházím v zastoupení velitele. Soudruhu druhu kapitáne. Velitel je nemocen. Ne. Ale na sobotu a neděli, pokud nemá službu, odjíždí za rodinou. Jsme v telefonickém spojení. To je výborné, řekl Exner radostně. Co mi nesete? Velitel má obavy, zda jestli nepotřebujete pomoc. Jste zde už několik dní. Ne. Nepotřebuju. Velitel se domníval, že by byla dobrá určitá koordinace práce mezi námi a vámi. Michal Exner vážně přikývl. Pokud si vzpomínám, navštívil vás před několika dny podporučík Beránek. Podporučíku Beránkovi jsme poskytli všechny dostupné informace. O tom nepochybuju, pravil Exner žoviálně. Cigaretu. Zápalky máte. Prima. Podporučík si zapálil a nevěděl, jak by dál formuloval skutečnost, že má vztek, protože za jejich zády si najednou někdo začal vyšetřovat docela klidně sám. Myslím, že bychom vám mohli být nápomocni při studiu prostředí, třeba budete potřebovat doprovod. Nebudu, Exner si zamíchal kávu a zapálil si také. Prostředí studoval podporučík Beránek, který především zjistil, kde je nejlepší pivo. A já si tady chodím docela hezky sám. Případný pachatel by mi mohl něco udělat. Možná, že by to mohlo dojít až tam. Věříte tedy v případného pachatele? Podporučík pochopil, že nastala příležitost, aby uplatnil své domněnky. Nadporučík Nýdr řekl, to byl předchůdce dnešního velitele, se domníval, že jde o nějakou špionážní záležitost která souvisí s odcizením Štěpkovického archívu. Ten byl ovšem odcizen brzy po válce. Soudruh nadporučík se domníval, že nebyl odcizen celý, že se tady někde v lesích skrývá jeho druhá část. Slyšel jsem o jeho opatřeních, pravil Exner uctivě. Jistě jste odvedli pozoruhodnou práci, která byla bohužel bez výsledků. Bohužel. Žiju tady už mnoho let, řekl podporučík, a znám zdejší kraj a lidi. A když se podívám na všechna zmizení bez předsudků a bez romantiky, vytáhl z náprsní kapsy pečlivě složený papírek a rozeberu si je, pak mě to vychází úplně jasně. Prima, řekl Exner radostně. A jak? Jistě jste se už seznámil s materiály. Povrchně, přiznal Exner zahanbeně. Klanec. Přiopirý vyhozen z hospody. Pomlátil se pádem ze stráně a spad do řeky, od které byl jen pár kroků. Nebo spad z lávky. Rozumné a logické vysvětlení. Jak žil, tak skončil. Mnoho utopenců se nenajde. Hned, ani později. Prosím, připustil Exner. Dál. Ticháčková jasný případ selhání srdce ve studené vodě. To, že byla podle výpovědi ticháčka zdravá, nic neznamená. Nic. Dál. Houšek. Opirý notorik, který zetemer ZL cestou ke svým rodičům. Vždycky, když měl nějaké rodinné problémy, se opil a odcházel k rodičům. Jeho tělo nebylo nalezeno. Ale nikdo je systematicky nehledal a není to ani technicky možné, protože oblast, ve které mohl zůstat, je rozsáhlá. Kdyby bylo možno zahájit znova pátrání ve skutečně širokém měřítku, jsem přesvědčen, že by bylo jeho tělo nalezeno. Patrně. Homolka? Soudruhu kapitáné, usmál se podporučík Havelka s výrazem chytrému na pověs, to přece není a nemůže být naše věc. S tím souvisí i skutečnost, že podle výpovědi Homolkové zmizel v plavkách. Směšné. Měl to připraveno a je za hranicemi. Proto i soudruzi, jak jsem slyšel, váhají s vyjádřením soudu, aby byl prohlášen za mrtvého, významně zvedl obočí. Nevěříte, že asi vědí proč? Věřím. Ale musíte přiznat, že pokud jde o Zounovou, je to záhada. Aspoň trošku. Podporučík se usmál. Snad. Ale ona nebyla normální. Nemohla být. Zeptejte se, koho chcete, a potvrdí vám, jak přímo trápila své dvě ubohé sestry, jak byla nesnášenlivá k lidem, extrémně zatížená náboženstvím. Bůh ji vzal na nebesa. Podporučík se zasmál. Vzal to opravdu jako vtip. Možná. Spíš by se dalo předpokládat, že se z nadměrného rozčilení podle protokolů je zcela jasné, že se toho odpoledne nadměrně rozčilila, vím, kvůli mi zgrubně. Ano. Že se z nadměrného rozčilení docela pomátla a prostě odešla. Neznámo kam. Někde zahynula nebo byla odvezena do ústavu. Byl sice učiněn dotaz, ale formálně. Nebo šla pořád dolů a spadla do jezera. Možná, řekl Exner. Prosím. Ale přikláněl bych se k tomu prvnímu. A pokud jde o Rosického, souhlasíte v podstatě s názorem jeho otce, který tvrdí, že se ho potuluje jako příživník, aby se vyhnul spravedlnosti. Ano. Bylo by, myslím, třeba vyhlásit celostátní pátrání. Výborně, pravil Michal Exner spokojeně a dopil kávu. A kdybychom vzali v úvahu, že běží o vraždy, které mohl spáchat jen někdo místní, nebo ten, kdo je s místními poměry obeznámen, kdo by přicházel v úvahu? Nikdo, podporučík byl zřejmě o svém názoru velmi přesvědčen. Mnohokrát jsem si nechal projít hlavou všechny možné eventuality. V Houskově případě i traktoristu Žáčka. Který by měl motiv? Ovšem byl bez motivu v ostatních případech. Možná, že ostatní odstranil proto, aby zmátl stopy. Stát se to může, někde jsem už o tom četl. I já, pravil Havelka, jsem to vzal v úvahu. Ovšem jeho alibi ve dvou případech jsou zcela nesporná, podporučík se podíval téměř hrdě. Jediný násilník byl klanec, schopný v náhlém návalu zlosti, kterému podléhal, i vraždy. Ovšem ten. Zmizel první. Možná nejde o náhodu. Někde se skrývá a tropí násilnosti. Havelka se nedůvěřivě usmál. Několik let? Tady. V zalidněném kraji? Exner chtěl poznamenat, že třeba dojíždí z Benešovska, ale raději toho nechal. Znáte jistého burdu? zeptal se. Ne, přiznal podporučík Havelka. Má chatu na Haberně. Bohužel není možné znát každého majitele chaty. Jenže tenhle, řekl Michal Exner, má u jistých lidí pověst surovce. Představte si, že si opatřil vzduchovku a bezohledně střílí. Špačky, kteří mu na zahradě zobou třešně, podporučík poněkud strnul. Takže můžeme podezírat, prohlásil Exner s plnou vážností. Kromě surovce klance ještě dalšího surovce Burdu. Zdálo se, že to Havelkou otřáslo. Chvíli mlčel, než se konečně odhodlal vstát. Ano, pravil. Oznámím to veliteli. Nemusíte, poplácal mu Exner na rameno a doprovodil ho ke dveřím. Vezmu si ho na starost sám, a dodal tónem a s úklonou velvyslaneckého rady, byl jsem nesmírně potěšen vaší návštěvou a doufám, že se uvidíme v době co nejkratší. Chvíli pak ještě poslouchal u dveří, aby měl jistotu, že podporučík Havelka nespadl se schodů a nezranil se. Chata, kníž Exner zamířil, byla na jednom z nejhezčích míst Haberny, pečlivě vybraném v době, kdy zde ještě nebyla žádná rekreační oblast. Stála na pokraji srázu k řece, s krásným výhledem na krajinu za řekou a jezero. Zahrada se rozprostírala před chatou na jich a bylo vidět, že rostla a byla pěstována víc než 30 let. Kromě překrásných smrků a jedlí a borovic, kromě březového hájku 10 na 10 metrů měla vzrostlý sad a několik pečlivě udržovaných záhonů. Převážně jahod, o něž zde něk ticháček, téměř rok úředně uznaný vdovec, pečoval s jakousi beznadějnou setvačností. Přes vrátka bylo vidět pouze rýšu, který se stal čtrnáctiletým mladíkem. Právě se povaloval na sluníčku v lehátku a četl. Branka byla otevřená, proto Exner vstoupil a zamířil k němu. Rýša Ticháček byl však příliš zabrán do četby, než aby ho vnímal. Dobrý den. Jsem tu dobře u Ticháčků. Ano, Rýša se překvapeně nadzvedl a dlouho mu trvalo, než se pořádně probral. Napadlo ho, že není slušné vítat návštěvu v leže. Posadil se. Hledáte tatínka? Není doma? Šel k autobusu. Můžu na něj počkat? Jo, pravil mladý muž s rostomilou klackovitostí, zřejmě rozmlzený, že kvůli návštěvě nemůže pokračovat ve čtení. Odložil knihu a chystal se na půl hodinku nudy. Budete mít návštěvu? Jo. Vlastně ani ne. Jak to? Přijedete ta věra. Sestra maminky? Ne. Tatínka? Ne. Maminku nemám. Aha, řekl Exner, jako kdyby všechno chápal. Tatínkova sestra? Ne, odpověděl Rýša a bylo vidět, že má zvědavého chlapíka pokrk. Neboť věc byla ošemetná a on nevěděl, jak se o ní vyjadřovat. Sestřenice? Ne. To ne. Aha, Exner se usmál. Očekáváš, že si tatínek te tu věru vezme? Vy ji znáte? V životě jsem ji neviděl. Je s rozumná řeč? Je. Je s dost legrace? Jaká legrace? Umí bobnout jako malá holka? uřekl se Rýša. A zarazil se, neboť si byl jist, že teď se dopustil nějaké nevychovanosti. Je dobrá, dodal, aby věc napravil. Kolik je jí let? 620. Exner se uvelebil na druhé lehátko, udělal si pohodlí jako doma. Máte pěknou zahradu. Dá to práci, řekl Rýša moudře. Já pečuju o jahody. To se vyplatí, ne. Ani bych neřek. Ale Sabina jich zbaští kopec. Sestra? Ne. To je tetina dcera. Je jí pět. Pět let. Už půjde do školy. Takže budeš mít sestru. No. Nepříjemné. Ne, ohradil se Rýša. Je docela prima. Někdy příšerně ječí. Vídáš se s maminkou? Ne. Ona umřela, totiž. Totiž. Ztratila se. Něco jsem slyšel, lhal drze Exner. Smůla, viď. H.M. řekl Rýša a zdálo se, že to za moc velkou smůlu snad ani nepovažuje. Děti prostě dovedou být ve své upřímnosti neobyčejně kruté. Vzpomínáš si na ni? Ano, Odpověděl jako hodný žák ve škole. Měla tě jistě ráda, řekl Exner tónem protivně laskavé tetičky. Byla přísná, odpověděl Rýša dost vyhýbavě. Moc. Dost. Chtěla, abys tebe byl, Exner se překonával v didaktice, slušný člověk. Jistě souhlasil Rýša bez nadšení. Co o ní říká tatínek? Otázka byla podezřelá. Podezřelým začínal být samotný exner. Proto Rýša po krátkém zamyšlení opatrně řekl, že byla moc hodná a nemocná. Opravdu? S nervama. Rozumím, odmlčel se. Protože v Rýšovi nebylo dost iniciativy, aby se sám na něco zeptal, rozhovor uvázl. Co si o tom myslíš? O čem? Že se maminka ztratila. Nic. Říkají, že při koupání dostala v řece křeč, rozhovor mu začal být velmi nepříjemný, ale aby se vzepřel a zeptal se, co tady ten zvědavec vlastně chce, nebo aby se zeptal, kdo vlastně Exner je, nebo ho dokonce požádal, aby šel tatínkovi naproti a tak se ho zbavil, na to byl ještě příliš dítětem. Ale najednou se v něm něco zlomilo a odvážně dodal: Já si to docela tak nemyslím. Proč? Kdyby to bylo tak, jak říkají, tatínek chodil často k soudu. Myslíš, že se rozvedl a neřekl ti to? Možná? Neměl proč, prohlásil Exner. Nebo měl? Líšovi se vrátila nedůvěra. Pokrčil rameny. Snad to bylo něco horšího. A co? Nevím, řekl skoro vzpurně. Začínal dostávat vztek. Je to otrava, že se pořád ptám, co mlčel. A Michal Exner vzdychl. Povolání. Ani jsem se nepředstavil. Kapitán Exner z Kriminálky. Když ti doma nic neřekli, tak ti to musím říct já. Tatínkovi se omluvím. Sobotní autobus, který předpolednem přijížděl na hrádek, býval poloprázdný patrně zapomenutá linka z doby, kdy se ještě v sobotu pracovalo. A nemýval spoždění, takže Zdeněk Ticháček nečekal ani celé dvě minuty. Vystoupila s rancem a taškou a dítětem Sabinou. Byla to drobná blondýnka, nepříliš štíhlá a nevynikající krásy. Ale v jejím obličeji, řeči a pohybech byla jakási přirozená pohoda a veselost. Ticháček, který znal jen přísnou práci a přísné manželství, si v její přítomnosti téměř soustavně připadal jako v teplém písku ve stínu stromu a byl z toho někdy až zděšen. Nebotístá nedůvěra k ženám mu byla dána a svou první manželku si vzal pozralé úvaze, když zhodnotil a uvážil solidnost rodiny, její přísný vztah k světu a přičetl k tomu i nezanedbatelné fyzické přednosti, ze kterých později mnoho neměl neboť se jí nepřestal ostýchat. Nebyl si jist, zda se odváží požádat ji o ruku. Právě pro určitou zmatenost, kterou cítil v její přítomnosti. Ale byl přesvědčen, že i bez této žádosti bude na radnici odveden. Cestou na Habernu rostál. Hele, řekla, Rýša si konečně přivedl kamaráda, byla mírně krátkozraká, ale odmítala nosit brýle to je někdo starší, pravil ticháček nejistě a přidal do kroku, protože onoho člověka, který odložil sako a hrál s jeho synem badminton, v životě neviděl. Ti dva byli příliš zaujati hrou. Ani by příchozí nespozorovali, kdyby jim Sabina nevběhla do hřiště. Promiňte, usmál se Exner. Odložil raketu a oblékal sako. Dovolil jsem si navštívit vás bez vašeho vědomí, představil se a řekl mírně zmatenému ticháčkovi, s vaším synem jsem hovořil podrobně a ovšem, pane. Má dobrou paměť, ale moc mi to nepomohlo, víte, já nechápu. Za to Věra pochopila okamžitě. Vzala Sabinu za ruku a řekla, bude to určitě kvůli paní Květě. Ríšo, jdem vařit oběd. Rýša chtěl poznamenat, že oběd uvařil už včera večer otec. Ale v poslední chvíli mu všechno došlo a odebral se do chaty. Ticháček ztěžka dosedl na zahradní židli a v mysli se mu myhl stín strachu. Až byl překvapen tím stínem, neboť onen stín nebylo nic jiného než nápad, že se květa někde našla, zdravá, svěží a připravená vrátit se k rodině. Čekal jste půl druhého roku, než jste požádal, aby byla prohlášena. Ano. Proč jste čekal tak dlouho? Považoval jsem to za slušné, také kvůli svému svědomí. Stalo se něco, nějaká nová okolnost. Žádná, Exner pochopil a usmál se. Žádná, která by mohla změnit soudní výrok. Jde ale o určité podezřelé okolnosti. Vím, kývl ticháček souvislosti záhadných zmizení. Přesně, pravil Exner. Co vy na to? Ticháček se zamyslel, olízl sirty a řekl, víte, já si do myslím, že se květa nemohla utopit. Vida, zaradoval se Exner. Proč ne? Byla velmi dobrá plavkyně. A opatrná. Ráno nikdy neplavala na hloubce. Sedeční slabost. Ticháček zavrtěl hlavou. Nikdy si na nic nestěžovala. Myslím ze zdravotního hlediska. Než vstoupila do vody, vždycky se opláchla. Příliš velká náhoda, víte. Nuže, usmál se Michal Exner, chcete tím říci, že právě rozpor mezi vaší zkušeností a úředně uznanou skutečností, které jste příliš nedůvěřoval, byl příčinou, že? Předně synovi raději nic neříkal, za druhé čekal půl druhého roku, než jste požádal soud, aby ji prohlásil za mrtvou. Ano, pravil zde něk ticháček provinile. Přesně, jak říkáte. Proto se znova ptám, objevily se nějaké nové okolnosti. Ani snad ne, zadumal se Exner. Jen jistá podezření. Pane ticháček, upřímně, už se nemůže nic mimořádného přihodit. V záležitosti, která je dva roky stará a téměř zapomenutá. Upřímně, co jste si tenkrát myslel? Že odešla. Kam? Nevím. Že prostě odešla. S jiným nebo za jiným mužem. Měli jste nějaké problémy? Problémy? Ano, teď už snad o nich mohu hovořit otevřeně. Byl jsem přesvědčen, hlavně v posledních letech manželství, že jsme udělali chybu. Nehodili jsme se k sobě. Podceňoval jste se? Ticháček se plaše usmál. Byl jsem poněkud podceňován. Snažil jsem se ovšem s nevalným výsledkem. Naznačila vám někdy, že odejde. Víckrát? Tedy vyhrožovala. Snad jste použil příliš silného slova měla nějakého muže. Nevím, řekl ticháček a rychle dodal, určitě ne. Jak tohle, zvolal Exner, jak tohle, pane, můžete vědět. Určitě by to řekla. Vám? Ano. Mně? Byla neobyčejně přímá. Vždycky a ve všem. Ano. To nebývá příjemné, pravil Exner zamyšleně. Přímost je věc jedna, druhá je takt, tolerantnost. Nebyla příliš, jak jste řekl, tolerantní, ale obávám se, že to zas není správný výraz. Společensky byla ovšem bezvadná. Vaše slušnost, pane ticháčku, prohlásil Exner neomaleně, je bezpříkladná. Co jste mi řekl a co mi mezi řečí prozradil váš syn, je dost jasné. Ale není jasné tohle, neměla muže, tvrdíte s jistotou, ale přesto odešla. Nemusela odejít s konkrétním mužem. Byla velmi nervózní, ovšem neléčila se. S kým si představujete, že by mohla odejít? Nevím, snad opravdu měla nějakou možnost, Exner přikývl, uvažuje o bezelstné dobrotě lidského srdce. Z chaty se ozval je kot a smích. Zaposlouchal se. Ale nebylo ničemu rozumět. S úsměvem se podíval na ticháčka. Jsou trochu hluční, omlouval je úředník, promiňte. Jsou báječní, prohlásil Exner a s potěšením hleděl, jak ticháčko vyjihnou oči. Teorie a úvahy spisovatele Pátka zde přicházely v več. Mohla být zavražděna, řekl Michal Exner, co možná nejjemněji. Ale to by snad. Co by? Její tělo. Nebo sexuální vražda. Chodila k řece pravidelně každé ráno přibližně ve stejnou hodinu. Někdo na ní číhal. Měla, měla silný hlas a nebyla docela bezbraná. Myslíte, dřeváky? Cvičila. V mladších letech i na nářadí. Tak jsme se vlastně poznali. Opravdu, podíval se Exner, neboť bylo neobyčejně obtížné představit si ticháčka, jak se točí na hrazdě? Normálně by měl člověk pocit, že se zachytí, udělá pokus o výjmy k předem a spadne strachy nebo obavou, aby někoho nekopl. Cvičíval jsem jako sportovní gymnasta. Ovšem, oženil jsem se. Chápu, řekl Exner a vstal. Nechodte, zavolala paní Věra, která je zřejmě pečlivě sledovala oknem. Zvu vás na oběd milostivá paní, pravil Exner, jak nejrostomileji uměl, a vykouzlil jeden ze svých podmanivých úsměvů, hrozně rád. Výjimečně rád. Ale omlouvám se. Zdeněk kvaří výborně. A je toho dost. Kuře se žampionovou nádivkou, smažené brambory. Stáhly se mu koutky úst a ucítil přebytek slin. Bylo už po dvanácté a měl hlad. Přemohl se. Lituji. Opravdu musím jít. Rozhovor, jak jste si jistě všimla, jsme už skončili, jen pan Ticháček bude tak laskav a ukáže mi cestu. Zarazil se. Kam prosím? zeptal se Ticháček. Pěšinu k řece, řekl Michal Tlumeně. Rád bych se tím směrem prošel. Opékaný šunkový salám, chleba, okurka nebo hoščice, řekl Gustav Truhlařík beru, pravil Exner a pomyslel na kuře nadívané žampionovou nádivkou. Hlad je nejlepší kuchař. Salám je čerstvej, zdůraznil truhlařík nezrovna jemně. Nepochybuju. Je aspoň kremšská hořčice. Náhodou je. Tak dvě porce. Kofolu mám tam prima malinovku, pivo, zaúpěl Exner. Správně, pochválil ho truhlařík je prima studený, naklonil se a řekl tiše. Chuligáni z rosického party si koupili dvě flašky a pařej tamhle na rohu lesa. Neutečou mi. I když nemají víc prachů, tak tam stvrdnou nejmíň hodinu, než flašky vyzumknou. Pojída je skromný oběd a pozoruje skupinku tří mládenců a dvou děvčat na pokraji lesa, umiňoval si Exner, že už nepodnikne žádné krkolomné cesty. Věšina k řece možná za dva roky, které od případu uplynuly, sešla, ale nikdy nemohla vypadat znamenitě. Do řeky se z ní spadnout nedalo. Jednak by se padající zachytil nějakého stromu nebo keře, a dole byla úzká loučka. Úzká loučka, na které se naposled květa ticháčková připravovala k raní koupely. Ráno zde možná nebyla ani noha. Teď tam bylo nabito a na zpáteční cestě, kterou patrně šla nebo jinou mohla těžko zvolit, nebylo rozhodně lidu prázdno. Jenže nikdo nemůže zaručit, jestli se dostala až na pastvinu, mezi kopečky a jámy pobývalých dělostřeleckých palpostech, na prašnou cestu, kde houbař a herec Meduna viděl záhadné stopy a kde by měly přistávat létající talíře. Na pastvině byl Exner poprvé. Nepřehledná, zvlášť nyní, kdy na keřích lísek, šípků a mladých bříz bylo listí. Rozhodně ale nebyla pustinou. Děti tam jezdili na kolech a kluci pořádali ve výhodném terénu své vojenské a jiné hry. Ale v celku se lidé místa stranili. Možná, že se báli. Ale to byl nesmysl, kdo by se bál za sluného dne. Spíš se sem neuchylovali, protože místo bylo našedlým suchopárem. Víc bodláčí než trávy, jen na některých vlhčích a stinných místech to vypadalo líp. Severozápadně byl hezký pohled na Habernu, vesnici vidět nebylo, skrývaly jí stromy březového háje. Truhlaříkova hospoda zářila na pokraji pastviny jako oáza. S pivem, šumkovým salámem a kremžskou horčicí. A Michal Exner vzdychl a dopil nejlepší pivo v okolí. Ježiš! řekla dívka a odhodila prudkým pohybem hlavy slámově žluté vlasy z obličeje. To je přece blbost, ne. Vyť se ztratil. Přítel, sedící vedle ní, do ní loktem a sykl. Dal zřetelně najevo, MLČ, co pak nepoznáš zase nějaký pitomej chyták. My jsme už, pravil mladík s kytarou, všechno, co jsme věděli, bezpečnosti oznámili. Je to zapsaný a můžete si to přečíst, seděl na pařezu a chystal se znovu hrábnout do strun. Moment, řekl Exner. Dívali se otráveně a nevraživě. Vyřešil to nejstarší z nich. Vstal a řekl, jdem. Chtěli ho následovat, ale Exner řekl, hele. Buď to vyřídíme teď, za necelou hodinku, v přátelském kruhu rodiném a pak se rozejdem, nebo si zavolám na pomoc jistého podporučíka Havelku a strávíme v jeho příjemné společnosti zbytek dnešního dne a celý zítřek. Protože je vůbec náramně podivné, že necháte kamaráda jen tak zmizet. To už jsme slyšeli, řekl nejstarší. o co jde? o to, pravil Exner, že si to zmizení zopakujem bez Adama. Pokud vím, seděli jste v hospodě a potom se šli koupat. Souhlasí, jo. Tak jdem, kázal Exner. Nedopitou flašku si můžete vzít s sebou. A kráčíme po stejné cestě, jestli si to můžete pamatovat, jako jste šli tenkrát. Voloviny pravila druhá dívka. Jiná cesta k vodě není. Budeme tedy dělat voloviny, řekl Exner a vstal. Tak. A jako tenkrát? Vlekli se s vandráckým švihem podél plotu Truhlaříkovi výletní restaurace s Exnerem ve svém středu. Vypadal mezi nimi jako galantní operní zpěvák, který si ze slavnostního matiné v Lázeňském parku odskočil na melouch mezi bítníky. Hele, ten s kytarou s ním vedl řeč jak s bobečkem, jiná cesta není. Polouce. Byť jsme šli k řece. Co by jsme se courali polouce, na cestě mohla být překážka? mínil Exner. Jedna z dívek se uchyštla. Koho jste cestou viděli? Nikoho. Blbost, řekl Exner. Přece tady nebylo lidu prázdno. No, připustil nejstarší, sem tam nějaký lidi chodili, jako vždycky. Pamatujete se na ně? Nemáme hlavy jak barely, taky pozoruju, souhlasil Exner došli k místu, kde byl terén zvlněn pozůstatky po bývalých dělostřeleckých palpostech. Dívka se slámovými vlasy se rozběhla napřed a zastavila se. Tak řekla a zdálo se, že začala nalézat k Exnerovi jakýsi laskavější vztah. Tady to bylo. Máte chuť si to zopakovat, co, vyvalil oči kytarista. Celou věc. Hele, ty, ukázal na nejstaršího, postav se za násep a číhej. Pak zavolej. Vrátil se s partou kousek zpátky a vlekli se po cestě. Za nimi se ozvalo Adame. Adame Rosický. Zastavili. Exner se zeptal, bylo to asi takhle. Bylo. Trochu slabší, řekla blondýnka. Jakoby stál dál nebo mluvil tišeji. Moment, zarazil ji Exner. Zavolal ten hlas přesně to, co šéf tamhle. To já si nepamatuju. Já jo, řekl kytarista. Jasně si vzpomínám, že zavolal Adama jménem. Počkej, volal Adame, nebo Adame Rosický. Asi jo, řekl kytarista a hodil hlavou směrem k příteli, který jukal za valem. Jak jinak by na to Bedřich přišel? A co udělal Adam? Vohlíd se a řekl, Hele, no jo, to je ten starý blbec. Ale tohle jste si vymysleli. Ne, prohlásila blondýna. Něco takovýho jasně řek. To jste si vymysleli, stál na svém exner, protože před několika dny jste se o tom do protokolu vůbec nezmínili. Proč taky? Žádný podrobnosti nikdo nechtěl. Je přece jedno, co řek, mínil kytarista, a Bedřich dosud jukající zavalem zvolal. Můžu se vrátit? Jo, pravil Exner. A chtěl se ještě na něco zeptat, když kytaristu zaujala dívka, která se najednou vynořila na pastvině, jako by spadla z nebe. Nesla si to k vodě s ručníkem a taškou, dlouhá a na kluka ostříhaná, s velkou osuškou hozenou přes rameno. Sakra, pravil kytarista, to je kus, je, souhlasil Bedřich, Krucifix, klucí, řekla: Mrzutě blondýna. Ostříhaný kus se k ním nesl jako královna, co ztratila šat a neví o tom. Když k ním došla, líbezně se usmála na Exnera a pravila: Pozoruju, že máš prima partu, prima, řekl Exner. Přistoupila k němu a provokativně ho políbila. Kitarista hvízdl: Jdu se koupat, řekla. Vzala jsem náhodou tvoje plavky. Zavěsila se do kapitána Exnera a jemu nezbylo, než s ní sestupovat dolů k řece. Kateřino, řekl, já ale dělám. Viděla jsem. Tý blondýně mohly vypadnout oči, jak je na tebe valila. Na dnešek a na zítřek se stěhuješ ke mně. A pan profesor? Řekla jsem mu, že bude dnes a zítra určitě pršet. A že je zbytečné? aby v mizerném počasí jezdil na chatu. Souhlasil se mnou. Jak dlouho mě stopuješ? Vůbec tě nestopuju. Byla jsem na stavidle, takhle, podíval se na její sporý úbor. Zajisté. Pan Frýba měl jistě radost. Tam si nebyl, vedla svou řeč dál, a tak mě napadlo, jestli nepaříš u truhlaříka. Pařils. Nad nimi, v místech, kde se cesta začínala svažovat, seděli na kousku trávy ti, co s nimi před chvílí mluvil, zírali dolů, poněkud nejistí, protože se jim dosud nepodařilo zapadnout do obvyklé nálady. Béďo, řekla ta blondýna. Co? Puč mi flašku. Na mou duši, teď si musím cvaknout. Osud se Kateřině Hodičkové pomstil trapně běžným způsobem. Nahnal totiž nad střední Evropu od jeho západu studenou frontu a nenechal ji nad Francií a středozemním mořem rozplynout. Začalo to večer bouřkami a pokračovalo hojným nočním liákem. A nedělního rána drobným vytrvalým deštíčkem. Půda byla nasáklá a čvachtala. V okapu čela voda padajíc do nádrže na zalévání květin. Na verandě bylo chladno, takže snídaně, kterou Kateřina předložila na čerstvý vzduch, byla snědena neobyčejně rychle. Zatímco mila nádobí, hrabal se Exner v komůrce v předsíni, až našel gumáky profesora Hodičky. Byly mu trochu větší, proto do každé špičky nacpal chuchvalec novin. Natáhli je a jeho vcelku souměrná postava stala se rázem bizarní. Bože můj, řekla, ty máš ránu jestli chceš jít na houby, je tam ještě černý gumák po dědečkovi. Byl tam i s kapukou. V tomhle převleku by Michala Exnera nepoznali patrně ani jeho důstojníci. Vážně chceš v tomhle počasí ven? Vážně. Leje. A těch pár hub. Když já nechci na houby, řekl umíněně. Rád bych se podíval na Štěpkovický archív. To budeš mít pěkný zážitek, řekla jízlivě. Měla pravdu. Starý lom byl obrostý šípkovými keři tak hustě, že je patrně někdo záměrně nasázel. Stará cesta do nitralomu byla přerytá a zavalená kupami země, kamením a nehníjícími odpadky, které sem zřejmě natahali chataři z jílovce. Prodírali se tou spouští víc než dvě hodiny a nebylo zde určitě nic zajímavého. Příslušné orgány poté, co byl Štěpkovický archív vyzvednut a pak vrácen, rozryli patrně tenhle kousek země, že nezůstal kámen na kameni. Zůstalo nevlídné, skalnaté, pusté a nepřístupné místo. To jsou radosti, řekl Michal Exner, když se vraceli. A přestává pršet. Kateřina se rozhodla, že odcestuje do Prahy až v pondělí ráno. Věděl, že si nedá nic vymluvit. Půjdu se projít, řekl po obědě jako by nic. Jak to? Půjdeme se projít. Zamnul si nos. Slyšela si původně dobře, pravil opatrně. Dobrá, urazila se. Jdu spát. Báječný nápad, zaradoval se. Já tady budu. Nedopověděl, protože její pohled naznačil, že je úplně zbytečné, aby vedl jakoukoliv řeč. Vynesla se po schodech do podkroví a tím mu ještě popřála pohled na své dlouhé nohy. Tiše se zasmál. Kdyby se ovšem vypravila za ním, měla by jistě daleko větší zlost. Jo tak, pronesl Burda s pochopením. Tak tomu posranému dětkovi vyřiďte, že je to moje věc, co střílím na savají zahradě. A jestli nesundá těch šest špačích budek, co si navěšel na stromy, tak je buď sundám sám. Čím, zeptal se rychle Exner. Moje věc. A nebo ho střelím do prdele. Konečně to pravý slovo, zajásal Michal Exner. Máte tady moc hezký rozhled na pastvinu. Mohu dál? Pal, mladíku. Michal Exner šel k vrátkům a vstoupil do zahrady. Ty seš vážně cvok, řekl burdavý výhrůžně. Nejsem, usmál se Exner. Já jsem z kriminálky. To mě podržte, čechtal se Burda. Od kdy se pražská kriminálka zajímá o špačky. Žerou tady třešně a je to škodná, utíral si ruce do cupaniny. Ale zřejmě neměl v úmyslu věnovat se Exnerovi víc, než bude nezbytně zapotřebí. Nejde ani tak o ty špačky, jako o tu ohromnou chuť střílet. Na ptáky i jinam. Jak pozoruju, máte moc pěkný výhled na pastvinu, a co má bejt, zeptal se Burda ostražitě. Povídá se, že kolem se ztrácejí lidi. To se povídat může, jsou druhu, ale do toho mi nic není. Ještě se nestalo, aby mě někdo vyslýchal. Běžte si vyslýchat ty savejí chuligány, ale, podivil se Exner radostně, tak nejen výhled, ale taky přehled, Burda se zašklebil. Chytrej, řekl. Jak často sem jezdíte? Jak se mi chce? Ujišťuju vás, že odpovídáte na vlast stejně jako ti chuligáni. Tak jo. Já nikdy nic podezřelého neviděl. No, usmál se Exner, kdybyste trochu přemýšlel. Takový věci mě ze zásady nezajímají. Lidi se ztrácejí všude na světě. Ale tady zvlášť. Toho jsem si ani moc nevšiml. Škoda. Ale jak jsem zatím měl možnost pozorovat, tak si všímáte, co se děje kolem, moc dobře. Podívejte, pane Burda, řekl Exner. Na rovinu. Na rovinu, jo. Jen jestli je s váma možný tuhle hru podniknout. Můžete zkusit. No jo, řekl Burda, ale o jakou hru by šlo. Myslel jsem, že to víte vy. Houbele svým. Vím, že se tady ztrácejí lidi. Který já vůbec neznám a v životě jsem je neviděl. Ale nepovídejte. Snad tu tamhle z hora, tu takovou pěknou, zrzatou, tu si pamatuju. A Rosickýho. Jenže starýho. Pěknej stavák. Toť vše, jsou druhu. A co takhle vídáte? Lidi, jak sem jezdějí? dělaj na zahrádkách a choděj se koupat. A dělaj pro ty potvory špačky budky. A vydělávaj přitom těžký prachy na melouchách a furt ještě couraj, ani v neděli si nedaj pokoj. Ani hajzli lidem vybírat se neštítěj. Pane Burda, pravil Exner mírně, vy jste zaujatej. Jo. K některým lidem to jsem. To je snad dobře, když lidé pracují, ne. Podle toho, kdo co dělá, řekl Burda významně. Jestli maká nebo vymýšlí voloviny a fláká se kolem se psem jak hrabě. Máte patrně na mysli pana Pátka. To jsem neřek, spisovatel jako spisovatel. Ale proč zrovna tenhle musí brousit jak strážnej sem a tam a strašit lidi s tou potvorou? Běžte se zeptat jeho. Když už takovýhle courání a kecáníčko je vaše práce. Kdybyste radši podnikli něco pořádného, aby ten chlap přestal vraždit. To by bylo ono, sakra, to by bylo ono, že jo. Chlap, který? Co pak vím, který? Ale chlap, no kdo jiný než chlap? Vy jste ho viděl? Burda se zasmál. To byste rád věděl, co? A vrah? Snad nevěříte kecičkám, co se tady šířej. Je to chlap a je to vrah. A vaším úkolem je taky jste od toho placený, abyste ho zmáčkli. Když nám řeknete, kdo to je. Kdybych to věděl, setnu ho vlastní rukou. Ale vy jste ho viděl. Člověče. Soudruhu, ťukal si na brejle, pak já můžu s těmahle a někoho poznat na 150 metrů, když je hned fuč. Pane Burda? to je tak zajímavý, že si myslím, že to se mnou hrajete na betla. Najednou mě to tady povídáte a tři roky mlčíte jak ryba. Ptal se mě někdo. Ale jistě. Určitě. No jo, ošil se burda. Když se ztratil ten parchant a ta rezatá ženská. Protože to bylo takhle na víkendu, kdy tady bejváme. Ale vy jste nic neřek. Voloviny říkat nebudu. A mě je říkáte. Pane Burda, řekl Exner mírně a chlácholivě. Jdete se bodnout? Tak jo. Teď to stejně není podstatný. A zdržuju se od práce. Na Naschledanou, mladíku. Ve dveřích chaty stála silnější žena. Mlčela, jen stála a pozorovala. Burda v podstatě nemluvil, ale tiše hulákal, takže mohla slyšet každé jeho slovo. Exner si všiml, že na ně občas brejlatý chlápek mrkne. A teď vyštěkl, a ty zales, ani nehlesla a zmizela uvnitř. Manželka? Jo. To je vám přece fuk, ne? Je, souhlasil Exner suše. Hele, pane Burda, já vám předhodím dva návrhy, bud vás úředně vyzvu k výslechu. Sem na okrsek. Ve všední den. Nedostavení se trestá podle zákona. Nebo spolu půjdeme k truhlaříkovi na frtna. A sedneme si někde stranou a povedeme řeč. Zamrkal. Olízl se. Zvopakujte mi to ještě jednou, vyhověl mu. To jsou bobosti, ne. Proč? Tak která možnost? Popotáhl si kalhoty. Dem na toho frtna. Měl v sobě dva a třetího si nechal zazdít do piva. Ukaž, vyzval. Exnera. Máš dost prachů? Abys mě nevypek, hošíčku. Zde, řekl Exner a poctivě vytáhl peněženku a zalistoval zelenými papírky. Hergot pravil burda uznale. Dobrý. A co kdybys mi takhle jeden, to? Na rozloučenou. Ty vole, Řekl Burda srdečně, nekecej, že seš tajnej. Nekecám. Burda mávl rukou. To je jedno. Seš, nebo nejseš. Čekám, řekl Exner tvrdě, kdy začneš kecat ty. Moment. Pivo, jo? Ještě jedno pivo. Jedno a dost. Pak budeš kecat ty. Dostal ho. Naklonil se nad stůl a vzal Exnera za ruku. Exnerovi to bylo lepkavé a nepříjemné, ale držel. Řeknu ti úplnou volovinu, kamaráde, šeptal Burda, ale za to kilo dostanu ho. Jasně. Já nekecám. Já taky ne, hochu polkl. Sakra. Volovina. Heleď. Tu zrzatou děvku ticháčkovou jsem znal moc dobře. Vona se chodila koupat každý ráno k řece. Byl jsi tam dole u řeky. Byl. Takový tichý a opuštěný místo. Po ránu. Já tu děvku moc dobře znal. Vona se tam totiž, když nebyl nikdo v dohledu, koupala nahá. Jo, kamaráde, taková to byla děvka. Já ji číhal, když jsem na to přišel, že tam táhne pravidelně. Byla moc pěkná. Je málo pěkných ženských, na který se člověk může dívat z dostatečné blízkosti. Tam jo. Jestli víš, je tam taková skála, když si na ní z hora vlezeš, tak tě od řeky není vidět. Koukal jsem, jak se koupe. A jednou, to jsem tam byl asi po třetí, najednou vona svlíkla plavky. Kamaráde, to mě vzalo. Div jsem z té skály neskočil udělal jsem si tam takovou střížku, aby mě jo nemohla vidět. A modlil jsem se, aby tam na louce nebyly nějaký blbý trempíři. Soudruhu tam měla tělo. Škoda takového těla jen pro soukromí. To ráno, co pak zmizela, jak jsem se doslech, tam byla taky. A když se vykoupala a nesla si to k cestě nahoru, tak jsem se taky vracel, nerovnou, ale trochu šikmo, abych se nezadechal. A taky jsem to divadlo chtěl v sobě nechat trochu uležet. A slyším dost daleko nějaký šustot a vidím mezi stromy, jak se míhá chlápek. Kam? No, k té cestě od řeky na pastvinu. A dál? Nic. Pak zařvala. Ale moc ne. Jak to víš, že to byla ona? Kdo by to mohl jiný být? Nikdo jiný tam nešel. Pak jsem si to spojil s tím chlapem. Jak vypadal? Burda zaťukal na rám brýlí. Jo, s těma dioptrýma. Ale ze skály k řece. Ježíš, zahučel Burda, kdy se tam podívat ještě jednou. Dyť je to vzdušnou čárou 10-15 metrů. Tak slepej ještě nejsem. A je to. A dál? To je všechno. To tě nenapadlo, co se stalo? Proč si tam neběžel? Co by mě mělo napadnout? Tady je čí ženských. Vyť ti říkám, že jsem si to vykoumal až pak, když jsem se doslech, že je v kýblu. To už se tam hrabalo policajtů jak much. To kilo. Tady je. Strčil sto korunu do kapsy a vstal. Nazdar, fízle. Ať už tě nevidím. Leda, že bys měl zas nějaký přebytečný prašule a chtěl si se mnou cvaknout. Vyšel ze zahrady truhlaříkovi restaurace jak struna a hlasitě si pískal. Truhlařík uklízel stůl. Vy ale máte dnes kšefty, poznamenal. To je osud, řekl Michal Exner téměř radostně. V pondělí ráno doprovodil Michal Exner Kateřinu Hodičkovou k autobusu. Stál uprostřed silnice a mával, než autobus zmizel v zatáčce ke Štěpkovicím. Mnoho se nevyspal, měl jistou slabost v kolenou a svět se mu mírně kolíbal. Zamířil na stavidlo, aby se vzpamatoval pořádnou kávou. V lokále byly ještě židle na stolech, ve výčepu seděl jako první host topič a údržbář hotelu Vojtě Chlabík nad prvním raním pivem a inženýr dušek. Panejo, přivítal ho Evžen Frýba. To byl dlouhý vejlet. Byl, souhlasil Exner a cítil, že by mu na kruzích pod očima mohly jezdit mouchy jak na tobogánu. Dvojitý kafe. Labík potměšile zamrkal. Dlouhý vejlet, pravil. Na jílovci. Tady člověk, vzdychl Exner, nic neutají. Kde jste se tam vzal, pane Labík? Měl jsem nějakou práci vedle. Vona ta hodičková, dodal, je pěkná holka, že jo. Evžen Frýba přinesl kávu. Většího žvanila nenajdete široko daleko. K večeru, poznamenal dušek, se u mě stavil burda, který zajímal se labík. Z haberny. Toho neznám. Taky nemusíš znát každýho, dětku, řekl Frýba. Je to blbec, pokračoval dušek, já jenom, že o vás, kývl na Exnera, něco říkal. A hele, zajímal se Labík, co pak. Exner si spálil horkou kávou jazyk, ale přesto se zasmál. Asi vedřeč, jak mě vyšplouch. Povídal, pravil dušek, něco v tom smyslu. Řek, že vám pěkně posral kokos. Ale z toho si nic nedělejte, je na mouduši blbej, obrátil se na Frýbu a pokračoval, staví se u mě každou chvíli s tím svým rozsypaným hadrem. Tuhle chce něco, tamhle chce něco a vypadne a řekne, srovnáme se u frtna. Vidřiduch. Vyrazil bych s ním dveře, poznamenal Frýba rozvážně. Ještě něco, zeptal se Exnera. Ještě jednou to kafe. Labík si šel natočit druhé pivo tady je jeden člověk naprosto bezmocný, dumal nahlas. Chtělo by to spoustu lidí a důkladně hledat. Někde přece ty zmizelí lidi musí být schovaný. A nikdo mi nemůže vykládat, že se ztratili úplně náhodou a že se vypařili. Kdyť takovej klanec nebyl jehla. Nebo ku strusu, aby se rozložil tuhle frýbovi na záhonu na zahradě. A ty se žvanil, řekl mu frýba laskavě, Servíruje Exnerovi druhou kávu. Měl by se z toho chopit sám. Lidi, pokračoval labík hledě do sklenice, by si měli dávat pozor. Tohle je od války začarovaný místo. A něco se tady třeba chystá. Ty lidi museli něco vidět. A proto, uzavřel důrazně svou úvahu, museli taky zmizet. Exner zašel do hotelu, vykoupal se, dal se do pořádku a mírně osvěžen vlezl do své Mercedesky a vyšplhal se s ní na habernu k chatě, která, jak se dověděl od Frýby, patřila herci Medunovi. Připadal si jak zoufalý poutník. Meduna měl nad vchodem do chaty přibité jelení parohy, na zahradě živého rezatého kokra, pod plachtou auto, na hlavě zelený tralaláček, na nohou gumáky a v ruce lopatu. Pracoval vzadu u plotu na úpravě kompostu. Kokr se chtěl s Exnerem skamarádit, ale přes plot nemohl. Pomáhej pánbu, zavolal Michal Exner. Jo, dejš to, medu na opřel lopatu o strom a šel otevřít. Jestli se nemejlím, tak jste pan Exner. Pojďte dál. Pan Blír referoval. Zajisté a velmi podrobně. Jsem rád, že se celou věcí začíná někdo seriózně zabývat. Nejsem přece první. Ano, jenže váš způsob. Je velmi neseriózní, řekl lehkomyslně Exner a složil se do lehátka. Přišel jsem za vámi, protože věříte na UFO. Meduna posunul tralaláček do týla, sedl si vedle Exnera a začal šimrat psa na hlavě. Co jsem pozoroval, je objektivní. Připouštím, že ve světle dalších zmizení. Podívejte, člověče, nemůžeme ze života vyloučit záhady. A co jsem viděl, je záhada a nikdo mi to nevymluví. Co kdybychom si to zopakovali? Prosím, velmi rád. Připustíte možnost, že za více než dva roky se mohla stát ve vaší hlavě z nějakého dost nejasného impulsu ucelená pověst? Rozhodně ne. Nemluvil bych o tom v divadle při první příležitosti a nic jsem od té doby nepřidal ani neubral. Vaši výpověď bohužel protokoly nadporučíka Nýdra neobsahují. Jistě, zasmál se Meduna. Přece nebudu takový nesmysl vyprávět bezpečnosti. Ale ten nesmysl se stal, pane. Kdy? Časně ráno potom večeru, co nějací dva trampové schodili u Petrovic klance ze stráně. Znal jste klance? Znal. Pokud měl chuť dělat, spravoval různé zahradnické nářadí v místní kovárně. Věděl jste, že zmizel? Myslím toho rána? Ne. To znamená, pravil Exner, že v době, kdy jste udělal svůj objev nebo zjištění, neměl jste o jeho zmizení ani potuchy. Samozřejmě. Jinak vaše pozorování bylo nezávislé a osamocené. Stopy vás upoutaly sami o sobě. Jako zvláštní, nepřirozená skutečnost. Správně, řekl Medu na dokonalou hereckou dikcí. Naprosto přesně. Teprve později jste spojil své pozorování s klancovým zmizením. Ano. Vzpomenete si? Velmi přesně. Bylo to příliš neobvyklé, rozumíte. Jistě. Tak. Vstal jste v kolik hodin? Asi v pět, mezi pátou a šestou, jsem vyšel z chaty. Se psem? Bez psa? Do lesa ho neberu. Musel bych ho příliš hlídat. Jaké bylo počasí? Dobré. Chladno, ale příjemně. Potom se podíváme, kudy jste přesně šel, jestli si to pamatujete. Jinudy bych ani jít nemohl. Několik desítek metrů za truhlaříkem jsem si povšiml v prachu pěšiny dvou zvláštních stop. Ale tam vede dost široká a všelijak rozťapaná cesta. Vedle cesty, za pruhem trávy je pěšinka, za deště je cesta plná louží a nikdo si nechce máčet boty. Před dvěma lety byla ovšem pěšina uší. Právě proto, že je prašná, tak i na ní bývá za deště bláto, takže lidé šlapou do trávy a postupně ji rozšiřují. Mohl byste přesně označit místo, kde to bylo? Ano. Ovšem na centimetry. Dva metry sem, dva metry tam nehraje roli. Šel jsem po cestě, vykládal meduna, ne po pěšině, která byla plná prachu, a koukal spíš do země. Abyste rozuměl, šel jsem podél pruhu toho trávníku, blíž k pěšině. A najednou mě něco zvláštního zaujalo. Vrátil jsem se dva-tři kroky a v prachu pěšiny jsem uviděl dvě stopy vedle sebe, takhle, stoupl si a trochu se rozkročil. Tak. Velké stopy mužských bot. Neuvěřitelná náhoda a hodně hluboký prach, aby se v něm zachovaly zřetelně stopy. Ani nemyslím, pravil Meduna. Byla silná rosa a prach byl vlhký. A to je všechno. Podle čeho jste usoudil, že jde o stopy klance? Vůbec nic jsem neusoudil, pane. Pochopte, neměl jsem ani potuchy o tom, že se klanec ztratil. Mě zaujal prostý fakt, že zde jsou v prachu dvě stopy, které končí a nikam nevedou. Ten pán, řekl Exner, če úral s prominutím na ten trávníček a pak pokračoval v cestě. Na pěšině, vysvětloval Meduna, Byly stopy až k tomu místu. Tam končily. Kolik stop? Nevím. Ale byly dost zřetelné, dali se sledovat několik metrů. A dál už nevedli. Překročil trávu a pokračoval po cestě. Vyloučeno, prohlásil Meduna a začal hrát Pantomimu. Předvedu to, popošel asi deset metrů. Jdu. Tady je trávník podotýkám široký asi metr, tady je pěšina, tady cesta. Jdu. Zastavím se, abych, jak vy říkáte, udělal potřebu. Prosím. Stojím. Nechci jít po pěšině dál. Ale pak z tohoto rozkročmého stoje nemohu vykročit dopředu. Na trávu. To je jednak nelogické a dále také nepřirozené. Přirozené je, a medu napředváděl, dát nohy k sobě a pak vykročit. Kdyby chtěl trávník přeskočit sounož, předně, proč, za druhé, z tohoto postoje se neskáče, souhlasím. A to je vše. Nikoliv. Stopy byly nejasné, lépe řečeno nepřesné. Jakoby ten, kdo stál, pohyboval, ovšem nepatrně, chodidli. Přešlapoval? Snad nebo něco zvedal. Nebo se snažil něčeho zachytit a dál. Dál nic. To je všechno. Jestli chcete, můžeme se tam jít podívat. Místo bylo pár desítek metrů od truhlaříkovy vily. Schované mezi keři, ale neúplně skryté, s mnoha výhledy. Po pastvině, kýlovci i na habernu. Meduna znovu celou záležitost předvedl. Cesta a pěšina odpovídali jeho líčení. Na pěšině byla i nyní dost silná vrstva prachu, z cesty čouhal štěrk a byly v ní díry. Exner se usmál, zamotal se a spad po nose do trávy. Musel by žuchnout najednou jak pytel. To není přirozené. Musel se vypařit. To je bláznivé. Ale tvrdíte to. Nehodí se právě k tomuto faktu báječná historka hodí. Tak proč toho nevyužít? Jiné vysvětlení totiž není. Nebo na ně nelze přijít. Jak dlouho jste se na ty stopy díval? Nejmín půl hodiny. A když jsem se vracel z hub, tak jsem je opět našel, ovšem už méně zřetelné, protože mezi tím tady jsem tam přece někdo šel a prach vyšl. Po sobotním a nedělním dešti byla tráva mezi pěšinou a cestou dost svěží. Exner jí prošel a zanechal za sebou nezřetelné stopy. Podívejte. Za hodinu tady nebudou. Meduna přikývl. Ale bylo to v polovině května. Tím spíš. Tráva je pružnější a čerstvější. A přesto v ní byly stopy kolvozu nebo kolečka, a ty musely být z minulého dne. Nemluvil jste o nich. Běžná věc. Nic neobvyklého. Na trávě u cesty stopy po kolečku, mimochodem, zeptal se Exner. Opravdu v polovině května. Co pak rostou houby? A vy neznáte májovky. Po hostinství jednoty v Petrovicích bylo zavřené. Vedoucí se ve volném dnu bavil omítáním nové garáže na dvoře. Měl přes dvě kozy hozenou fošnu, na ní necičky, na sobě upatlané montérky a na hlavě pocákaný, kdysi modrý baret. Nechal práce, posadil se na fošnu a zapálil si cigaretu. Klanec pokýval hlavou, to byl si čák, pravil téměř laskavě a dodal: Taky ho to vzalo, chudáka. Myslím, že neměl nejlepší pověst. Nejhorší. Fon byl blázen. Doli, rozumíte. Vzalo mu to mozek. Víte, že z něj byl strach? Vím. Proč se rád trval? Rád? To bych neřekl. Rád? Jako kdybyste v něm zmáčknul knoflík. Najednou. Z ničeho nic. Bác. A dal přes držku. Ujišťuju vás, že měl páru. Mám na pultě vitrínu s bombónama, čokoládou a voplatkama. Jeden hoch se mu uhnul, fon bacil do té vitríny, zařval, a vitrína byla na druhém konci lokálu. Že ho ti dva zmohli. Měl už něco v sobě. Když se napil, brzo zvadnul. Vůbec, když byl napitej, byl malátnější. A neměl postřeh. Šli ze zadu, skroutili mu ruku a bylo to. Nebránil se. Ani bych neřekl. Jenomže to nejsou slabouši, nejsou, usmál se Exner. Vedoucí se zarazil. Nejsou, předpokládám. Ano, přikývl Michal Exner. A ti další dva? Nemůžu si pamatovat každýho náhodného trampa. Poznal byste je? Pochybuju. Co když to jsou vrazy? Blbost. Nesmysl. Vypadali dost slušně. Viděli ho poprvé. Vlastně přiznám se vám, že jsem jim trochu naznačil, aby ho vyvedli. Bál jsem se, že mi zase rozseká vitrínu. Ale byl už trochu napitej, řekl Exner málem vesele, takže vlastně míň nebezpečnej. To jsem neřek, má v rukou. Věc je odbitá a stará. Paměť nedokonalá. Souhlasím. Ale mohli ho přece to, Exner naznačil rukou, co míní. Důvod? Neměli. Proč? Náhodou. Omylem. Pak ho stačili do řeky. Vyť jsem už tenkrát povídal, že byli hned na zpátek. Támhle šli pár kroků a mrskli ho ze stráně. Vy jste to viděl? Ne, ale slyšel. Měl jsem otevřený v oknový čepu. To jste tomu nemohl zabránit. Já nechtěl zabránit, pane. Proč? Byl jsem rád, že ho šoupli dolů. Koukala z něj jen nepříjemnost. O kšeftu ani nemluvě. Já byl rád, a to opakuju, že ho z té stráně šoupli dolů. A hned byli zpátky. Kdyby ho mordovali nebo strkali do řeky, to by jim díl trvalo. A od té řeky. To by se dostavili kránu. Víte, jak je to daleko, Přijel jsem po silnici, přiznal Exner provinile. Ale podívám se. To vám doporučuju. Proč se v tom hrabete po dvou letech? Život mu nevrátíte. A pachatel? Který pachatel? Řeka? Jiný pachatel není, pane, zaťukal prstem na fošnu. Tady ne, pane. Podívejte, řekl Michal Exner pochybovačně, vy přece nemůžete tvrdit, že dva vám zcela neznámí trampové, které jste nikdy předtím ani potom neviděl, klancovi něco neprovedli. A nemůžete mi věšet bulíky na nos, že na to nevypadali. A nebo že neměli čas. Mohli ho píchnout, strčit dolů a potom v noci nebo ráno hodit do řeky nebo někde zahrabat. Ti dva neznámí trampové, usmál se nepochybuju, že jako živnostník odhadnete lidi na první pohled. Ale jestli mi budete tvrdit, že když přijdou dva trampové, že je otypnete tak dokonale, jak se mi snažíte namluvit, tak vám řeknu, že jste kádr a minul jste se povoláním. S tím talentem byste měli jít na pouť, hodil Vajgla na zem a se skočil z fošny. Co tím chcete říct, že dotyčné dva trampy moc dobře znáte, pravil Exner klidně. Nic víc vedoucí pohostinství jednoty, zabývající se ve volných chvílích omítkářskou prací, strčil ruce do kapes montérek a přistoupil k Exnerovi na bližší vzdálenost, než bývá obvyklá při běžných rozhovorech. Pane nebo soudruhu, řekl důrazně, všechno, co jsem věděl, je u vás zapsaný a já to podepsal. Nic víc jsem nevěděl a na nic víc se už nepamatuju. S Bohem. Jen maličkost, poprosil Exner. Kdybyste byl tak laskav a ukázal mě místo, kde ti mládenci srazili klance ze stráně. Nemůžu, protože jsem je přitom neviděl. Míníte, Exner ukázal palcem přes rameno, stráň za silnicí. Přesně tu. A oknový čepu máte na silnici. Jo. Děkuji, řekl Exner. Udělal čelem vzad a šel se podívat na zmíněnou stráň. Zjistil, že nestačilo klance schodit pouze z náspu silnice. Byl vysoký asi půl druhého metru, pak byla spustlá loučka, nějaké keře a stráň k řece. Asi správně předpokládali, že z loučky by se klanec snadno vyšplhal zpátky a své přemožitele strestal. Stráň k řece byla pořádná. Dlouhá a strmá. S řídkým a ubohým porostem, téměř obnažená skála ale střemhlav se po ní spadnout nedalo a při troše štěstí se mohl padající zachytit nějakého keříčku. Exnerovi se s jistým úsilím podařilo po malých teráskách, vyšlapaných zřejmě dětmi, sejít až dolů. Bylo opravdu vyloučené, aby se klanec skutálel do řeky. Dole byly keře, stromy, mírně skloněný pruh trávy zaplavovaný při velkých vodách. A řeka u břehu mělká, Pět metrů do jejího středu se dalo jít pokotníky. Vlevo, ve vzdálenosti 200 metrů, byla lávka na druhý břeh k hrádku. Došel k ní a vrátil se po cestě do Petrovice ke svému vozu. Když se rozjížděl, podíval se do dvora hospody. Vedoucí stál na fošně a omítal garáž. Nebylo nesnadné najít v okrouhlici rodinu Houškovu. Nikdo prostě, řekl starý Houšek přísně, Nechápe nebo nechce pochopit, že jde o majetek. To je jistý, pane. Budu se snažit, řekl Michal Exner mírně, pochopit to. A já vám budu vděčný, když najdete a odhalíte vraha mýho syna. Jste přesvědčen, že byl zavražděn. Pro majetek se už vraždilo mockrát, pane. Seděli u bílého kuchyňského stolu nad igelitovým ubrusem. Houšková mila nádobí, což Exnera rozptilovalo. Přijali ho jako ánděla spasitele, neboť se už zřejmě vzdali naděje, že případ zmizení jejich syna bude nějak uspokojivě uzavřen. Slyšel jsem, řekl Exner, že domek na je váš. Z poloviny. Polovina patřila synovi. A jeho manželce. Ano. To je právě ten nesmysl dnešního práva. Po roce manželství ženský spadla do klína čtvrtina domu. Nemůžu ho ani prodat, ani jí dát výpověď. Nepříjemné, souhlasil Exner pokrytecky. Zřejmě ví, co chce, správně, prohlásil Houšek. Zabít člověka není jednoduché. Byl jako beránek. Vždycky. Tajně ho opíjela, víte. Slyšel jsem o tom něco. Dělala všechno možné, aby ho dostala do hrobu. Musel na léčení. Slíbil, že se už nikdy nedotkne alkoholu, a Václav, co slíbil, to splnil. Přinutila ho, aby začal znova. Byl to nemocný člověk. I o tom jsem slyšel, pravil Exner účastně. Ale i opilého beránka nelze snadno zprovodit ze světa. Beze stop a beze světků a ještě těžší je nechat toho beránka úplně zmizet, takže se vůbec, ale vůbec nic nenajde. Pro ženu značně obtížné. A co ten žáček? Traktorista, se kterým měla vaše snacha poměr. Houšek se zasmál. Slyšíš, obrátil se na manželku. První člověk, který to řekl přímo. Ano, pane. Poměr. Všichni se tomu vyhejbají tohleto říkat, víte. Znala se s ním. Občas se s ním vídala. Pelešila se. To je správný slovo. Jsem s vámi velmi spokojen. Dáte si kafe, Exner zavrtěl hlavou. Nebo něco silnějšího. Mám prima domácí. Slivovici. Ne. Višňovku. Velmi děkuju řekl Exner obávaje se o svůj žaludek. Jsem tady vozem. Vás nebude nikdo kontrolovat. Ale někdo do mě může vrazit. Aspoň to kafe. Kde pak? Měl jsem dneska dvě, pane Houšek, bránil se Exner v předtuše, že by dostal slabý odvar. Raději budeme pokračovat v rozhovoru. Moc mě zajímají vaše názory. Soudíte, že vašeho syna odstranil traktorista žáček. Za pomoci snachy. A jak si myslíte, že to mohli udělat? Václav byl citlivý člověk. Vyučil se, ale byl s prací nespokojený. Vždycky myslel, že by mohl víc a dál. Jistě by mohl, jenom mít příležitost. Syn živnostníka? Všechny školy před ním zavřený. Moc ho to mrzelo. Vždycky, když mu bylo nejhůř, přišel k nám vyplakal se. Bylo mu dobře, než si pro něj přišla. Vždycky si pro něj přišla. Ano. Sama. Ze své vůle. Nikdy ze své vůle. Byla ráda, že je tady. Ano. Ráda. Opravdu přišla, jen když jste pro ní vzkázali. Nikdy ne někdy přišla sama od sebe. Aby lidi neřekli. Moc dobře v tom umí chodit, ujišťuju vás. A zrovna tenkrát přišla sama. Večer, za mrazu. Nám to bylo hned divný, viď, maminko. Maminka u dřezu přikývla. Exner ji pozoroval celou dobu, jak pracuje. Zdálo se, že neslyší z rozhovoru ani slovo. Nevšímala si jich, ale bylo zřejmé, že je napjatá a ostražitá, aby jí nic neuniklo. Měli jsme ji jako vlastní dceru, řekla tvrdě. Uměl si to představit a nechtěl by být jejich dcerou. Kdyby se vám podařilo ji usvědčit, pane a já věřím, modlím se, že se vám to podaří, co by bylo? Pokrčil rameny. Soud. A ten domek, víte. Možná, že se nám provdá dcera. Víte, pane Houšek, řekl Exner a pokýval účastně hlavou, snad abyste se na tohle zeptal advokáta. Já, bohužel, lhal s neobyčejnou lehkostí, nejsem právník. No jo, pravil Houšek popuzeně ke své ženě. Advokáta. Vidíš? Říkal jsem, že budeme potřebovat advokáta. Kde pak, ta je mazaná, a jak si myslíte, že to provedli? Zeptal se znova Exner: Co? Vraždu a odstranění vašeho syna. Nevíme, pane, řekl Houšek uraženě. To je snad vaše starost a práce. My žijeme jako poustevníci. Tak ještě na zahrádce. Přes branku nevystrčíme nohu. Na nákup a dost. Ale vy máte psy a laboratoře a všechno. Tuhle v televizi já vím, přerušil ho Exner. Takže vy jste prostě přesvědčeni, že vaše snacha za pomocí jistého traktoristy žáčka zabila vašeho syna Václava, kterého se svým pomocníkem někde ukryla. Chtěla se tak zbavit nepohodlného manžela, aby si mohla vzít svého milence. Správně, prohlásil houšek. A zmocnit se našeho majetku, ke kterému jsme přišli tvrdou prací vlastních rukou a v potu tváře. Uškrtili, chudáka, řekla Houšková. Uškrtili. Byl takovej slabý. Od malička. Čím uškrtili? Pokrčila rameny. Ten chlap musí mít ruce jak lopaty. Exner vzdychl. V kritickou dobu byl žáček neustále s cestářem. Nožířem, kterému pomáhal na silnici, znáte nožíře, zeptal se Houšek. Ne, Přiznal Exner. My ho známe 35-40 let. Šizunka, pane. Největší šizunka na hrádku. Za lesem východně od hrádku se na mírných svazích rozkládala většina polností JZD hrádek. Chudá, dost kamenitá půda, remísky se skalami uprostřed lánů, suchá země, dobrá na brambory a oves. Po jednom úvale jezdil žáček se svým traktorem a podmítal po pšenici. Exner čekal u cesty, až se přiblíží. Nemával a přesto žáček zastavil a přišel k němu. Věděl jsem, že se mnou budete chtít ztratit slovo. Byl jsem v okrouhlici. U starého houška? Přesně tak. Pěkná svině, řekl žáček přímo. A baba je ještě horší nabízeli mi pohoštění, pravil Exner, ale viděl jsem, že důchodci nemají na zbyt. Žáček si upřímně odplivl. Dobrý. Povím vám rovnou, že jestli vaška někdo odkrouh, tak mě jen předešel. Takovou upřímnost, zasmál se Exner, slyším moc rád. Opravdu ho někdo odkrouhnul. Volovina, řekl žáček s naprostou jistotou. Je div, že se mu nestalo něco dřív. Ale vožralí mají největší štěstí. ZMRZ. To je naprosto zřejmý. Jenže jeho tělo se nenašlo. To jediný mě mate, pravil žáček. Fakt. Je přece nepravděpodobný, aby někde ZMRZ a nebyl nalezený. Nebo je? Není, připustil Exner. Mezi náma, nepomohl jste mu někam. Kdybych pomohl, tak se přiznám. A odsedím si pár let a bude mě hřát dobrý vědomí. A byl bych možná i hrdej, pane, a s rovným čelem bych se do téhle vesnice vrátil. To je od vás hezké, připustil Exner. Ale nepomůže nám to. Dokud se nenajde nebo dokud se nenajdou jeho pozůstatky, bude velmi těžké kohokoliv usvědčit, bude těžké prohlásit ho za mrtvého, Protože když si starý houšek vezme advokáta, tak se věc může táhnout, nesice do nekonečna, ale dost dlouho, aby otrávila třeba zrovna váš život. Co s tím můžu dělat? Na vašem místě bych se opravdu snažil něco podniknout. Žít na divoko není na vesnici nic příjemného. Mně budete povídat. Vidíte. A nejistota k tomu. Co když se najednou objeví? Víte, jaký byl tenkrát mráz? Vím. Přečetl jsem si to. No tak. Ale jeho pozůstatky se nenašly, opakoval Exner umíněně. Tak sakra, člověče, co se s ním stalo? Posadili se do trávy. Kdybyste si trochu namáhal mozek, pravil Exner k žáčkovi tónem řídícího učitele, a nemyslel pořád na jistou květu houškovou a na její domácnost, a co tam všechno zařídit, a neměl plnou hlavu svatby, která bude Bůh ví kdy, a přemýšlel raději, kde by se mladý houšek dal najít, ať živý nebo mrtvý, to by bylo jedině správné, co bych vám doporučoval. Těžká věc, řekl Žáček pochmurně. Dyť ho hledali s celým aparátem. Nýdr proslídil, co se dalo. Nepochybuju. A co se proslídit nedalo? Voda. Řeka byla zamrzlá. Koukejte, tady se všechno svádí na vodu, prohlásil Exner. Lidi jsou z ní úplně tumpachoví. Klanec se utopil, Ticháčková se utopila, Pomatená Zounová vlezla do vody a zmizela do nenávratna. Houšek, zcela opilý, tam spadnul, Homolka se vrátil k řece a skočil do ní ještě jednou po hlavě, aby se naposled před nástupem na služební cestu osvěžil. A rozbil si hlavu o kámen a zůstal pod hladinou, prosický. Dřív než našel partu, si šel zaplavat a zůstal tam taky. Nakonec bude mít pravdu vojtěch pátek a je tady Hastrman. Možná, že je, pátek s ním diskutuje a vede s ním řeč, kdo by byl další nejvhodnější dušičkou pod hrníček toho jeho vodního mužíčka. Ale vyloučit se to nedá, mínil Žáček. Hastrman? Voda řeka a jezero. Nedá, ale vylučme to. Nestává se, aby se během necelých tří let z ničeho nic utopilo šest lidí. Na jednom fleku. Když to vyloučím, na nic nepřijdu. Zakopat v lese. Při tom mrazu. Volovina. Pod sníh. Taky ne. Dravá zvěř tady není. A vůbec zkuste v téhle půdě v okruhu pěti kilometrů někoho zakopat. Pane, to se zapotíte. A u řeky je písek. To se zapotíte ještě víc. Skála? Nahoře trochu zvětralá, ale skála. Ve stržích? Nesmysl. V lomu, co byl zakopán Štěpkovický archív. Byl jste tam? Byl a dopravil byste tam mrtvolu, která něco váží. Možná. To bych vás chtěl vidět, zapochyboval žáček. Volovina. Byl mráz, jen praštělo. A tady nejsou žádný osamělý lesy. Tady furt někdo cůrá. Pořádnou houbu nenajdete, protože když vystrčí hlavičku z mechu, tak kolem ní sedí pět houbařů a čekají, až povyroste. Lidí jak much v zimě ne. Žáček zavrtěl hlavou a vzdychl s výrazem, s tebou, kamaráde, není rozumná řeč. Mrzlo? Co pak ho nikdo nechá jen tak a počká, až rozmrzne půda a fon mu rozmrzne taky? Fuj. Prosím vás. S tímhle důvodem musel Exner v duchu souhlasit. Pak se to ale vysvětlit nedá. Jen vodou. A hastrmanem. Nejste na tom zrovna nejlíp, usmál se Exnel. Máte sice dost slušné aliby, ale slyšel jsem, že nožíř je neřád. Žáček se vesele zasmál. Nožíř. Neřád. To teda je, pochechtával se ještě chvíli a pak se zamyslel a řekl: Hele, musím jít zase kroužit. Jestli na něco přijdete a jestli to uděláte brzy, jestli vaška najdete a to další, víte co myslím, jsem vám na dosmrti vděčnej. Já mám hlavu na traktor a možná na tu květu, hloupou, pitomou, pravil laskavě, ale abych vám luštil záhady, to nemůžete žádat. Jinak je na mě, pane, spolehnutí. Tukl prstem do čepice, vstal a šel k dusajícímu stroji. Svižně naskočil, klaplo to, jak zasunul rychlost. Traktor se rozjel a Michal Exner zůstal sedět na pankejtu žvíka je zamyšleně stéblo nechutné traviny. U březového háje přibrzdil a zabočil na starou a mizernou cestu, která byla kdysi hlavní silnicí vesnice Hrádku. Stál před domem, ve kterém žila soudně nepotvrzená vdova Květa Houšková. Dům byl postaven blízko cesty a na okraji krátkého a prudkého svahu, přízemí bylo vzadu, nad zahradou, prvním patrem, pod ním dílna, ve které se ozývalo svištění hoblice. Na dvorku se potulovalo pár slepic. Za záclonou okna se myhl stín ženské postavy. Vystoupil a zamířil k brance. Potkali se v předsíni, vyšla mu zřejmě vstříc. Nepříjemná věc, omlouval se, ale jistě chápete, že jsem musel přijít. Ano, nepodala mu ruku. Jen na okamžik mu pohlédla do obličeje a během rozhovoru se plaše vyhýbala jeho pohledu. Můžu vás pozvat dál? Budu rád. Nebyla si jista, kam by ho měla usadit, ale nakonec se rozhodla pro pokoj, který byl zároveň ložnicí. V rohu u okna byl kulatý stolek a dvě křesla, obojí patrně užívané jen jednou v roce na Vánoce. Popelník zbroušeného sklasnat nebyl použit ještě nikdy, a Exner se tedy rozhodl ponechat mu jeho panenskou čistotu. Usedla nesměle na okraj křesla. Byl jsem v okrouhlici? řekl. Přikývla. Nemají vás zrovna rádi. Já vím. Dokonce vás svým způsobem podezírají. Ano. Říkají, že jejich syn byl velmi hodný člověk. Nebyl zlý. Usmál se. Nebyla to legrace s ním žít, že zavrtěla hlavou. Proč jste si ho vlastně vzala? To nebyl takový. Byl mladý. Uvažovala jste někdy o rozvodu? Ne, vlastně. Někdy mě to napadlo. Ale měli jsme děti. A jeho rodiče by s tím nikdy nesouhlasili. A to. Na souhlase rodičů nezáleží a děti by nepochybně zůstaly vám. Neměla bych kam jít. Uvažovala jste někdy, že by bylo lepší, kdyby nežil. Krátce se zamyslela. Ano. Napadlo vás někdy, že byste ho mohla zabít. Podívala se na něho těma zvláštníma smutnýma očima, co tak mávali s rázným traktoristou žáčkem. Nerada řekla tiše. Ano, odmlčela se a dodala, uvažovala, někdy jsem o tom uvažovala. Kdy? když, když jsme měli hlad. Neviděláte si málo. Nemohla jsem moc pracovat. Byly malé, není tady školka. Proč jste mu dávala pít? Nikdy jsem mu pít nedala. Tady nikdy nebyla kořalka, víte. Ale někteří lidé. Mnoho lidí, řekla se zvláštní píchou a jistotou, mě nepomlouvá. Jen některý, pane. Dobře, Řekl Exner: Když pomineme některé lidi, máte nejlepší pověst. Ale k nejlepší pověsti ženy, paní Houšková, nepatří pro vás třeba zanedbatelný milenecký vztah. Mám na mysli pana Žáčka a vztah mezi ním a vámi ještě v době, kdy pan Václav Houšek byl tady. V tomhle domě. V tomhle bytě. Ať už střízlivý nebo pod obraz. Nepatří, řekla. Ale já s ním nikdy nic neměla. S kým? S houškem nebo se žáčkem? Se žáčkem. Nikdy jsem s ním neměla nic, až do chvíle zmlkla. Která to byla chvíle, mě velmi zajímá, řekl neomaleně. To už Vašek. To už tady Vašek čtvrt roku nebyl. Ano, pokračoval bezohledně dál, ale v protokolech, pokud jsem je dobře četl a pokud si z nich něco pamatuju, je vaše a žáčkova výpověď. Z níž vyplývá, že vás v kritický den žáček navštívil v tomhle domě, líbal vás tady a že tuto scénu váš manžel viděl. A odešel. Jediný důvod, proč odešel, je, prostě vás viděl. Možná, že jste si také něco řekli. Mezi šesti očima, to v protokolech není odešel a naposled byl viděn na pastvině právě žáčkem a také nožířem. Líbal mě, řekla. Víc nic. A vy jste proti tomu nic neměla. Ne. Měla jsem ho ráda, pravila klidně a rozhodně jako žena, která hrdě nastavuje svou tvář k ponižujícímu políčku. A mám ho ráda i dnes. Exner si mohl něco pomyslet o charakteru. Ale patrně to neudělal. To je hezké, řekl nedbale, protože jste oba měli důvod zbavit se manžela. Neudělali jsme to. Mohl to udělat on sám. Neudělal by to. Neměl ho rád. Dokonce ho nenáviděl. Jak můžete vědět, že to neudělal? Řekl by mi to, pravila s neotřesitelnou důvěrou. Určitě by to řekl. Proč by vám to říkal? Co pak byste mohla žít s vrahem? Ne. To ne. Tak vidíte. Neudělal to. Podezírali ho a pak uznali, že to nemohl udělat. Přiznám se vám, pravil Exner, že mi není dost jasné, proč jste se tenkrát vypravila do okrouhlice. Nebylo to poprvé ani naposled, co váš manžel odešel z nenadání k rodičům. Není jasné, proč jste se vypravila zrovna tenkrát když bylo velmi nepříznivé počasí. A téměř v patách za ním. Bála jsem se o něho, že někde zmrzne. A měla jsem, měla jsem špatné svědomí, že nás s Karlem viděl. Michal Exner vzdychl, upřímně a zhluboka a zavrtěl hlavou. To jsou radosti, paní Houšková. Přiznáte se, že jste ho neměla ráda že jste uvažovala nejen o rozvodu, ale také o tom, že byste ho mohla zabít. A najednou, když je možnost, znamenitá možnost, jak by mohl tiše a sám odejít ze světa, máte o něho strach a svědomí vám nedá. Je to tak. Všechno jsem přiznala. Nic jsem neskrývala a nebudu skrývat. Jste teď šťastná? Jsem. Slyšel jsem, že máte nějaké potíže s domem, Nějaké rozpory s vaším tchánem a tchyní. Jsem šťastná. A co bude dál? Budu s ním mít dítě. Pochopil, že další rozhovor by byl zbytečný. S pohlutým leskem v očích by položila hlavu na špalek za svého traktoristu s obráceným štítkem na legrační čepici. Byl to osud a Exner vstal, aby se rozloučil. Zajel na zahradu penzionu. Labík tam porazil uschlou třešeň, osekával větve a pomáhal rovnat roští na trakař jakému si dědovi. Naložil mu pořádnou hromadu, stahoval ji provazem, aby se nerozpadla. Labík, jehož pohyby byly v těchto hodinách už velmi vláčné, se trochu nadnesl, na roští nalehl, aby děda mohl provléknout lano smyčkou. Zamrskal sebou, aby sklouzl zpátky na pevnou zem pomohl dědovi vytlačit kolečko až na silnici. Michal Exner si chvíli mnul zamyšleně nos. Vystoupil z vozu a vydal se za nimi. Děda si hodil popruh přes rameno a ujížděl z kopečka jak dráha. Labík se vznášel při okraji silnice. Odkud si z hora přijížděl chlap na motorce. Když minul Exnera, přibrzdil, bravurně se otočil, popojel kousek výš, pak se otočil znova a přivěsil se vedle. Vypnul motor. Promiňte, řekl, vy jste ten, nevěděl přesně, jak Exnera označit. Ten pomohl mu. Přesně. Mluvil jsem teď právě s žáčkem, řekl chlap. Je to můj kamarád. Taky jsem s ním před chvílí mluvil. Já jsem Andršt z elektrárny. Před časem mě vyslýchali kvůli Karlovu alibi. Má ho jasný, pokud jde o toho vožralu houška. Jestli se moje výpověď ztratila, jsem v ochotený říct ještě jednou. Nestratila se, ujistil ho Exner lehkomyslně. Vy se dost potulujete po kraji. Jo. Dělám takový řemeslo. Takže znáte dost lidí. Jasně a co má být, zeptal se Ota Andršt nedůvěřivě máte volnost a s časem si můžete hospodařit, jak chcete. To se může někomu zdát. Možná, že jste si na svých cestách všiml něčeho zvláštního nebo podezřelého. Nevšim, prohlásil Andršt přímo. Podezřelých a zvláštních věcí si nevšímám. Jestli chcete, tak tu svou výpověď ohledně žáčkova alibi můžu zopakovat. A to je všechno povolil brzdu a motorka se rozjela. Zapnul klíče a po několika metrech pustil spojku. Projel elegantně zatáčku a zmizel dole ve vsi. Michal Exner se usmál a vstoupil do restaurace na stavidle. Kdo vo mně řek, mával výhružně fajfkou Kamil Nožíř, že jsem neřád. Kde kdo, zasmál se Exner. Podíval se na frýbu, který v pozadí lokálu spokojeně mrkal za brýlemi správně vyřídil cestáři, který se občerstvoval ve výčepu, co o něm Exner prohlašuje v lokále, a noží se rozhodl, jak Frýba předpokládal, vyřídit si to s pomlouvačem osobně. Očička mu svítila a fajfka se mu míhala v tvrdé, kostnaté ruce. Například, pokračoval Exner, pan Houšek. Starej, jo? Ten týž. Mluvil jsem s ním. Nožíř se naklonil důvěrně k Exnerovi a usilovně zamrkal, můžu vám k tomu něco říct. Budu rád. Starý houšek mi může políbit, nadzvedl se a zřetelně ukázal co. Jestli je někdo neřád, tak je to nepochybně fon. Hele, zavolal na frýbu. Slyšel jsi? Starý houšek vo mně říká, že jsem neřád. A má pravdu, zasmál se frýba. Ještě jedno pivo, pánové, nebo něco silnějšího. Pijete koněk? zeptal se Exner cestáře. Piju, prohlásil nožíř a zapálil si obřadně fajfku. Za hodinu Exner s nožířem vypadli z restaurace na stavidle a opustili hrádek cestou, která pod vesnicí odbočovala ze silnice na východ a vedla pod lomem, kde býval ukryt štěpkovický archív, dál mezi lesy. Nožíř bydlel na samotě ve zrušené hájovně. Musím vás doprovodit, tvrdil Exner. Já se nebojím, prohlašoval nožíř. Já se totiž nemám koho a čeho bát. Vrah, hučel do něho Exner, pracuje zákeřně. To by tady nějaký vrah musel bejt. Nevěřte na vrahy, pane, věřte pouze na zlé lidi, nožíř měl správnou náladu a začínal mluvit spisovně jeho fajfka zářila jak maják a byla vzrušením majitele rozpálená jak šína. Jenže zlí lidi můžou být vrahové, tvrdil Exner a cítil, že mu jaksi stuhl a opuchl jazyk nebo co. Nebylo možné jej pořádně zvládnout. Za určitých okolností zajisté, cestář vedl řeč jak kniha. To jest nepochybné. Tady, pro Krista pána, musí být nějaký zlej člověk, rozčilil se. Exner. To by se nestráceli lidi, ne. Tady není, tvrdil nožíř. Nepochybně. Zmlkli a zamyšleně se nesli tmavým počátkem noci. Bílý písek cesty je bezpečně vedl. Vzduch, pohyb a rozjímání mělo na oba kladný vliv. Exner se stal pochmurnější, nožíř se rozveselil. Kde pak tady, prohlásil. Tady žijou samý hodní lidí. Pár šizunků se taky najde. Ale ty se přece najdou všude, pane. Kterých, například. Šizunká je houšek. Nadělal si majetek za války, když tady byli Němci. A dokázal si ho udržet až do teďka, pane. To i Frýba považuje za výkon. A že Frýba je šikovný člověk. Hele, vy jste tam byl, když se ztratila Zounová? Jo, řezal jsem tam Pejskarům dříví na cirkulárce. Mají vlastní nožíř se zasmál. To by pátek taky chtěl, jenže já mám svou cirkulárku rozhašenou. Co je na tom k smíchu? Vyhrožuje mě, že na mě poštve psa. Fon ví, že se ho trochu bojím. Ale Fon ho nepoštve. A to jste vůbec nic nepozoroval. Co bych měl pozorovat? Když chcete, tak lautr nic. Ježíš, co může člověk pozorovat, když řeže dříví na cirkulárce? Labík, trouba, před lety taky řezal dříví a pozoroval tak, že má kus palce v hajzlíku. Slyšel jsem, že se někam zaběhla. Nožíš se zasmál. Zastavil se, aby si zapálil vyhaslou fajfku ta by se zaběhla, baba jaga. Vzal jí čert. Cože? Propadla se do pekla, to je jasný. Čerti si vyčíhali příhodný okamžik, kdy se zrovna nemodlila, a v Turánu ránu pod ní otevřeli zem. To muselo být divadlo. To bych chtěl vidět, pane, odplivl. Poslyšte, vy jste sympatický mladík, ale měl byste odcestovat. Tady k ničemu nepřijdete, Ledak úrazu. Je to jistý. Skoro bych řekl, že jo. Pane nožíř, vy přece nevěříte na to peklo. Ne. A na co tedy věříte? Na votrapu. Kterýho? Na žádnýho určitýho. Ale musí to být moc šikovnej a pracovitej votrapa. Pracovitej. No jasně. Ty lidi se přece nevypařují. Nebo myslíte, že se vypařuju? Nemyslím. Ty jdou do země. A tady se dostat do země, to není žádná sranda. To musí být moc pracovitý člověk, když kope ty hrobečky. Hází je do vody. Voda vydá každý tělo. Pálí je. Toho smradu. S prominutím. To by snad šlo na jaře, když se pálí suchá tráva ty lidi jdou do země, pane, a ten člověk, co to dělá, se znamenitě nadře. Je tady hřbitov a hrobník. Hřbitov, noží z pohrdavě odplivl, je starý vod nepaměti. Země je tam stokrát převrácená. A je tam pár hrobečků jako šachty. Ve skále. Se zeptejte hrobníka, posunul si čepici tam i zpět. Dlouhá cesta, že jo. Oni mě přidělili jako cestáři takovou motokáru. Jenže já se u Frýby mírně namáznul a Bůh jsem s ní do nákladňáku. No, nic se nestalo. Ale novou mi už nedali. Řízení Boží chvíli šel mlčky a najednou řekl, nejhorší jsou pokrytci. Pokrytci? Jo. Šíbrové, co se tvářej. Typický příklad je starý houšek. Sadím se, že když s váma mluvil, jevil se úplně jako svatej. A Vašek, jeho syn, v jeho podání jako blahoslavenej. A zatím byl Vašek trouba, línej vožrala. Taky jste ho sváděl. Když byl blbej. Dytě já ho neměl rád. Stejně by tady nebyl dlouho. To nemoh vydržet. A víte, proč začal? Zlenosti. Ručičky mu šly takhle dozadu. Radši nemocnej vožrala než zdravej makálista. Fon je alkohol moc příjemný, to se mnou jistě souhlasíte. Vidím, že taky nejste zrovna abstinent. Ale Fon chlastal, aby nemusel dělat. To je něco jinýho, jo, než se napít pro radost, jako třeba dnes mi dva. Žáček se tváří a může být pokrytek, poznamenal Exner zamyšleně. Blbost, prohlásil rázně nožíř. Blbost. Je svatý. Trouba. Ženská s dvouma fakanama na krku. Takovej mladý chlap a do ženský úplně spytomělej. A do dětiček. Co z toho má? Místo, aby se radoval a užíval života, a von ho tedy moc neužil, strčil hlavu do pěkného chomoutu. Ale žije se mu v něm, zdá se, dobře. To já nevím, noží potřásl hlavou. Jen mě na mou duši, pane, vrtá hlavou, kam se ty lidi ztrácej. Neže by jich bylo škoda, to bych na mou duši říct nemohl, ale někam se přece ztrácet musej. Tuhle jsem dělal na zahradě u mistra Meduny, znáte ho. Znám. Povídal něco, z čeho jsem vyrozuměl, že vede řeč o Marťanech nebo o takových nějakých potvorách. Věříte na ně? Věřím. Fakt. Jo. Ale nevěřím, že by přistávali tady. Zdá se mi, že zde pro ně není moc vhodné místo. Meduna myslí opak. To je jedno. Herec, srandista. Znáte ho z televize, jo. A vidíte kutílek. Zahrádku jak klícku. Pátek myslí furt na ty sevejí pohádky a má parcelu jako skrejš pro raubíře. Chodíte se motámo, vedl svou řeč Exner, a ničeho si nevšímáte. Kdybych byl vámi, mám oči na šťopkách. Když je máte na šťopkách, tak nemůžete makat. Chtěl bych vás vidět při tomhle vašem potulování sypat v zimě silnici. Ale houška jste viděl. Náhodou. Jestli si dobře vzpomínám, tak ho viděl první žáček. Jenže takových lidí vidíte. A jen jeden se ztratí. Zounovou jste taky viděl. To jo, přiznal nožíř spokojeně. Šel jsem se juknout, jak má vztek, zasmál se. Jen se jí házel drdol. A smradu tam bylo, pochvaloval si radostně. Vidět ji rozčílenou, to byla slast a co strouhal. Ten, byl z toho úplně vedle. Udělat to mě, oheň z dýmky na chvíli ozářil jeho obličej a bylo vidět, jak mu svítí očička při představě, co by řekl a udělal, kdyby byl na strouhalové místě, bych jí něco řekl, ta by mě hnala. Rozloučili se poblíž starého nepřístupného lomu, ve kterém se pár let skrýval Štěpkovický archív. Exner se pomalu vracel s jistotou, že víc se už dovědět nemůže. A byla to vlastně jeho jistota jediná. Všichni obyvatelé hrádku zřejmě spali. Zářivky svítily zbytečně. Pro pár netopírů, myší, koček a nočních můr. Restaurace na stavidle byla zavřená a okna Frýbovi byly temná. Otevřel si penzion a podle tabule nad malou recepcí zjistil, že je pořád jediným obyvatelem. Šel do pokoje obtížen zážitky dne, z nichž ku podivu nejneodbytnější byla představa zatku topiče labíka, jak se mrskal na hromadě roští na trakaři. Zapálil si cigaretu a vypil plechovku džusu téměř naráz. Bylo zbytečné čekat a dál se potulovat sem a tam. Zvedl se, oblékl sako a opustil penzion. Zazvonil u vrátek Frýbovi vily. Rozježený restauratér vyhlédl z okna v prvním patře. Ve světle výbojky byl zelený a vypadal neobyčejně vyjeveně. Patrně si nasadil na křivo brýle. Já na vás nevidím, řekl. Sakra Exner ustoupil ze stínu keře šeříku. Jo, pravil Frýba. Už vidím. Mohl byste jít dolů? Nerad. Nemůžu otevřít dveře. V penzionu? To bude radost, za chvíli byl dole přes pyžamo plášť, na nohou pantofle. Blbec Labík zase zapomněl zevnitř klíč, pojďte nejdřív do restaurace, řekl Exner polohlasně. Co? Proč? Jen pojďte, opakoval mírně. Dejme tomu, že mám chuť se trochu napít. Vrýba pochopil, že ochlast patrně vůbec nejde. Přešli ulici a zapadli do výčepu. Nemusíte svítit, řekl Exner. Nevím, možná, že mě někdo hlídá. Ale Frýba se už probral. Snad jste se nepohádal s nožířem. Kde pak? Malý světlo v kuchyni bude stačit, máte tam telefon. Jo tak. Sakra. Zatáhl záclony a rozsvítil. Dobrý. Znamenitý, řekl Exner a vytáčel číslo. Beránek? Dobrý večer, je noc, prohlásil podporučík Beránek neobyčejně mrzutě. Přesto tě poznávám. Nemusíš mi volat, že zítra přijedeš. Malinká změna programu. Zítra přijedeš ty. A vida, podivil se Beránek. Už jsem se trochu probudil. Máš po ruce tušku. To bych měl. Papír taky. Poznamenej si, co budeš potřebovat. Probudíš včka. Ať vezme nejmín patnáct mládenců s nářadím. Hned v noci. Jistě. Nejpozději vše ráno musíte být na místě. A teď dávej pozor. Vezmeme to hopem? Právě že ne. Kliďánko, jako když jsou náhodní turisti nebo kopáči ze stavebního podniku. Ale zaradoval se Beránek, pan kapitán si není jistý. Jo, souhlasil Exner stručně. Tak jejich úkolem bude překopat kompost v zahradě a Exner jí jmenoval majitele. Frýba u okna hvízdl. No pane jo. Víš, kde to je? Vím, prohlásil hrdě Beránek. Marně jsem v okolí neskoumal různá piva. Ale proč kompost, pro Krista pána? protože jeden zkušený člověk soudí, že zdejší skalnatou půdou se člověk stěží pro kope. Je to namáhavé a neobyčejně obtížné i na hřbitově. Tak je snad nejrozumnější začít kompostem, aby měli mládenci lehčí práci. To je zajímavý, souhlasil Beránek. Určitě. Část mládenců půjde pěšky zadem ze Štěpkovic. Zadem. Podle vody. Umíš si to představit? Jako na dlani. Kompost je vzadu u plotu. Je. Dobrý. Druhá část přijde přes řeku od Petrovic. Nechci tady žádnou paniku. Já vím. Kapitán si není jistý. Je ten kompost od někud vidět? Moc ne. Jsou před ním nějaký keře. Snad angrešt a lísky. Čím míně bude vidět, tím líp. Ty keře? Exner vzdychl. Jo, ukážeš vočkovi a mládencům cestu a místo. Majitel tam možná bude, počkáte, až odejde. A bude průšvih. Když se nic nenajde, tak se zase kompost pěkně srovná jako by nic. Rozumím. Až místo ukážeš, dostavíš se na stavidlo je u mě pan Frýba, budu si s ním do rána povídat, potom mě vystřídáš. Kdyby něco mládenci našli, najdou mě u archeologů. Budu tam celý dopoledne rozprávět s panem doktorem Ritrem. Ať přijde voček sám. Ale ne, aby se ke mně hlásil. Přijde jako čumil, okoukne vykopávky a ztratí se. Jak ho uvidím, pochopím, že se něco našlo když se tam objevíš ty, tak je to lichý a můžeme všechno zbalit. Dobrá. Jsou to zajímavé noviny, mínil Beránek. Abych se do toho pustil. Nezapomeň na sanitku a doktora. Aby byli někde na blízku. Jasný. Zcela, pravil Beránek a položil sluchátko. Restauratér Frýba seděl na židli u sporáku úplně sklesle. Vrtěl hlavou. Ježíš, vzdychl. Je to možný. Exner pokrčil rameny. Raději, řekl, si dáme něco na vzpružení. Měl bych hlad? Ano, Frýba vstal a nějak neobyčejně těžko se v té své kuchyni orientoval. Je to na beton. Zatím, prohlásil Exner, to ví jen Bůh a svatý Václav, pane Frýba. Beránek šel s jednou partou, vlček s druhou a společně si připadali, jako by si hráli na četníky a zloděje. Podporučík Beránek, který se ubíral od Petrovic, byl na místě podle svého správného předpokladu dřív. Krátce po rozednění opustil majitel svoje obydlí a zamkl vrátka. Mládenci si připadali jako na vojenském cvičení, leželi v jehličí a v listí a nudili se. Poručík Vlček se dostavil za půl hodiny. Ubíral se v podstatě cestou, kterou před časem zvolil Adam Rosický. Připadáme si, hekl Vlček, jako sedm trpaslíků. Tak tady, jo, jo. Rozebrat, velel. Kudy se tam dostanem? Přes plot. Moc se neukazujte. Kompost se táhl podél celé délky plotu to bude blbý, není to kam dávat. Když nic nenajdem. Zase srovnat. Radostná práce. Vlček se postavil k plotu a sepnul ruce do třmenu, aby první z mládenců mohl s nás překonat překážku. Mrkni se po nějaký židli nebo lavici. Dobrý. Další. Byl na ně znamenitý pohled, skákali jak kobylky, a beránek se od toho divadla s úsměvem vytratil. Já nevím, hekal Frýba zcela zničený únavou, proč mě do toho zatahujete. Taková náhoda a prevence, řekl Exner zývaje. Tady v hospodě opět zívl, se strašně moc povídá. Předáte to s ránem manželce a půjdete na kutě. Beránek se dostavil, když vesnice ožila čilým ruchem zemědělského dne. Nejdřív poprosil pana Frýbu, aby mu připravil něco menšího k snědku, a nabaštil se. Potom Frýbu doprovodil do postele a usedl na lavičku před jeho vilkou. Mdle sledoval běžný ruch. Inženýr Dušek otevřel svou autodílnu, přijel a úťák k obchodu, myhl se nožíř s lopatou přes rameno. Přišla servírka s kuchařem, aby uvedli restauraci na stavidle do provozu. Kapitán Michal Exner vypadal přesně jako Flamendr, který se jde po celonočním tahu nalokat čerstvého vzduchu. Táhl se mý k archeologickým vykopávkám, den byl pošmourný, tlak vzduchu nízký, babí léto ještě nezačalo, ale ve vzduchu byl už cítit podzim. Na místě zaniklého města už dávno začali pracovat. Doktor Ritter byl na place a přátelsky Exnerovi zamával. Nevypadáte nejlíp, poznamenal. Taky mi nejlíp není, Souhlasil Exner. Možná, že jsem se přišel rozloučit. Možná? Přesně tak. Nebyl tady nikdo cizí. Ne, proč? Jen tak. Chcete se podívat na krásný čber? Rád. Krásný čber se skládal z několika zcela eschnilých prkínek a pásků naprosto zrezivělého železa. Je to hezký, pochválil Exner. Sednul bych si na schody. Beze všeho. Omluvíte mě? Právě začínáme vybírat studnu. Nechali jsme si ji nakonec. Stěhujete se? Za týden. Nějaký čas proseděl Exner na schůdkách, šel se podívat na studnu, vlezl do hlubokých sond a pomalu se probíral zraní strnulosti. Teprve předpolednem se objevil na pracovišti archeologů naprosto cizí muž poručí kvlček a se zájmem se loudal podél výkopů. Svačil namazaný chléb zabalený v kusu papíru. Věnoval pozornost dírám vznikajícím na místě zaniklého města a zdálo se, že ho to nesmírně zajímá. Dojedl svačinu a papír lajdácky pohodil do lesa. Potom se odloudal směrem na habernu. Vychovaný Exner vstal z pařezu a jako slušný člověk šel pro ten pohozený papír, aby ho zanesl do jámy na odpadky. Trochu si ho prohlédl a zahodil. Nevěděl docela přesně, jestli z únavy nebo z čeho mu vyvstal na čele pot a cítil, že mu mírný větří kvane po hlavě a ježí poněkud vlasy. Na papíru byl vzkaz docela stručný, našli jsme. Něco nehraje. Místo šesti sedm. Poslal jsem ti pro sanitku. Vrach šel volným krokem k domovu a Exner přidal do kroku, aby ho dohonil. Myslím, řekl mu Exner, že máme stejnou cestu. Vrach se mírně usmál a přikývl. Lehkomyslný kapitán cítil, jak se mu potí ruce. Strčil je do kapes. Otřel si je a pak je zase vyndal, aby zůstali volné. Dlouho šli mlčky, než se odhodlal promluvit. Víte, já jsem je našel, všechny. Vrachtázavě vzhlédl. Koho? No je, přece. Všechny, co se ztratili, jsem našel. Opravdu? Ano, řekl Exner a dodal, proč mezi nimi není také burda. Měl by tam být, vidíte, řekl vrah. Jenže, dodal s podivnou, laskavou sdílností, já jsem nikdy nenašel žádnou příležitost. Na příležitosti přece nezáleželo. Velmi. Velmi. Musel jsem dávat pozor. Musím si dávat velmi pozor, abych nebyl odhalen. Protože bych nemohl pokračovat. Tak vy jste je našel, zamyslel se. A nechal jste je tam. Ano. To je dobře, pravil vrach mírně. Není jim špatně, vidíte. Mám je pohromadě a nemohou škodit. Opravdu škodili. Moc, řekl vrah s hlubokým přesvědčením. Napadlo mě, že je možná najdete. Exner měl mokrá záda. Z haberny bylo slyšet hluk motoru auta, mohla to být sanitka. Toužil, aby byla a věděl, že by jim měla přijet naproti. Zatím byl ale sám, docela zoufale sám, jako by všechno živé kromě pitomého hmyzu, odtáhlo kamsi do bezpečných vzdáleností. Málo kdy si připadal kapitán Michal Exner tak osaměle. Vrah byl mírně schrbený, působil skromně a dokonce pokorně. Do očí mu vidět nebylo. Burda, řekl vrah, na mě křičel přes plot. Jsem rád, že jste s ním mluvil, ale bojím se, že to asi nepomůže. Těžko. Možná, Ožil poněkud vrah, kdybyste mi trochu pomohl. Udělal jste dost. Dost spravedlnosti, řekl Exner. Měl byste část konání dobra nechat jiným. Bojím se. Čeho? Že se vám to nelíbí. Chci vás poslat do sanatoria, abyste si odpočinul. Pracujete příliš mnoho, ale já nejsem blázen, pane. Opravdu ne. Velmi byste se mýlil, kdybyste si tohle myslel. Nepotkal jsem rozumnějšího člověka, než jste vy, prohlásil Michal Exner a tón jeho hlasu byl o poznání vyšší, jak se mu stahovalo hrdlo. Opravdu ne. Hovořil jsem o sanatoriu a ne o blázinci. Snad se na vás mohu spolehnout, řekl tiše vrah. Leda co mi říká, že mohu. Chvíli šli tiše, nikde nebyla ani noha, žádná sanitka v dohledu. Jakoby ti nahoře šli na svačinu a pili pivo u truhláříka. Klanec, poznamenal Exner, nebyl snad zlý člověk. Trochu blázen, rozdupal, řekl vrah tvrdě, králíčky. Já jsem viděl, jak je udupal k smrti na louce. Tancoval po nich v trávě, bylo zřetelně vidět, jak při té vzpomínce zbledl. Tancoval po nich v trávě, Exner neodpověděl, protože od Haberny konečně vyjela sanitka. Zdálo se mu, že se po cestě přímo plouží. Požádal jste ho o pomoc při utahování provazu na fůrce trávy. A když se na té hromadě plácal, tak jste ho omráčil: Mám takový obušek, řekl vrah nesměle. A odvezl jste ho v té trávě. A paní Zounovou v sudu, že jste ji odvezl v sudu od té močůvky, dal jste ji tam. Když se vrátila z modlení. Byla nebezpečná zlobou. Ale houšek to bylo v zimě. Měl jsem na kraji lesa hromádku smrkového roští. Vidíte, usmál se vrah, jak je teď paní houšková šťastná. A pan Ticháček. Vím, že jste s ním mluvil. Paní Ticháčková také dupala po králících. Ne, odpověděl stručně. Panu Ticháčkovi je už dobře. Mohli být jen zdánlivě mrtví, když jste měl jen obušek. Propichoval jsem jim srdce, aby se netrápili, řekl vrah. Oni o tom nevěděli. Sanitka zastavila a z ní vyskočili dva mládenci. Michal Exner si olízl ty. Nastupte si, pane Strouhal, do toho sanatoria. Teď hned. Přijedu za vámi. Mimochodem. Jako první jste dohromady za vaším domkem, uložil svou ženu. Udiveně vzhlédl, ano. Zbláznila se. Na konci války se zbláznila, jak jste to poznal. Chtěla utíkat? Měla, dva mládenci ho uchopili pod paždí a přisunuli k dvířkám vozu. Ano, řekl strouhal. Děkuju vám, ale najednou se obrátil na Exnera. Poslyšte, myslel jsem, že pojedete se mnou. Já mám podezření, že jde o blázinec. Já jsem naprosto zdrav, rozumíte, ovšem, řekl jeden mládenec a zručně vsunul strouhala dovnitř. Zabouchla dvířka a sanitka se rozjela. Exner se musel posadit rovnou vedle cesty do zaprášené trávy. Pes Alexandr, jehož dělila od Strouhalovi a Burdovy chaty zarostlá zahrada a dva ploty, stál ve střehu a kňučel poštěkával zvláštním vysokým hlasem. Ježil se na hřbetě a bylo zřejmé, že na tuto dogu, schopnou rozsápat jedna dvě kohokoliv, dolehla hrůza. Asi ze zvláštního pachu, který k němu doléhal, vázaného na neklidné jednání mnoha lidí. Mládenci, kteří pracovali na kompostu, si udělali přestávku a otevřeli násilím branku vedoucí na cestu. Vyklidili se ze zahrady a odpočívali před plotem řidič služebního vozu bohužel vok zakouval až sem, do zaschlé a udupané trávy. Někde sehnal špalek, přikulil si ho k boku šestce trojky a opřen o stěnu vozu vyhříval se na sluníčku. Autobus, v němž jezdili vočkovi mládenci, zaparkoval u truhlaříka. Sanitku poslal beránek na zdařbůh naproti Exnerovi. Truhlařík se dostavil v plné zbroji, to je s flintou přes rameno snad si myslel, že bude zapotřebí posil. Na okraji cesty se potkal s Vojtěchem Pátkem. Spisovatel usilovně kouřil, šíře do daleka voné pachy tabáku. Je to jistý, zahučel truhlařík a nemínil to ani jako otázku. Pátek mlčky přikývl. Už ho mají. Vojtěch Pátek pokrčil rameny. Doufám, řekl, že ho nepřivedou sem. Proč pak? Divil se truhlařík. To se přece tak dělá, ne. Já nevím. Vyť byl úplně svatý, truhlařík si odplivl. Kdybych věděl, co je tady zahrabaný, zbourám barák a stěhuju se jinam. Měl jsem svou teorii jako každý, řekl pátek stísněně, ale nemohlo mě napadnout, že by zrovna on byl jejím vykonavatelem. Jakým vykonavatelem, člověče? božím soudcem. Nahoře u chaty doktora Rosického se objevil ve svých téměř bílých šatech Michal Exner. Kráčel lehce a svěže, jako by se utrhl z milé společnosti. Dobré odpoledne, pánové, zahlaholil, milá podívaná, že. Obrátil se na beránka, vůz. Z prosektury? Ano. Objednán. Sežeňte fotografie postižených, Ať udělají identifikaci. Tím pomůžeme mnoha lidem. Zůstaneš? Asi dva dny. Musím se vyspat? Co je s ním? Snad, vzdychl Michal Exner, si myslí, že jede do sanatoria. Pane Truhla řík. Prosím. Ukázal na pušku. Na jeleny? Za měsíc. Co má být? Měl byste je? Ukázal na mládence v trávě pozvat. Konec konců vám zachránili kšeft. A nebo taky život. Zastavil se na poště a poslal stručný telegram Kateřině Hodičkové. Při obědě v restauraci na stavidle ho vyrušil podporučík Havelka. Byl podivně pobledlý. Přišel jsem, řekl, nabídnout pomoc, jistě budete. Byl jste nahoře? Ne. Dosud ne. Běžte se tam podívat, poradil mu Exner, zeptejte se vlčka nebo. Beránka. Neuvěřitelné. Že zrovna. Strouhal. Myslím, řekl Michal Exner, že vám věnoval dvě nebo tři matky pro vaše včelstva. Havelka zamrkal. Říkal vám něco. Napadlo mě to. Je to pravda, přikývl podporučík. Šlo o dvě matky. Tak se běžte mrknout nahoru, soudruhu podporučíku, poradil mu Exner. A teď jdu spát, pravil Evženu Frýbovi při placení. Kdyby mě někdo hledal, odcestoval jsem neznámo kam. Vezmu si dvě krabice džusu. Ne. Tři vzdychl a přímo cítil hloubku kruhů pod očima. Zívl. Hledal vás tady žáček. Před chvílí odešel. Co mi chtěl? Nevím přesně. Ale něco si povídal s labíkem, že by vám chtěl poděkovat. Jdu spát, pane Frýba. Kdybyste ho viděl, že není zač. Vypuklo babí léto. Ačkoliv voda v jezeře byla už chladná, chladnější než onoho srpnového rána, dívka nezmar se nechávala v léci motorovým člunem a kroužila křivky na svých vodních lyžích stráně kolem jezera byly stejné, jen vzduch byl čistší a barvy jisknější. Přejel most a stoupal k hrádku. V zátočině nestál pokorný poutník čekající na svezení. Michal Exner se nemusel ptát na cestu k chatě profesora Hodičky. Na stavidle měli ještě zavřeno. Zamířil k jílovci. Kateřina mu přišla otevřít zahalená do županu a docela rozespalá. Klepala se zimou. Čekám už druhou noc, řekla. Poslal jsem telegram. Nemohla jsem doma vydržet. Prohlásil, že nesnídal a dali se do vaření. Probrala se až po jídle. Začni, řekla, detektive. S čím, podivil se lehkomyslně. Nepřijel jsem začínat, přijel jsem na víkend. A jasně jsem to v telegramu napsal. Potřebuješ se vymluvit, řekla klidně. A nabídla mu z otcových cigaret. Začni, kapitáne. Říkají, že je blázen, řekl Exner. Patrně mají psychiatři pravdu, vzdychl. Kdy tě napadlo, že je to on? Na poslední chvíli. Na docela poslední chvíli. Mohl na to přijít kdokoliv jiný, kdyby byli lidé bez zábran. Předně, bylo zřejmé, že se lidé ztrácejí příliš mnoho. Za druhé mnozí pochopili, že ačkoliv všichni, kteří se ztratili, neměli zdánlivě nic společného, přesto je něco spojovalo. Nevím, jak bych to přesně definoval. Snad něčím záporným byli nenormální. Vymykali se z obecného průměru dobra a zla. Klanec, cholerik a zřejmě i surovec, ať už náturou, nebo díky způsobu a výsledku svého života. Ticháčková, hysterická, tvrdá žena, patrně i exhibicionistka. Houšek nenormální, slaboch, alkoholik, chorobně líný a lítostivý, jak se zdá, nadměrně infantilní. Homolka na jedné straně obratný úředník, na druhé zakomplexovaný muž, dokazující svou mužnost sám sobě na každém kroku, nebo to nevím, citový flink. Opravdu nevím. Ale v každém případě osobnost plná rozporů. Zounová chorobně bigotní, chorobně panovačná. Rosický inteligentní, ale zároveň neschopný přizpůsobit se normálnímu životu ve společnosti. Konec konců vlastnosti, zafilozofoval Exner, z nichž každá je vlastně v každém. Jde jen o míru. Na tohle byl strouhal naprosto přesně citlivý sám podobný poznal a odhadl neobyčejně bezpečně své lidi. Za třetí většinou lidé mizeli v určité oblasti, jejímž středem byla pastvina. U některých se to nedalo určit, ale mohli tam zmizet. Klanec, Ticháčková, Houšek tam byli viděni naposled. Homolka zmizel na cestě od řeky do své chaty. Rosický poslechl jakéhosi zavolání právě na té pastvině. Jediná Zounová byla výjimkou, na pastvinu nikdy nepřišla, ale tím vlastně pachatele usvědčila. Musel jsem uvažovat o někom z Haberny. Kdo by měl jakoukoliv nenápadnou možnost dopravy zmizelých na nějaké místo, kde zmizí definitivně. Zde jsem musel vyloučit Vojtěcha Pátka, který nechodí jinak než s Alexandrem a s rukama v kapsách. A bylo víc než pravděpodobné, že pachatelem bude člověk, který zde žije stále. Nebo aspoň velmi často dojíždí. Hodil by se mi spíš jistý burda. Neznám. O nic si nepřišla. Jenže ten burda, kdyby už někoho chtěl odstranit, tak ten někdo by musel mít v kapse aspoň stovku nebo raději dvě. Vedl jsem dost dlouho řeč s jistým cestářem nožířem. A utvrdil se v přesvědčení, že v téhle oblasti je sice možné a patrně dost snadné někoho nenápadně odstranit ale neobyčejně obtížné zbavit se pozůstatků člověka, protože kopat hroby je práce pro kameníky a řeka, jak známo, je skrýž nejistá a zrádná. Málo navštěvovaná místa jako například Starý Lom, kde byl ukryt štěpkovický archív, jsou zase příliš nedostupná. Napadlo mě, že znamenitý úkryt by mohl být kompost. Krásný, dobře udržovaný kompost, neboť nikoho nenapadne kontrolovat, jestli taková skládka tlejícího materiálu je stálá, neměná, nebo se jí skutečně užívá k zlepšování půdy na záhonech. Nejlepší kompost v celém hrádku a okolí má nesporně slávek meduna. Ten herec podivila se Kateřina. Ano. Byl také autorem nejdivočejší teorie. O ufonech, kteří si na pastvině vybírají vzorky lidstva pro své badatelské účely. Vytvořili ji na základě jistého dost neuvěřitelného pozorování, řekl Exner a vylíčil Kateřině případ se stopami, které nepokračovaly. Meduna také mohl píchnout svému kolegovi, aby získal krásnou paní Homolkovou. Ale to už jsem u problému motivu. Proč? Proč by například nějaký herec Meduna odstraňoval nějakého chuligána Rosického? Nejvíc, přiznám se ti, jsem uvažoval o Zounové. Strouhal byl na místě, když zmizela. Měl dopravní prostředek a možnost nenápadně ji odstranit. Žil na hrádku neustále. Měl ze své chaty mimořádně dobrý přehled po celé pastvině, měl u zadního plotu pěkný velký kompost, byl nenápadný. Měl poměrně velký vozík, se kterým se neustále potuloval v okolí. Ale dřív než proč by to dělal, jsem uvažoval o tom, jak. Poměrně drobný, nevelký člověk, i když fyzicky zdatný a schopný. Před několika dny jsem viděl, jak pan Labík znáš. Ne. Škoda pomáhal někomu přivazovat natraka z roští. Vahou těla nalehl na složené větve a zachytil provaz do smyčky. Naprosto bezbraná pozice. Kdyby mě kdokoliv požádal, abych mu stejným způsobem pomohl, udělal bych to okamžitě a bez váhání. A už vůbec by mě nenapadlo, že bych mohl dostat obuškem přes hlavu. Chápeš, proč zmizely stopy, které viděl meduna? Nevymyslel si nesmysl, jak by se při prvním poslechu té historky zdálo. Vůbec ne. Klanec byl požádán nepatrným človíčkem, kterého by mohl zadupnout v trávě jako králíka o službu. O nepatrnou službu. Od člověka, jehož dobrota byla proslulá a který ho nemohl nikdy ničím rozčilit. Mohl mu být leda pro smích. Nalehl na hromadu trávy na vozejku, proto se rozkročil, zachytil smyčku, byl v naprosto bezbrané pozici a dostal obuškem od nepatrného člověka, který ho tajně, zuřivě už několik let nenáviděl, pro takovou zdánlivou maličkost, jako je zabití králíka udupáním. Když jsem si srovnal v hlavě, že by to mohl být strouhal, že nikdo jiný patrně nemůže přicházet v úvahu, nechal jsem prohledat jeho kompost. Naslepo. Tajně. Budiš mi to odpuštěno. Mozek je příliš složitý a děje se v něm mnoho věcí. A jen nepatrná část z jeho produktivity se projeví činem. Ovšem, že jsou šílenci. Psychiatři zcela najisto označí strouhala za šílence je vrahem z laskavé lásky. Vždycky se mu to nepovedlo, protože nedokázal odhadnout důsledky. Zkratové jednání Nápad a touha počinu Zajisté strouhal je šílenec, milá Kateřino, ale přiznám se ti, jednal jsem s oní místým burdou. Strouhal se přiznal, že nenašel vhodnou příležitost, aby toho člověka odstranil. Burda měl štěstí a strouhal zůstane v sanatoriu. Zatím si prý opravdu myslí, že v sanatoriu. Bude pracovat na zahradě a sledovat okolí a své ošetřovatele a jiné pacienty. Nechtěl bych být v jejich kůži, protože si myslím, že jeho choroba bude stále vyhraněnější a bude mít ostřejší rysy. Mnoho let trvalo. Než snad z hrůzy první vraždy, to se nikdy nedovíme, došel k přesvědčení o nutnosti vykonávat milosrdné apoštolské dílo. Začal si v něm libovat. Úspěchy a uspokojení. Posun v mozku člověka, který ku podivu dovedou psychiatři vysvětlit. Z apoštolství se stalo vraždění. Ale jak ti známo, studentko, nic nového pod sluncem, pravil Michal Exner moudře. Zamáčkl v popelníku nedopalek cigarety. Víš co? Nevím, kapitáne. Ustroj se, půjdeme se projít. A kam? Rád bych navštívil jistého Vojtěcha Pátka. Začínáš se zajímat o Hastrmany a Hejkaly. Taky souhlasil. Ale hlavně poznal jsem zlou dogu. Chtěl bych ji pohladit. Vím, že je to nesmysl, ale někdy je taková doga jako Alexandr nebo takový zlý vlčák jako Antioch mého nepřítele doktora Soudka nejpříjemnější a nejkrásnější duší, která sice mnohému nerozumí, řeč se s ní vést nedá, ale je celkem na beton, co se od ní dá očekávat. Václav Erben Pastvina zmizelých Pokud se vám kniha líbila dejte like a odběr. Do komentářů můžete napsat, jak se vám to líbilo a případně námět na novou knihu.